Tak jenom dneska náplň toho dnešního. My jsme chtěli takové nějaký vodítko pro vás, kdybyste si chtěli, abyste chtěli dělat sami. Já jsem udělal takovou krátkou příručku, takovou, to jste tam měli v tom linku. Je to souhrn něčeho, shodou okolností my jsme jako koukali, i ministerstvo financí dalo nějaký pokyn pro nový zastupitelé ohledně rizik, a já jsem se s těma potkal v 90%, takže to není nic jakoby světoborný, ale my se tady to proříkáme společně od začátku do konce. A druhá věc je, pak kdyby to mělo pokračovat dál, co můžeme nabídnout jako nějak společně. Buď to dneska budete mít nějaký výstupy, my vám je vysvětlíme, už si můžete začít sami pracovat na tom u vás na radnici. Druhá fáze je, že můžeme udělat nějaký společný postup formalizovaný, řekneme, tohle pro nás je rizikový, třeba nás zajímají dotace, nebo zakázky, nebo majetkový účasti. A můžeme za to separátní ještě školení, třeba já fakt jenom tu konkrétní do oblast, ten audit se tady udělat společně, kdo budete z vás mít toto zájem, udělat se tady společně a ty rizika si poříkat, každý, jak to máte u vás. Taky to můžeme ještě zorganizovat, nějaký odpoledne udělat jako se v klidu a řekneme, teďka pro nás jsou zajímavý majetkový účasti třeba. Tak fakt i do velkého detailu, jako udělat se tady společně a udělat to spolu, taky můžu nabídnout. Jo. Výstupy z toho pak dáme na nějaký sdílený disk. A já a Jarda budeme nějakou fázi, budeme k dispozici, samozřejmě budeme, ale ne na full time, jako by to bych asi úplně nezvládnul, Jarda taky ne, ale budeme nějakou formou vám napomocný, takže dostanete mailovku, případně na ní se napíšete v nějaký fázi, jako by můžeme to. Kdybyste potřebovali úplně fakt detailní pomoc nějaký konkrétní kauze, tak Jarda s tím může pomoct, já nějak bych s tím taky, ale to už pak nějaký individuální domluvě, potom nějak jako to nastavit, protože úplně nemáme čas jenom na tohle, to říkám na rovinu, tak jako bych se nějak domluvit dál, a to případně, když tak se ozvěte a domluvíme se osobně, když tak. Jo. Tak, ještě dneska se tam ještě tady v zájemní tváři už vidím, kdo z vás už jakoby na radnici byl, radní a nějakou formou ty věci už jako řešil. Tamhle určitě jste už fungovali, že jo? A ještě někdo další, nebo jste úplně nový? Abych jenom viděl poměr toho, kdo vlastně do toho jde po hlavě jako novej, úplně jak kdo už v tom jakoby byl a ví, a bude třeba větší expert než já na tyhle věci, aby já se jako úplně nějak to vyvážil. Tak kde nepolíbený, když to dáme takhle. A všichni zastupitelé nebo někdo má, nebo v radě někdo? Takže plně nepolíbený, dobře. Takže dneska to vezmeme trošku obecnější, ale budeme to snažit se taky konkretizovat, protože nemůžu kalibrovat úplně všechno. Jo? Za to se omlouvám tím, který už jsou v velkém detailu. Tak druhý dotaz, dobrý rada. Tak, rada a zastupitel. Rada, radní. Takže to je tato půlka, koukáme tady, dobře, že to máme aspoň dosazení, že se trafili. Takže radní. Náhoda. Zastupitele ostatního. A takhle ještě, jinak. Radní a zastupitele, ale koleční strany, tak. To znamená, kdo budete jakoby mít pod sebou jako řízení toho města, kdo máte v kompetenci rozhodovat, vy nebo vaši kolegové. Tak to jsme taky půlka, skoro půlka, dobře. Jenom zastupitel opoziční, ty ostatní chápu dobře, tam to bude těžší, bude to tough hodně. Takže tam spíš jako dneska uvidíte, co se dá dělat a případně taky 106kovat nebo nějaký věci, řekněme nějaký zdroj informací, jak to tahat dál a jak hejtovat. Bohužel to bude o tom, že máte 4 roky času jakoby nějak formou se to víc naučit. Ale něco se taky dá udělat samozřejmě. Jo. Takže i to zase zohledníme, ale teda vypadá to, že to je silnější tady fakty, které fakt na to budou mít jakoby větší mandát, což je lepší, samozřejmě to je jednodušší pro vás. Ale je potom možný, že i do poziční zastupitele se dostanou do dozorčích rád městských organizací. Máme tam dneska jedno z těch tematy městské firmy, takže určitě taky na to můžeme. A to bych možná zvážil, pak udělat taky speciální fakt jakoby dvouhodinový seminář, že byste měli o to zájem. To si myslím, že jako je docela úplně trošku jiný vesmír. Kosmír možná jako úplně to je malinko jiný, je to agresivnější a těžší. A, takže to bych jakoby, se, já si poznám, že to byste chtěli, vám dáme k tomu hodně víkend nebo někdy v týdnu a udělal jsem to separátně. Já bych pak se nějaký lidi třeba i pozvat, který v tom mají zkušenost, i když teda já jsem dozorčí rád byl, takže tady ani nepotřebuju v tom případě. Jo, dopravní podniky čas, takže jako větší masakr nebyl v životě, už ani nezažijete, vzáš, tak nikdo jakoby. Dobře. Tak teďka ještě k tomu, takže víme, co teda to. Chcete teda jenom dneska úvod, nebo chcete pak nějaký ty separátní školení na tyhle jednotlivé oblasti, co vy na to? Řekněte si. Budeme pokračovat dál. Vlastně. Takže dneska na konci toho meetingu závěr bude, že se řekneme, jaký témata by se pak dali separátně dál jako do větší hloubky. To je první, co jsme se tak řekli a dál. A kdyby se fakt potřebovali člověka, který vám tam na místě pomůže, primárně asi ADA, spíš po telefonu na místě, tak pak nám dejte vědět, jakoby, ale takovou dohodu dáte nebo něco, pokud bude možný, ale jo, říkám, jako zase jako mám nějaké možnosti rámcový časový a to, aby jsme to nepřepálili. Takže dneska jsem myslel, já jsem tady už jednu prezentaci měl Pirátů, bylo to teda ještě v starém pice, někteří z vás ani byli. Pak, no jasně, takže dvě dokonce a my to krátce proběhneme. Ještě jednou zopakujeme, co je kontrolní systém veřejné správy, jenom jaký jsou typy kontrolních aktivit, to udělá Jarda, jenom abyste věděli, co se všechno dá jako zdrojovat a jakou formu se to zdrojuje, to je důležitý. Tady padne veřejnou správní kontroly audit, řekneme, jako je v tom malinko rozdíl, ale hlavně jak s tou správou fungovat a pracovat a co vám s tím může přinést. To nechám na Jardovi, pak se pojďme do té příležitosti, kterou máte, tam jsou ty oblasti, které bychom chtěli auditovat, nějaký větší detail, když budete chtít. A půjdeme jednou po druhé oblasti, které jsou. A třetí strana tam úplně není, která je opravdu taky komplikovanější, ale pro mě by to bylo nejvíc, kdybyste se to pustili se vy. A to je vlastně takový systémový audit kontrolního systému celého toho úřadu.
jak by to mělo správně fungovat, to schvalování videu, když to zjednoduším. Jo. To je vedle těch kauz, které jsou, vedle dotací, zakázek, různých jakoby zlodějen a šméček, ale jak správně nastal ten kontrolní systém, aby se z toho řídil jako za první podle zákona, který jako se toho týká veřejné správě, a druhé, aby to bylo trochu efektivní pro vás. Abyste věděli, jak ten úřad má fungovat, protože hodně ty úřadní, kteří jsou hlavně menší města, že tam přijdete a on to nějak funguje 27 let. Nějak. Jo. A náš cíl by měl být až po té politické vaší zkušenosti, budete třeba budete vejš, anebo pak budete někam do korporátu zpátky, už vás to nebude bavit, tak aby to tam bylo nastavené dobře, aby to fungovalo třeba pak i bez vás, jakoby jak má. Takže to taky kompetenci mám, uvidíme, jak to dneska stihneme, takže se probíme kontrolní systém toho úřadu, by měl fungovat podle mě optimálně. A vy určitě máte velké zkušenosti sami, jako nebo už vidíte, jak to už teďka nastupuje, jak to funguje, nefunguje, co tam jsou jakoby citlivé věci. Jo? To je specifická oblast, která ani v té příjemce nebyla, protože fakt je náročnější, ale to se tady spolu odříkáme. Teďka teda předám slovo Jardovi a Jarda vám popíše obecně teda o té veřejné zprávy nějaký obecný úvod, ať ho máte taky za sebou, je to potřeba, jestli bez toho základního to pak nejde dál. Pak budu pokračovat. Tak já se asi budu klikat sám. Já se to tady ještě tady představím, já jsem Jarda Vlk, s Lukášem spolupracuji asi, myslím, poslední rok a půl, předtím jsem dělal na státní správě, na nějakých manažerských pozicích finančního ředitele jsem dělal na ministerstvu vnitra v jedné příspěvkové organizaci a potom jsem 5 let pracoval ve zpravodajských službách BIS, kde jsem měl na starosti podniky se státním podílem a různé veřejné organizace a koukali jsme se na jejich hospodaření a vůbec jak to tam funguje. Takže já nejsem jako čistokrevný auditor, ale s Lukášem, jak říkám, spolupracujeme asi rok a půl a udělali jsme pár auditů, jsme udělali jsme taky spoustu analýz a podobně. Já bych vám teda chtěl taky ještě pogratulovat těm vašim mandátům, to je určitě velký úspěch. A pomalu se teda vrhneme na tu prezentaci. Já vám řeknu nějaký takový suší prostě základ, legislativní rámec toho, abyste věděli, co to ten audit je. Zeptám se, jestli máte někdo zkušenosti s auditem obecně, interním, externím, jakýmkoliv. Jako nějakou vlastní zkušenost, že jste auditory, nebo jo, tak pro vás to nebude nic nového, pro vás to nebude vůbec nic nového. Můžeme, jaký audit děláte, nebo jsme jenom viděli, jaký externí, interní audit, jako jenom který? Externí. Jo, takže finanční výkazy a podobně. Jo. Tak my si dneska spíš jako budeme chtít jakoby definovat ten audit interní, který vás asi bude více zajímat, o tom externím, tam se jako malinko to otřem skrze nejvyšší kontrolní úřad, který je takovým jako garantem toho těch externích veřejných auditů. Jo, tak nejvíc, řekneme si vůbec, co to je nějaký základ, abyste ti, kdo o tomto ponětí nemají, co to je audit a jak vzniklo a jaký je rozdíl mezi auditem a kontrolou a podobně. Pak si řekneme blíže, je to jakoby směřovaný tak, aby to bylo, snažil jsem se vytáhnout věci, které by vám byly blízko, abych nemluvil někde o nějakých organizacích, řekněme, státních podnicích a akciových společnostech s podílem státu, ale spíš o té radnici, tak to bude směřovaný jakoby tímhletím směrem, řekneme si něco, co je ten audit ve veřejné správě, ukotvení auditu přímo konkrétně na radnici, abychom zase nehovořili něco, co vám není blízký. A potom tu poslední část, to si máme takovou tu praktickou, která vám bude vůbec jakoby nejblíž a dávám asi nejvíc, to si máme potom na starosti Lukáš, že si vlastně projde ty možnosti, ty realizace toho auditu každého pirata na té radnici, jak z pozice zastupitele, tak z pozice třeba toho radního, nebo kdokoliv, kdo má ty kompetence prostě, aby měl ty kompetence rozhodovat. Audit historie vývoj. Tak počátky auditu už máme v Egyptě, jako cokoliv, tak počátky čehokoliv v Egyptě, tak i toho auditu samozřejmě a má to spojitost samozřejmě s tím, že se tam začalo, byla tam potřeba něco kontrolovat. On vůbec jakoby ty počátky a dlouhou dobu se ten audit vlastně, tam se stíral ten rozdíl mezi auditem a kontrolou, vlastně ten audit byl ve formě ty kontroly, kde já potřebuji si zkontrolovat, jestli mi někdo krade, jestli mi souhlasí zásoby a podobně. Jako čehokoliv vývoj, tak to pokračilo přes ten starověký Řím. A až se to dostalo, nebo respektive vyvíjelo potom ta dynamika toho vývoje asi do Velké Británie, kde vznikaly kapitálové společnosti a z velikostí toho majetku samozřejmě byla důležitější i ta kontrola. Jak se potom začal přelívat kapitál do Spojených států z Británie, tak se tam přelil i ten systém těch auditů a začal se tam potom dále vyvíjet. Dneska máme teda spoustu organizací, které sídlí zrovna ve Spojených státech, i ty standardy.
A v České republice tam samozřejmě audit ve formě kontroly taky existoval na paměti i za doby minulé, samozřejmě určitá forma kontroly byla, ale audit jako takový se ustanovil až počátkem 90. let, kdy po převratu, kdy se tady zaváděl audit tak, jak ho známe ze zemí na západě, a vyvrcholilo to vlastně v tom roce 95 založením Českého institutu interního auditu. Jehož regulema se interní auditoři vědí dodnes. Tady se bavíme o tom interním, to znamená, to dneska dělám ty procesy primárně. Jo. Finanční výkazy ty byly hnedka po revoluci, de facto pak to nastalo se rovnou, ale ty jako jedou separátně, to je malinko něco jiného, to dneska neřešíme. Dneska nebudeme dělat finanční audit na účetní závěrky, když taky o nich chvilku budeme povídat, jo. Ale nás zajímají ty audity procesní, které říká trojloží společně všichni. Jako by, jo. Pak nějaké ukotvení auditu mezinárodní, co se týká těch mezinárodních standardů nejvyšších kontrolních institucí, které u nás vlastně představuje NKÚ, nejvyšší kontrolní úřad. To je jeden z takových těch dvou institucí, které metodicky vlastně řídí tady audit v České republice, nebo i výkonově u toho NKÚ. A vlastně k těmhle mezinárodním standardům se vlastně se NKÚ připojilo a dodržuje je. Pak jsou nějaké mezinárodní standardy pro profesní praxi interního auditu. To jsou zase standardy, kterým se právě hlásí ta ČIA, ten Český institut interního auditorů. A pak jsou ještě mezinárodní auditorské standardy, a to jsou spíš standardy, které se věnují tomu externímu auditu. Můžu, jedno si řekl NKÚ a to druhý je, to je ta ČIA, nebo? Jako ta instituce, to je ministerstvo financí, a budu to jakoby dál říkat, protože ve finále veškerý interní auditoři na radnici kdekoliv, tak jsou řízení metodicky z ministerstva financí. Je tam právě jeden takový odbor. Když je tady dotaz, já to ještě teda zkomplikuju, když vás to zajímá standardy, což je to, tak velký úvod, opravdu se tři rady, ale ještě, abyste dělali role metodická, kdybyste vás to zajímalo, abyste nějaký dotaz třeba měli na fungování radnice, na koho se ptát, jakoby, čemu nerozumím třeba v ohledně schvalování videů, ale i auditu interního, tak je to ministerstvo financí, to pak Jarda ještě pak má na těch prezentacích. NKÚ má ty audity specifické, které jsou úplně nezávislí na všem. Oni se mají standardy mezinárodní, jsou z ústavy definované instituce, obce ještě neauditují zatím, NKÚ může přijít na audit dotace, pokud máte dotace od státu jako vaše radnice, nic si na cokoliv vám dal stát nějaký ministerstvo peníze, tak oni vás můžou kontrolovat. Ale sami s nimi jako do styku nějak přímo a pro ně nepřijdete. Takže to je tady jejich role primární. A jenom ta třetí, ty audity účetní závěrky, i obce budou dělat normálně finanční výkazy účetní závěrky. Tam je takový ještě deviovaný trochu audit, oni to říkají přeskum hospodaření. Protože právě Česká republika nemá NKÚ dosah na obce, což je špatně. Takže tam musíme jde pak o tom se bude bavit, že ten zákon máme blbej. Tak aby jsme mohli vstoupit do Evropské unie, tak se u nás zavedl takový pseudo-audit ještě jeden, a to je právě přeskum hospodaření obcí a krajů, kdy ministerstvo financí ověřuje nějakou formou, jak fungují kraje, a obce si můžou požádat kraj, aby jim to zauditoval, tu prověrku hospodaření udělal, nebo si můžou najmout soukromou auditorskou firmu, která jede podle nějakých pseudo-standardů. Tato prověrka určitě máte na obci, většinou to tak probíhá, většinou to je shit, říkám to na rovinu. Tak úplně to není optimální většinou, ale je to taky hodně vlažný, že tam něco proběhnou ty auditoři, úplně by se na ty výstupy nespolíhal. Ale i tyhle výkazy tam budete mít dispozici, podíval bych se na ně, protože oni ty standardy samou sobě jsou blbý, takže oni ty auditoři postupují, tak mají blbý guidance toho, jak co mají dělat, a je to hodně často bezbřehý. Já jsem tam jsem před chvilku měl na starosti, takže jsem tam nastoupil, tak najednou audity krajů tyhle stupy najednou postrý rok, a pak jsem tam nebyl, tak bych byl jako vlažný. Jo. Ale to je jedna z věcí, kterou můžete si objednat. Ale to většinou zaměření na finanční výkazy, oni tam dělají třeba i rizika, dělají veřejné zakázky, ale úplně by si to jako moc jako, no, dotaz. Mám pocit, že to musí udělat zbezo, ne? Že to třeba ty kraje mají obsazený, ten pořádní už na rozhovor předhodně, není to tak? Je to o té komunikaci obce s nima samozřejmě, ono, ta prověrka pak není tak moc drahá, je to podle velikosti té obce, když si ji platíte sami samozřejmě. Jako, jo. U Prahy nevím úplně, jak to jdeme tady do Prahy, jestli Praha tady plní roli toho kraje. Tak já si myslím, že jste si velký magistrát, jestli to tak může být taky. Ale fakt, nechci být zlej, ale tohle stavíš, to bych si ho přečet, pokud je tam máte, určitě se ho vyžádejte, pokud jste v kontrolním výboru, tady opoziční výbete jako koaliční, jak se taky můžete podívat. Podívat se do těch výstupů, které tam jsou, spíš tam jsou takové formálnější věci, poučtování, říkáme to taky v pořádku, není, no, ale jako tam bych se netěšil na takové ty velké zjištění, máme špatně nastavený kontrolní systém v zakázkách a tak dále. Jo. Ale se nebudu opravdu zlej, třeba některé to dělají dobře, jo, stát se může. To se platí většinou, pokud je kraj zdarma, pokud to platíte sami, tak si to pak už platíte.
hodně tady bývá, když nastoupíte, tak a mají tam soukromou firmu, že to většinou třeba může být i kamarád, jich nevím. A takhle, pokud tam ten člověk audituje 10 let furt v kuse do kolečka, tak bych minimálně uvažoval přečíst ty zprávy a říct, hele, má smysl s ním pokračovat dál, nebo se dám někoho jiného. Tři? Už to znáte. Jo. A výstupy jsou krásný, nic se neděje, že jo? Všechno je v pořádku. Tam je právě to, co se tady bavili. Já teďka v té kostě, já ale za vás udělám, to dělám pro bono, ale za 30 tisíc vám jako nikdo po komplexních pořád mě udělat ani. Takže už to samo o sobě svědčí samozřejmě. Ale... A co když mám podezření, že ta auditorská firma, která tam je těch 20 let od ODS, záměrně přehlíží to nemůže přehlížet. Ne, můžu si nějak stěžovat ke komoře auditoru? Určitě. Pro tyhle ty účely tady komora auditoru, protože on to vlastně jako pseudo externí audit, který má dělat NKU, jo, takže to je taková pseudo hybrid pro veřejnou správu, takže určitě přes orgán by tady měla být komora auditoru, jenomže ono to, na to není specifický standard, to je skaká český hybrid. Jo. Takže oni jakoby postupují podle ISA standardů, které tam taky byly zmíněny, ale mají nějakou příručku ministerstva financí. Je finální, že spíš ministerstvo financí by mělo mít gesi to, aby jakou formou dosáhlo. Ale jak vám říkám, já když jsem tam byl, tak samo MF, když dělal audit na kraje, tak to bylo, tam vždycky přijel ten náměstek, potřeba se dopustit hejtmanem, dostal ručník oranžový, nebo já nevím, jaký v té době byl, jo. Dostal dáreček a jel prčit. Takže jakoby, tam je bohužel ten politický vliv toho, jakoby, kdo koho audituje, takže tam jakoby, dosáhnout něčeho je těžký. Jo, a pokud ministerstvo financí jakoby dohlíží audity krajů třeba, když to vezmu kraje a pak ty kraje obce, máte nějaký politický vazby a už jakoby jste na hraně něčeho, že do jaký míry tam do toho dosáhnete nebo ne, takže jenom proto říkám, že tohle by se přečet, když tam náhodou něco bude, tak budu spokojený, tak se na to podívám, že se to vyřešilo, dal by to do šuplíku. Jo. A teďka nechce být zlej, to je špatně nastavený systém, český vůbec, jo, to jako úplně všichni asi nemůžou, ale tak to je. Tak jsem odbočil, ale možná to je taky fajn, řekl, zdrojová informace jedna, je určitě zpráva z českého hospodaření. Ale jako tak to je a nechci teďka říkat, že a priori to může ten konkrétní člověk. Ale pokud máte tu šanci, ať jste třeba v kontrolním výboru, nevím, do jaký míry můžete do toho zasahovat nebo do toho výběru toho auditora, ale když tam bude 20 let jakoby, a furt tam nic nebude, tak bych uvažoval třeba udělat tender na to. Takže tak asi. Tak a bude se sednout. Jo, tak Lukáš, když takhle bude vstupovat častěji, potom hlavně, když se budeme mluvit legislativě, tak Lukáš některý si zákon novej, nebo připravoval z některých návrhů nově na tu legislativu, takže budete povolanější se k tomu, co k tomu víc. Audit versus kontrola, tím se asi dneska odlišuje ten audit, když se podíváme kontrola, asi bychom to našli v nějaké definici, jakoby zákony a kontrola máme co, že mám nějaký objektivní stav, mám nějakou legislativu a já si srovnávám tyhle ty věci, srovnám to, buď to souhlasí, nebo to nesouhlasí, ve chvíli to nesouhlasí, tak je tam nějaký způsob sankcionování. Audit, už dneska je ten audit se pořád nějakým způsobem vyvíjí v čase, minimálně. A dneska je definováno asi tímhle tím způsobem, že nezávislou objektivní ujišťovací a poradenskou činností zaměřeno na předávání hodnoty a zdokonalování procesů v organizaci. A dneska právě na tu předávanou hodnotu a na tu konzultantskou poradenskou činnost se klade čím dál větší jakoby důraz, takže ten auditor už není jako pouhým kontrolorem, ale stává se, nechci říct manažerem, i když v těchto těch roli taky se může využívat, ale prostě klade se důraz za tu jeho zkušenost, profesionalitu a podobně. I když samozřejmě ani ten vedoucí toho úřadu nemůže na toho auditora v každé té oblasti klást tak stejný parametry kvality znalostí jako na toho třeba specialistu na veřejné zakázky. Jo. Ale stává se to i, že auditoři mají ty znalosti v tom lepší. Já půjdu chvilku čára, takže si tady to. Já to přetáším na vaše, tak jsem toho plný, jestli můžu, tak můžu toho skočit ještě Jardovi. On musí vědět, jak to dá. Audit kontrola, jo. Máte úřad, takhle. A tam máte, říkají se tomu pásma obrany v tom úřadě, to znamená různé struktury, které provádějí kontrolní činnost. První pásmo obrany jste vy jako manažeři, vy sami. To je součást přirozené práce manažerské kontrolovat. Jako ono je slovo anglický manage, znamená control, manage, jakoby, jo, zkaká. Akorát mě s tou politikou nejde moc jako dohromady to manažerství, to znamená, jako, já jako politik mám možnost do něčeho... No, to zasahovat. Právě ještě zkomplikujeme ještě, jo. No, tak já to začnu pak tomu komplikovat. Že mi tam nesmí jako ten manažer, jo, k tomu, že to tam je timing. To nebude, takže Právě bohužel, ale nebo je to dobře, je to dobře. Takže první pásmo, takže to je kontrola manažerská, když manažer, v tomto případě tajemník a jeho podřízení lidi dělají nějaký procesy. A sami si je v té práci ty činnosti kontrolují, docházka. Tak
Oni jsme museli dokázat, když je dokázka, tak musíte mít podklady k tomu, abyste vyúčtoval dokázku, dokázkový listy, personální zkusy, nějaké další věci. A mnoho jiných postupů kontrolní, které mají. Takže oni můžou mít odbor kontroly, který patří do toho prvního manažerského pásma. To tam vždycky na tom úřadě mít budete, odbor kontroly nějaký. Je to tedy ta kontrola, která je manažerská, chodí na ten úřad sama sebe a jim hlavní cíl dát ujištění v tomto případě tomu tajemníkovi a vám potom jako kontrolnímu orgánu na kontrolní výbor, ty reporty byste měli vidět. Pak je druhý pásmo, kde jsou nějaké kontrolní funkce malinko průřezový. Co by mě napadlo u toho, teďka by mělo být třeba funkce řízení rizik na obci zavedená podle zákona, to se podívejte, jestli máte nějaký řízení rizik, to se podívejte jako poznámku. Podle zákona o finanční kontrole musí být zavedená, většinou to dělá někdo za trest, jo, tak to většinou bývá. Nebo jsem třeba dělal nějaký ministerstvu, myslím, práce sociálních věcí měli asi 550 rizik, to se neužití v životě právě. Takže takováhle funkce bývá, tak to je nějaký kontrolní proces, nějaký, který chodí ale napříštěným úřadem a risk manager vlastně kouká na ty problémové věci úplně všude. To jsou ty průřezové nějaký funkce. A pak je třetí, to je první pásmo obrany, druhý, furt se bavíme o ty kontrolní funkci primárně, a pak už je audit interní, v tom případě našem interní, nad Prahový obce nad 15, to tam pak my si máme, ale to je jedno, pak to ještě budeme do větší detailu, tak ty zřizují interní auditory. A tam je hlavní to, že oni by měli být oddělení od těch věcí, které se realizují. Kontrola je vlastně, že manažer si kontroluje svoji práci, ale auditor, který je tady bokem, v tom třetím pásmu, on jako ty práce nerealizuje, takže on má malinko odlišný pohled a je trochu víc objektivní a nezávislý. Bohužel zase v český veřejný správě to není tak jednoduchý, ale měl by být podle těch mezinárodních postupů principu takhle nastavený. Takže ten report toho interního autora vždycky by měl mít větší váhu v tom, že on minimálně nemůže kontrolovat podřízení svoje, jo, dělá věci, které nenastavoval, a to ujištění jeho potom je větší. Je ta zpráva toho interního autora měla být validnější než zpráva odboru kontroly nebo odboru veřejné správní kontroly, vás to bude jmenovat. Takže když tyto dva reporty budete mít vedle sebe, tak v té zprávě interního auditora by mělo být víc objektivně nezávisle posouzeno, pokud ten auditor není nižší kvalita jeho odbornosti. Jo. Takže i to se může stát, jakoby, že bohužel interního auditora mě dělá na půl vlasku, pak jsem viděl úřady, kdo to dělá paní, jak jsem už říkal, tady taky minulý myslím, která dělá na půl vlasku, dělá podatelnu na půl vlasku auditora. Je to jenom rozdíl mezi auditem a kontrolou, oni jsou víc oddělení, nad ním a tady ten tajemník, jestli taky bude po té personální stránce, mezinárodně snaha, aby on podíhal ne tomu tajemníkovi i věcně, aby třeba podíhal tomu kontrolnímu výboru. Optimální varianta. U nás bohužel to vysvětlně ještě kontrolní není. A nicméně, takže máte report kontrolní, ten by se taky asi mohli vidět, pokud bude třeba výstup nějakého práce. Tady do toho druhého pásma třeba můžou být právníci. Právník dělá nějaký kontroly právní legality. Jo? V korporátu se tomu říká compliance, ale de facto v právní může nějaké kontrolní prověrky třeba smluv, co může právník udělat. Jo? Tak třeba i to může tady být. Tyhle výstupy byste měli vidět pro mě všechny. Otázka je validity výstupů, tyto jsou víc méně objektivizovaný. Tak to je takový rozdíl hlavně jakoby pro vás v té veřejné správě nebo na té obci. Musíte se rozhodnout. Tak to dále. Jo, jenom nějaké základní typy auditů, se kterými se asi budete moci setkat. Jednak to jsou ty finanční audity, to asi je vaše odbornost tady, to jsou audity účetních závěrek, výkazů, testování asi různých účtů a podobně. Pak jsou to audity systému, jakýkoliv systém si představíte, může se auditovat prostě z informačních zabezpečovacích systémů, bezpečnosti práce. Pak to jsou audity výkonů, ty jsou zajímavé, to jsou právě už podle zákona 320, o kterém se potom budeme dál bavit, a tam už se zkoumá, zdali je nakládáno s veřejnými penězi účelně, efektivně a podobně. To znamená, to neskoumám nějaký systém, jestli funguje dobře, ale zkoumám to, jestli to hospodaření, které tam jakoby běží na tom úřadě, jestli je ani ne, jestli proběhla dobře veřejná zakázka, ale jestli to je efektivní účelně. A pak je to statutární audit, to je audit, který se provádí jednoročně, dejme tomu takový ten klasický jako na konec roku. Jo. Tady už máme audit veřejné správě a vůbec jakoby finanční kontrola a hospodaření jsou nějaký základní nějaká legislativa k tomu, určitě není jako vyčerpávající, tam potom spousta i prováděcích vyhlášek, ale ten první zařekl zákon o finanční kontrole, který právě identifikuje nebo zavádí, říká, co to je interní audit ve veřejné správě. Jsou tam ty paragrafy potom, myslím, 28 až 31, který si určitě potom nastrojte.
zákon o rozpočtových pravidlech, to se spíš týká organizačních složek států, jako jsou ministerstva, různý ty ústřední orgány, veřejné správy, to se vám asi týká nebude, ale analogický zákon je zákon, to jsou takové velké pravidla rozpočtový a pak jsou malé rozpočtové pravidla, které se týká vás budou zákon číslo 250 rozpočtových pravidel územních rozpočtů. Pak je tady ten zákon 420, o kterém jsem ukážu hovořil, toto přezkoumávání hospodaření území samosprávných centrů a dobrovolných svazků obcí, takový ten pseudoaudit. A pak je to zákon o nejvyšší kontrolní úřadu. NKÚ. Jo, existence daná v zákonu, je daná v ústavě. Ono vůbec vlastně NKÚ jako takový se vlastně připojilo k těm mezinárodním standardům a Limské deklaraci, která všechno tohle to jakoby stanoví, že to musí být ústavem daná nejvyšší kontrolní prostě úřad té země. Měl by být nezávislý, samozřejmě je to věci každého demokratického státu mít takovou instituci. U nás možná jsou jako na audit braní jako ta největší autorita, řekl bych. To jsou tohle tyhle dva. Pan Kava, paní Horníková jsou představitelé nejvyšší tohohle z toho úřadu, byť by to měl být úřad, nebo je, když jste měli už nezávislý vlastně úřad, tak oni to jsou bývalí politici, víme, že pan Kava je bývalý představitel ČSSD, starosta Blanska, a pak paní Horníková, viceprezidentka, se představitelkou ODS, takže oni se to tehdy v roce 2013 takhle hezky rozdělili. Ten vliv, teď možná Lukáš mě doplní, jak mají dlouhý mandát, 9 let, poměrně dlouhý. Jo, zároveň si všichni jenom stoprkrát zaskazpovali. Přijdej zároveň. Oba znám osobně, tak takhle, pan Kala je docela fajn, protože se fakt jsem se odpoutal od toho, jakoby od toho politického mandátu. Paní Horníková, to je jenom drp, já nevím, co to právě stalo, ale tady se privatizovala v Náchodě pivovar, když byla zrovna, jakoby byla jako poslankyně národnou, patří jejímu synovi, ten pivovar jako v Náchodě patří jejímu synovi, takže jakoby byla zastupitelka, fungovala tam nějakou dobu to, takže takový lidi máme jakoby v tom boardu, jinak k tomu boardu, jich tam víc jako v kolegiu NKÚ, je to úplně super, protože to je koryto krásný, protože oni to mají na doživotí. Prezident ne, ten má tu myslím funkce se dosadnulatou, ale ty ostatní, kteří jsou, já myslím, že ještě do konce, protože bylo 7, to už by končil pomalu. No, to že bude. Ale jako kolegium, když se dostanete do kolegia NKÚ, nás to jmenuje sněmovna, tak jako pokud se nezmění zákon, tak to máte na dosmrti. Já teda audituju už 15, 18 let, ale že bych chtěl být na dosmrti nějakým jakoby bordu, asi bych nechtěl. A takže jakoby, je to takový, jakoby, že to už je až přehnaný, a to byla nějaká, jak to říct, jakoby, aby byli nezávislí, to je na dosmrti, kory, to je nesmysl. Standardně mi bývá, že každý to z vás znáte, že po 5 letech vyhoříte většinou v práci, pokud vás to fakt nějak nebaví, na to vlastní biznes, je normální ty lidi rotovat, je to normální, standardní. Jo. Druhá věc je ta kompetence, ani nikdy nebyli auditoři, byli to starostové, což neříkám, že je špatný, že byli starostové, ale bylo by fajn, aby tam aspoň nějaký auditor v tom boardu byl. Myslím, že vás jsme tam chytrý a kvalifikovaný jsou, který fakt osobně znám, který bych pochválil, takže jako byl to není úplně tak špatný, my jsme byli úplně negativní. Jo. A jenom fakt to NKÚ, oni se dělají sami, co chtějí, svůj plán mají, problém je, že ty jejich výstupy, reporty pak jdou na projednání kontrolní výboru ve sněmovně, teda než to jde na vládu, na vládě vždycky ty ministři zeblejou, protože oni vždycky mají report na ministra, že to je špatně, nebo nějakého hejtmana, tam se jakoby povídá o tom nic, pak to jde do poslanecké sněmovny, to projedná kontrolní výbor a tím to končí. Kdyby v tom reportu bylo sebe víc, pokud teda NKÚ nepodá trestní oznámení, když teďka nějaký už podá pomalinku, tak se vlastně dělá audit a jakoby spadne pod stůl. Jako. Jo, takže to je třeba chyba toho českého systému. A ty výstupy z toho NKÚ jsou teda veřejný? Jsou veřejný, jsou na stránkách. Je to vždycky, když pak o to, o čem bylo i v televizi ten den, jako bylo. Takže to je dobrý, že to vždycky zaregistrujete. Na stránkách nkhu.cz normálně jsou reporty, mají tam vždycky výtah jenom, a pak ten samotný report tam je taky. Takže to je do velkého detailu. Už si ty reporty zkvalitňují, se bych nebyl zlej, dřív to bylo strašné povídání detailních jakoby, drobností, že jste měl třeba tady se ukradla miliarda, a pak bylo a tady 15-50. Jako, že to bylo takový nestrukturovaný pro vás, to významně tam z toho jako by bylo těžký najít. Jo. Ale jako celkově už ty dělají nějaký z toho summary a jako zlepšují se určitě. Problém je, že oni hlavně by měli dělat audity účetních závěrek státu, kapitol ministerstev a to fakt jakoby kompletně ještě nedělají. Takový ty účetní finanční audity výkazů, ty taky jsou potřeba, oni se jakoby upozadili, my dneska neřešíme, my dělat chceme, jako jo, ale jako taky jsou strašně důležitý, aby jsme viděli, že ty výdaje byly správně použity a správně zaúčtovaný. Jo. Taky to se úplně neděje, dělají třeba 4 kapitoly za 2 roky, malinko se zlepšilo, ale ty kapitoly přes 30, jako jo, takže to je ten problém. Vás opravdu můžou potkat se, pokud budete na obci mít zakázku od státu do EU dotaci, taky můžou auditovat u vás. Většinou ten audit trvá půl roku, je takový delší, takže tam budete musí dát místnost, konvici na vodu a na kafe, aby se mohli vařit, ale jako pak je těžký s tím nějakou formou ty závěry jakoby rozporovat. Jo.
A ještě o to těší, to je pak, pokud nastoupíte na radnice a ten audit už je na projekt, který je 2 roky starý, že? Tak co s tím můžete dělat něco. Jako. Jenom pak už jako jistý následky, jako nějak to přežít. Tak mluvám se odběhnu, ale kdybyste věděli, že fungují, ale nás se tak musíte jako týkat nebudou. Jenom víme, že jsou. A paní Horníková je hrozně hodná, já mám rád jako paní Horníková, ale v minulosti byla starostka, moje pivovar v rodině a jakoby, jako je to těžký. No. Takže jakoby nám ta politika do toho zasahuje, protože tak je nominovaná politicky jsou ty lidi. Tak u nás poslední zpráva, to je poměrně nová, někdy ze září, myslím, ta poslední byla, to taky najdete určitě, že tak byl komentář k závěrečnému účtu 2017, tam potom taky se strhla taková ústní roztržka mezi panem Karlou a panem Babišem, který obvinoval zase NKU z politikaření a podobně. A je zajímavá zpráva. Určitě tam třeba jakoby se postavilo dálnic z jiných věcí. No nepostavilo spíš. No nepostavilo, 17 km. Ale to bylo zajímavé, když nám pan Babiš tvrdí, že nám nenarůstá jakoby nominálně státní dluh, tak narůstá, tomu to krásně vypočítali. Jakoby, takže to poště jako věcně je zajímavé, ale jako je to mimo kompetenci zastupitele, ale je to zajímavé čtení a myslím, že je validní. Jako, že pak se hádali mezi sebou, ale to sám. Mm-hmm. Tady ještě nějaký ty kompetence, právě ono to tam taky není, je to poměrně vágně jako stanoveno, což je možná i dobře, co všechno může NKÚ prověřovat a co nemůže prověřovat, právě může prověřovat veškerý státní hospodaření se státním majetkem, a s prostředky získáme ze zahraničí, to je myslím ta odkaz, co říkal, že oni můžou kontrolovat veškeré evropské peníze, ať jsou kdekoliv. Vyjadřuje se ke státnímu závěrečnému účtu, to je právě ta zpráva, která teď vyšla někdy koncem nebo někdy v tom září a dohlížení naplnění státního rozpočtu. A naopak, v čem bohužel jako kontrolní NKÚ nemá svou působnost, to jsou veškeré prostředky obcí, měst, krajů a majetkové účasti státu či samosprávy. Tam možná to mám na tom dalším slajdu hned. Protože samozřejmě všichni by s tím souhlasí napříč politickým spektrem, že by i to NKÚ mělo mít ten svůj dosah i na ty územní samosprávné celky a souhlasí s tím všichni asi 6 let a pořád s tím nic neudělali. 20 let. Dohadou se. Tady jsem jenom možná ten druhý odstavec, že Piráti dokonce iniciovali změnu zákona, tak aby NKÚ mohl kontrolovat i kraje. Tam to bylo, myslím, ale v tom gardu, že tam šlo pouze o statutární města, z kterých je podle mě 16 asi nebo kolik je. No a s tím, že samozřejmě replikovala vláda, že už připravují svůj návrh, který bude samozřejmě do toho skoupu zahrnovat veškeré i ty obce s rozšířenou působností, kterých je asi 200. Takže vlastně zase tvrdí, že už se to jako připravuje. A když se pojďme ještě na tu Limskou deklaraci, na kterou jsem už párkrát odkazoval, tak tam se vyloženě píše, že ty nejvyšší orgány mají mít přístup ke kontrole všech prostředků veřejného rozpočtu. Čili my ho už 40 let nedodržujeme, tuhletu deklaraci, ke které jsme přistoupili. To ještě zmíní nějakou osobní zkušenost, já jsem to chtěl změnit jako v zákoně, ale hlavní byl krásný argument. Oni tvrdí politici ve sněmovně, a hlavně senátu teda, senátka to brzdí, což jako doufám, že tam kevní kopneme, ale je, že těch kontrol je hodně, což je pravda, protože máte tady, jsme vyměnili, kolik kontrol tady může být, jako vydal na toho starostu konečního, jako těch kontrol pak fakt hodně může být, je to nepříjemný. No a já jsem říkal, tak zrušme ten přeskum hospodaření, který je na pytel, a to ty starostové a ty jako nechtějí, protože on jako funguje pěkně, že jo. Jako. Tak jsem to aspoň pochopil já, proč vlastně nechtějí, takže oni nechtějí zrušit přeskum hospodaření, který je krásný, namalovaný za 30 tisíc, je to v pohodě, místo tím, aby se nahradilo NKÚ, který by tam šlo a třeba by něco zjistilo. Jako. Takže jakoby, pak v konečné fázi ty motivy můžou být úplně jiný v reálu pro změnu kvalitní legislativy, protože on každý chce takový ten vlažný audit, který jako nic nezjistí, ale je na papíře podepsaný a nechce ten reálný, který mu se přinese. Jako. Tak každý to bere furt osobně. Zrovna centrální harmonizační jednotka. To je odbor ministerstva financí a ministerstvo financí je tím druhou institucí, která jako by odpovědá za ty audity vůbec ona v té veřejné správě a oni jsou tím, kdo řídí veškerý interní auditory u nás, kdekoliv na hranici nebo jakýkoliv organizací nebo organizací se státu. Řídí je metodicky, i na jejich stránkách dokonce najdete veškerou tu novou legislativu nebo jakýkoliv jiný dokumenty, které si tomu vztahují. Poměrně pravidelně to tam updateujou a interní audit jako takový je právě definován v zákoně 320/2001 sbírka o finanční kontrole ve veřejné správě. A jsou to ty paragrafy, to už jsem jednou zmiňoval, 28 až 31.
legislativa, jaká je, ten zákon asi už by taky zasluhoval změnu, a tu bych právě tady teď nechal slovo Lukášovi, který napsal celý ten zákon, jakoby novej, má ho už 3 roky v šuplíku, myslím. Máš nějaký slidy, máš nebo už to? Ještě tam něco mám, ale tohle jsem chtěl nechat, ne, proto... Tak já jenom krátce, pak dáme po té úvodní části, dáme pauzu chvilku a pak povím pro část těch fitnek, aby jsme ten blok původní měli s Radimem a s náma. Já jenom tomu řeknu krátce dvě věci. Pro vás podstatný, kdybyste chtěl nějaký stanovisko k tomu, že nefunguje třeba ten úřad podle zákona o finanční kontrole, tak odbor 47, pošlete normálně dotaz, oni by se vám měli vyjádřit písemně, bude to trvat, bude to nějaký možná obecný blábol, ale aspoň něco budete mít v ruce, třeba občas může i dopadnout. Jo? Takže pokud jakoby, třeba máte špatný, jakoby, podle vašeho názoru, že špatně funguje kontroly v tom úřadě samotném, jsou blbě nastavený třeba nebo něco, tak oni by vám na to měli dát nějaký názor a o toho tady ty úředníci jsou. Takže jim klidně napsat normálně, ministerstvo financí, Letenská, nemkoliv, odbor 47, centrální harmonizační jednotka, máme tady u nás nastavený takový systém, je to správně nebo ne, odpověste nám. Sugestivní výklad zákona může vám jako formou odpovědět zpátky. A já dneska bych ten zákon rozhodl, byl do velký detailu, co jakoby je špatně, pojďme teďka zkusit dneska probrat to, co jakoby chceme udělat my, v rámci toho, co je možný, ho pojďme asi dál. Jo, jenom možná, že ta legislativní snaha byla, že se to hlavně zamítlo. Jo, no oni to nechtějí, říkám, oni furt chtějí, jakoby, aby fungovaly ty kontroly, jak jsme se bavili, oni vlastně nechtějí pořád pochopit, anebo to nechtějí, aby byl ten audit, to znamená, aby byl ten, který malinko vyčleněný mimo ten úřad. Podíhá pak třeba tomu kontrolnímu výboru. Já jsem právě navrhoval, aby ten, kdo má odpovídá za funkční nezávislost interního auditora, byl kontrolní výbor, právě aby byl někdo mimo ten úřad, protože on audituje procesy úřadu toho tajemníka. Ale když podíhá tajemníku, je to špatně, tak my jsme chtěli, aby podíhal kontrolnímu výboru. Jo. Protože třeba jinak obecně v soukromí sféře se zavádějí výbory pro audit konkrétní, ty pak on jim reportuje, oni pak jsou jeho odměny, jeho odvolání, jmenování a další věci, a to jsme chtěli, aby to furt nechtěli taky. Jo. A nechtějí, politici to nechtěli, říkali jste taky politici, tak třeba se to posunout dál. Byl velký tlak Svazu měst a obcí, asociace kraje, aby nějaká změna nebyla, protože když to mají pod palcem, tak moc nechtěli, tak kontrola moc otravovala, že jo. Třeba se pak nám to podaří. Takže já bych byl určitě pro posílení role kontrolního výboru, pokud to je možný, nebo třeba se vrátím výboru pro audit, na obce bylo by to super. Hm? Právě ten zákon je tak napsaný, že on má definovaný postupy a vy přes zákon jít nemůžete. To je právě, že to je špatný. Takže my tady budeme vycházet z zákona o obcích a kompetencích kontrolního výboru, pak si ho tady můžeme odevřít, to jsou pro nás ty nejzásadnější, pokud nejste přímo jakoby na úřadě. Pokud jste tady v té půlce, která má výkonný pravomoc, tak je to jednodušší samozřejmě. Pokud jste v té půlce, která je v tom zastupitelstvu, tak je to hodně těžší 106, ale primárně kontrolního, oni mu reportují ty věci, určitě jako jsou hodně zprávy o kontrole a takové věci tam probíhají. Jo, ale skakavě jako politik nebo mít tu kompetenci přímo to jako do toho zasahovat. A to samé pravda, pokud budete starosta, primátor, tak se plně nestane to, že dáte zadáte tajemníkový úkol, a to by tam mnoho udělal. Tomu nevěřím, že by to neudělal. Jo. Je tam nějaký prostor, bude určitě. Pokud teda budete mít tu větší sílu v tom v té koalici, tak se to určitě stane. Jo. Pokud tím mít nebudete, tak budete bojovat. No. Ale to je pak to, že k té větší 51% většině, jakoby, když se člověk dopracuje, musí pracovat s tím, co má. Ale přímo úkolovat nemůžete, bohužel to nejde. Jo. Oni mají plán, který pak ten se projednává, plán auditní činnosti. Tam jako nějakou formu zasáhnout třeba můžete. Jo. To jde, ale do většího detailu pak už já to moc nejde. Já to tam potom vlastně ještě mám a myslím, že tam nějaký, kde je tam pár rád, do toho se dá nějak jako mimořádně vstoupit, že tam nějaký mimořádný úkoly můžou být. Ale je to těžký. Je to těžký, no. Dva dotazy. První dotaz, co můžeme udělat pro to, aby opozice nestošestkovala? Jo, protože teďka tady v té části... Ne, pozor, já se neptám kvůli tomu, aby nemusela o to žádat, protože my jsme byli v té rovině, že jsme museli neustále se dožadovat. A trvá to, no. No. Já, je to peklo, no, ale takhle, pokud ta opozice je ve fázi, že mě koalice řekne jako takhle. Ne, já se teďka bavím, jaký můžu udělat konkrétní kroky k tomu, abych zpřístupnil nebo otevřít všechno otevřít. Tak zapojit do výboru jako určitě opozice, jakoby, tak to je nejférovější, ještě v výborech jsou, tak je to já bych to teda klidně udělal, mě by to nevadilo, aby byly aspoň, když tam jeden z 15, tak je to jedno v tom výboru, jako nějakým. První věc, určitě bych je zapojil do toho plánování, že bych k tomu přizval třeba, že by se na ten roční plán, aby to klidně od toho jsou, to by taky by mě nevadilo, pak maximálně otevřenost informací, že jim to zkrátka budeme poskytovat přes ten kontrolní výbor. Já bych s tím dohodl, pokud to je možný, je to na kontrolní výbor a my zadáme tajemníku, jemu to dá. Jasně. Třeba tohle s tou formou, pokud jsou v tom kontrolním výboru pouze. Pokud je budete mít v jiných výborech, tak tam už taky můžou fungovat. Jo? Já nevím, jakým videem budete, pokud jste teda v radnici, budete pouštět pozici do výboru jiných, já nevím, jak to máte. A se většinou necháváte kontrolní výbor. Máte v každém. Třeba máme kontrolní výbor, má předseda je z opozice. Jasně, tak to má být, to je správně. A potom každá strana má jednoho člověka. Nastavili jsme si to úplně všude, ve všech těch městských částech i na magistrátu.
A když je pustíte i do těch ostatních výborů, tak má informace a nemůžu nic říkat. Takové. Je tam poměrné zastoupení. Prostě super. Zkrátka to je nejslušnější pro mě varianta vládnutí, pak se stejně hlasuje na té radě, nebo na to zastupitelstvo velký, tak je to fér. Jako. Že tohle, to sami víte. Já si zeptám, pokud jako opozici nebudeme žádat podle 106, ale prostě ty informace nám nějaký budou chodit, budeme dostávat, je možný, že se stane, že nedostaneme všechny ty informace. Běžný. A já bych se tam říct, že jsem podle 106. To tak dáme se zrovna know-how na Praze 10. Můžeme rozebrat. Ale teď nám 5 minut bude pauza, pak no. Už se ptalo, co téma po pauze můžeme podobat, ale jo. Takhle, i 106 vám nezaručí všechno. Jo. Dokonce vám nezaručí vůbec, jako nic vám nemusí zaručit 106, jakoby, jo, takže to je peklo. Která teďka si nějaký návrh na novou 106 dávají, že aby se nemusela chodit k soudu, tak to bylo super, kdyby to prošlo. Je to šílený peklo. Jako, jo. Že to myslím, že to je přímo z pirátskýho přístupu ke všemu, všechno odvídat, aby se ani nemusel žádat. Jako, to, protože prosadit, jaká je všechno na internet, faktury, objednávky, smlouvy, jako, když to tam je, tak co se stane, nic, jo. Že optimální varianta jako tlačit jakoby i z té opozice, aby se všechno dávalo jako veřejně. Já jsem to na financích udělal, jsem vylili všechny faktury a objednávky, všichni byli hotový z toho, šlo to, jdem, šlo to, jo, to jde, ale musím mít tu sílu v tu chvíli jakoby to prosadit, no. Ale jako, že by vám se všechno něco zaručila, jako, jo. Teďka teda nám jako senátory odpovídá jako víc, jako když něco napíšem, tak jako odpovědí, to už se trochu bojí, ale je to jako těžký, no, oni tam vás můžou přijdovat různě, byl byste se zeptal, vrátila vám to zpátky, natahovat a tak dále, to je jako je šílený. Takže vám to někdo líkne, to je lepší. Ale tak mít interní zdroje v rámci úřadu, jako který pak bude chránit. Optimálně mi to nějaký průkaz zastoupit. Potom ještě druhá otázka. Opravdu se to jmenuje centrální harmonizační jednotka? Jo. To je z toho, a to je ale to je z mezinárodního překladu, to je fakt jako beru CHU, Central Harmonization Unit, a to je z mezinárodního pojmu, z toho dělá to funguje. A je to dobře, že se tak jmenuje, protože to aspoň, že každý pochopí ve světě, že to jako má být. Je to špatně, že to je na úrovni odboru, nás mělo by to být na úrovni ministra, mělo by to být pod ministrem, nás to je až někde dole. A to jako ta harmonizace, to si mám představit v čem? Legislativu. Oni vlastně mají, no, mají metodický, oni vlastně mají ten kontrolní systém, tady jak jsou ty různý typy kontrol. To je ten standard, mezinárodní standard. Tak. Aha. A oni to vlastně podle, na to jsou i mezinárodní standardy, jako přijímá tohle z toho oblast, to se jmenují Public Internal Financial Control, PIFC, nebo jak se to jmenuje. A jako tam přímo říkají, že vlastně máte tři prvky toho řízení úřadu. Management, audit, interní audit a nad ním je to CHE. To znamená, když máte pořádný management, audit a nad tím funkční CHE, tak to je funkční stát. A teďka teda se malinko posouvá, ale se jako ta kompetence tam není taková. Tam by byly nejlepší odborníci celé republiky, kteří to dělají dlouhý léta. Jo. Teďka nebudu na kameru hodnotit, jakoby, bylo by to fajn, kdyby tam byly. Tak jdem dál, ať se posouváme, pak dáme tu pauzu. Já myslím, že mám dva slidy možná. Jo, interní audit konkrétně na radnici, tak to se vytáhne jenom ty paragrafy toho zákona z té 320, prostě, kde se ten audit povinně zřizuje a kde ne. Tak ty samozřejmě ty územní samosprávné celky jsou povinny ho zřizovat a výjimku tam mají právě ty obce, které mají méně než 15 000 obyvatel. Je tady někdo z vás, co má méně než 15 000 obce, no, aby jsme dělali obce, které jsou tady někdo jedna? Městská část nemáte 15, takže... Jo, a oni to mohou nahradit jinými opatřeními, pokud vím, tak to může být nahrazení právě tou veřejnosprávní kontrolou, anebo to třeba dělají kraje nebo nějaká ta jednotka, která je prostě nad ním. Ale... To znamená, že pokud je obec menší než 15 000, když teda nemá se, když dojete, už tady nejste nikdo z vás, ale tak oni se dělají právě formou veřejnosprávních kontrol, ten interní audit, a to je to, že vlastně dělají už manažerskou kontrolu, ale to nezávislo. Jo. Jak ještě k té veřejnosprávní kontrole, ona se hlavně používá jako primárně jako kontrola podřízených organizací, to je důležitý prvek, to znamená, když v rámci vaší struktury máte školy, ano, tam můžete mít divadla, nebo třeba nějaké technické služby, a je to jakoby veřejný subjekt, je vaší kompetence, vaší městské části nebo vaší obce, a vy chcete kontrolovat, tak se do plánu kontrola mimo interní audit, který chodí v rámci toho úřadu, i vlastně ta kontrola na ně dole. Ale protože to není audit, tak mají menší oprávnění a funguje to blbě zase. Jako oni pouze můžou kontrolovat, jestli něco splnil nebo nesplnil. Takže vlastně, když to vezmu delegem, jaký jsou kontrolní mechanismy české veřejné správy na své podřízené organizace, tak je to buď to si nakoupíte externí audit, nebo nějaký semi externí, který fakt udělá audit, ale udělá to veřejnou správní kontrolu, která se může stvářit jako audit, ale audit nebude. Vlastně kontrola může pouze kontrolovat dodržování nějakých pravidel. Může se vyjadřovat i k tomu kontrolnímu systému, ale už to je takový vaření z vody, už to není jako by ten výstup kvalitní by neměl být. A zase limit je ten nastavený proces, ne ty kontroloři, nemusí být špatný, to nechce kvalitní, jako by je tady jako by hanět. Takže když pošlete veřejnou správní kontrolu na podřízenku, tak zkontrolujete, jak oni ten příspěvek, který od vás zastavit, utrácejí, jestli to je jako na konkrétní účelní věci a tak dále. Ale kdybyste chtěli jako jim říct, ale ten kontrolorům,
Koukně, jestli to funguje efektivně a hospodárně účelně, jestli to má logiku v fungování, navrhne nějaké doporučení. Tak pokud to budou dělat, tak už to je nad rámec zákona, otázka, jestli to je legitimní potom nebo ne, a už to je takový jakoby nemkotelný. Ale jako furt to je, jaký kontrolní mechanismus to je, takže pokud budete na radnici teďka nově, chcete se podívat na nějakou podřízenku, která je zajímavá, většinou to budou technické služby, to budou třeba nějaký to bývají domovy důchodců nebo správa bytových služeb, taky zajímavá, většinou vyváží o tom taky typicky, je super, čerpání bytama, taky tam pošlete, podíváte se na ty dokumenty, aby vám to ověřili nějakou formou. Ale říkám, aby vám už doporučovali, bylo to nad rámec toho, co by mělo být standardní, to už jako pak byl váš selský rozum. Jo, jo, potom už je ta další ty dva body, kdo jmenuje auditora radnice, abyste věděli, tak tam samozřejmě tam je ten princip té nezávislosti, aby bylo co nejvíc nezávislý ten auditor, tak je to rada obce na návrh starosty obce, pokud jste na hlavním městě Prahy, tak je to na návrh ředitele magistrálu zase rada, je to tak? Jo, ano, rada. A kdo může úkolovat teda ten audit? Tam je to, myslím, definování to v zákoně, že to vedoucí orgán veřejné správy, to na každém tom jakoby, území samosprávní celku je malinko jinak. Myslím si, že obce to je starosta, to je ten vedoucí, na statutární městě je to primátor, ale myslím, že v Praze to je, není to primátor, je to vedoucí úřadu. A ten může úkolovat toho auditora, komunikuje s ním v rámci plánování toho ročního plánu, a schvaluje ho. A tam ta poslední úplně právě do záměrka odůvodněný případem může vedoucí vyžádat konkrétní audit mimo stanovený plán. Jo. Dá se z toho vstoupit, když budete v komunikaci s tím auditorem, tak je možné i do toho mimořádně vstoupit prostě a zadat nějaký úkol mimo ten plán, který má. Tak jo, já myslím, že to asi ještě moment, než se podívám. Povinnosti rok se působnosti mít při auditu. Za co může všechno ten vnitřní audit dělat, může dělat úplně všechno, takže audit univerz, že on může vlastně kamkoliv, pokud zůstane nezávislý, tam je důležité dodržet tu jeho novou nezávislost. Předává zprávy zjištění zase vedoucímu orgánu veřejné správy a nápravné opatření. Ten auditor, když má nějaké zjištění, tak se prostě ty nápravné opatření musí dělat. Ve chvíli, kdy on se nedělá, tak to dá znova to dá do zprávy a ten vedoucí toho orgánu státní správy musí zjednat nápravu. Musí. A to už je tvoje. Takže ti předávám slovo. Já to jenom doplňuji, fakt, aby to řekl přesně. Jo. Je to paragraf 2 od písmeno D. Vedoucí orgánu veřejné správy je v případě kraje, je to vedoucí krajského úřadu, to nás nezajímá. V případě obce je to starosta obce, u statutárního města je primátor a v hlavním městě Praze to je ředitel magistrátu. Když na Velkém Machoši to mají bohužel ředitel úřadu jako je tam nejvíc, u vás to jednodušší, tam jakoby to nějaký úkolování může probíhat. A to se řekne pak v druhé části, jako formu je úkolovat, jako, jo, jednodušší. Takže je to starosta radní, ne? Ne. Starosta je vedoucí orgánu veřejné správy, on má ty kompetence nějaký, jo, bohužel. Čili sám radní, který má třeba sport, nechat zkontrolovat. Tak pak tam jsou potom to nějaké kompetence zákona o obcích, má kompetence radní, samozřejmě potom to se definuje to v nějaké koaliční smlouvě, případně to nastavujete vy sami. Jo. Takže určitě má, ale primárně podle zákona odpovědnost za to potom má ten starosta. Jo, za ten kompetenční stav, že on odpovídá delegací pravomocí a těch povinností, které jsou možné, to spadne, může vnitřně upravit. No a jak je to s tím nápravným opatřením, má taky teda tak on ten starosta nebo primátor odpovídá za celý kontrolní systém jako celek. Jako jeho jako v nějak napadnou v té chvíli, že na nějaký nápravní opatření se neřeší, je velice těžký podle toho zákona, ale může ho napadnout někde jako, že mu nefunguje kontrolní systém. Kdo ho ale může teda napadnout, že mu nefunguje kontrolní systém? NKU, pokud dělá audity na dotace třeba evropský, tak tam jakoby se na to může jakoby podívat a vyhodnotit ho, anebo přeskum hospodaření, který ještě platí kdo, starosta, tak jako to dopadne, nějak jako jo. Takže je to samozřejmě peklo, takže jedině teoreticky pak, když přijde někdo zvenku, ještě třeba ministerstvo financí, že dělá audity na evropské fondy, tak taky by to mohlo auditovat, takže ty jediní vlastně můžou toho starostu podle tohoto zákona, který popisuje kontrolní systém, napadnout. Jo. Samozřejmě vy to můžete jako zastupitel, radní, opoziční, koaliční říct, ale jakoby kompetence vymahatelnosti tady bude nulová. A on je ten zákon, bohužel, jako to je nejlepší perlička, když zákon nemá žádný sankce, tak je na co? Na nic, takže ten zákon takovýto žádný sankce nemá. Jako. Takže jako by se nějak obsah nějaký odpovědnosti definuje, ale ta vymahatelnost je velice těžká. Na druhou stranu, když se hlává kontrolní systém, tak podle zákona odpovídá vedoucí orgánu veřejné správy, takže starosta. Jak on si nastavil ty kompetence níž na tom úřadě, přes toho tajemníka je pak jeho odpovědnost. Jo. Ale že by se mu něco stalo, to se mě pochybuju. Jak tam bude proti toho auditu, tak se tam se dá, spíš si má smysl udělat objekt majetku města a třeba i léta zpátky, co se týká třeba prodeje toho majetku.
jasně, to dneska mám probírat, určitě jo. No jasně, je to jeden z těch výkonnostních, je to výkonnostní audit, jo. Já ještě možná k tomu zákonu o finanční kontrole, on popisuje vlastně takový tři hlavní typy auditů, že bych to řekl, ale je to hlavně hospodárnost, efektivita a účelnost toho samotného výdeje, jo. To znamená, že on se kouká primárně na to, jestli se fakt pořizoval účelně, co mělo, to znamená, jestli se opravdu na tom úřadě, ten úředník, pokud má nějaký zadání z té rady nebo zastupitelstva, pak to pořídil, co měl. Jestli měl nakoupit auto, jestli nakoupil auto a ne traktory. A v reálu jako se občas stává, že si někdo koupí něco jiného, než by měl. Pak je ta efektivita, to je si při tom, jakoby, když realizujete své procesy, jestli to dělá jako s nejlepším poměrem výkon cena. On ví, že má koupit auta, ty auta má být na to, aby se dosáhlo toho, že úředníci budou však dosažitelní, já nevím, rámci toho celého území té obce třeba. Tak by měl koupit takový auto, který je nejefektivnější, znamená stačí maximálně to. Takže by asi neměl koupit Mercedesa S-kovýho, ale dejme tomu, že stačí třeba Fabie. To je ta efektivita, kterou poměřuje. Pak je hospodárnost, třetí věc, a to je, když už má koupit Fabie, tak aby ta Fabie byla za nejlepší cenu, kterou na trhu sežena. Tak to je primárně ty typy auditů. I finanční audity se můžou udělat, taky jsou v tom zákoně nějak definovaný. A tam a v rámci toho auditu spadá tam i technická správa nebo jako údržba? Určitě. No, právě ještě jedna věc, jakoby ten zákon, jak definuje ten výkon, ty různý audity, jo. Tak ono ještě pod teta de... Jo. Byla lepší, tam to, tady to řeknu, to je ta... Demence a debilita českých zákonodárců, protože je všude ve světě, když se vnímá, jakoby, jak fungovat audit má v tom úřadě, jo. Tak se tam mám obec, já nevím, to je jedno, obec ABC, my jsme nikoho tady neto, a tam má podřízenku 1, podřízenku 2, podřízenku 3, pak má ještě akciovku 1, akciovku 2. Jo. A všude ve světě normálně to funguje tak, že interní audit chodí v rámci toho úřadu na procesy vnitřní toho samotného úřadu, jak tam to, tak tady určitě má kompetenci jasnou. Ale zároveň může chodit na ty podřízenky, protože jsou financované z toho rozpočtu, to normální. U nás ne. U nás audit chodí pouze v rámci úřadu. A to já jsem nezlomil, ty politiky byly úplně dementní. Ale tady, aby se mu chodit, tak nemůže. Tak tady udělali jakože a. Výklad zákonodárců naši byl takovej, tak se dělali vlády, že to interní znamená interně. Právníci, kteří nerozumí, co to je interní, aby tomu nerozumí věcně, nemějí číslení standardy, to je blbý. Tak jako se nepochopili nebo nechtěli prostě dál, že interní má chodit i tady auditovat, takže sem můžete pustit pouze tu veřejnou správní kontrolu, PSKčko, jo. Sem na ty podřízenky a na audit můžete většinou prta ořech, pokud teda nenutíte jakoby tu dozorčí radu, kterou tam máte nějaký zásobce, aby to nějaký audit udělala, buď to vás tam nechala zapojit nebo nakoupila externí nějakou firmu. Což je právě ta dementní rola toho, že pak na ty akcovky taky dneska budeme koukat, samozřejmě je to velice těžký nějakoukoliv kontrolní aktivitu nějakou ujišťovací udělat, je to těžký. A podívám se. Můžete dělat veřejnou správní kontrolu interní auditor? Teoreticky, a to absurdum, oni to i dělají, oni to dokonce mají i smíchaný někde, ale to podle zákona blbě, ale oni to tak dělají. Jako. Takže jako by neměl by, ale dělat to asi v reálu může dělat kdokoliv cokoliv dneska, když jako může dělat paní z podatelné auditorku, tak proč by neudělat tohle, jo? Ale jako správní to asi úplně není. Ta veřejnost správně, takhle, může v jednom případě, když chtějí nahradit právě výkon toho interního auditu, toho správní kontrolu někde, tak oni řeknou, my pověříme odbor interního auditu, aby udělal veřejnost správní kontrolu na tu podřízenku. To jde a dělá se to, jako často se to dělá, protože tím vlastně nahrazujeme ten proces toho, že nemůže na tu podřízenku jít. Ale už je omezený tím procesem, že nedělá audit, ale dělá tu kontrolu, zase dělá, má ano nebo ne. A nebo se jako na to vykašlete, jako ten auto uděláte to správně a pak to nějak jako nikdo nebude napadat. Že? A kdo to dělá běžně, tu veřejnou správní kontrolu? To dělá kontrolní výbor? Nebo kdo ne, oni mají přímo odbor kontroly, veřejnou správní kontroly. Jo, odbor kontroly jako výkonný. Tak. Někdy to dokonce smíchávají, že mají do buba dohromady, že mají odbor interní auditu a kontroly, to taky dělají a nikdo to nerozporuje. Takže i ta varianta tady jak v reálu taky může být. Já se u tohle teďka začínám ztrácet. No, to znamená, to je tady. Začíná tady nervózní. Ale to je ta veřejnost správní kontrola, to je ta dvojka. Ta většinou bývá tady. Jo, v té manažerské odpovědnosti bývá ta veřejnost správní kontrola. Protože vlastně manažer si kontrola. Mám úřad, manažera jsem si považoval tajemníka, veřejnost správní kontrola je kdo teda na úřadě? Vedoucí odbor veřejnost správní kontroly, který podlíhá tajemníkovi, nebo nějaký možný. A ty jsou v obcích nad 15 000, tam musí být takový odbor. Většinou bývá i v menších obcích, jako by je. Jaký odbor kontrolní odbor bývá? To je interní audit. To je interní audit. Interní audit je nad 15 000. To je kontrolní výbor. Takže musíme mít přijít na úřad a najít tam veřejnou správní kontrolu. Určitě tam nějakou formou bude vykonávána, jestli to bude nazvaný odbor nebo ta činnost někde bude v nějakém popisu té struktury, která bude měla být, byla dělána určitě, protože právě oni dělají to, že oni dělají ty podřízenky. Jo. To většinou bývá hlavní náplň, že oni jdou jednou za rok na tu školu a tam zkontrolují ty výdaje. To dělá odbor veřejné správní kontroly, nebo jak to je nazvané? Odbor kontroly se jmenuje.
Může být různě, jakoby, jo, oni to mají různě nazvat. Ale ze zákona to je veřejnosprávní kontrola. Ten proces, který oni používají, je veřejnosprávní kontrola a název odboru může být různý. Jo. Takže s tím taky dneska budeme tady pracovat, tak to jak to jako jak využít, použít, tak aby se to někam dosáhlo. Chceš já to zase pustit? Jo, jo, to máme. Takže veřejnosprávní kontrola taky popsaná na té přistrovacíce. Kontroluje nakládání s majetkem a s hospodařením města. Může i v rámci toho, té své činnosti teda jít i do těch podřízených organizací a akciovat? No, to je výzva, to je otázka. Jakoby. Já si myslím, že by to dostal, pokud to v rozpočtu měla mít tu oprávnění, ale většinou tak nebývá, jako, že ho nechodí. Jakoby, a mohlo by se to definovat? To je nejvíc, co jsem chtěl říct, jakoby, co se tam definuje, tak to bude. Že? Já to nemůžu odepřít samozřejmě, v žádném případě. Radnímu pro tu danou oblast nemůže ten podřízený ředitel toho subjektu něco odmítnout, to nemůže v žádném případě. A takže když by se stala třeba radním za hospodaření tak, a nebo je to třeba radní, která má se školství, tak by si klidně dal nějaký popis těch vašich aktivit, že máte oprávnění ke kontrole těch organizací, které máte vaši kompetenci. Mm-hmm. Tak to je rozdíl, že každý má nějaký sektorové oblasti ty, a pak tam může chodit. A ono tak většinou funguje, že vy napíšete dopis a já to během dvou dnů pošlou ty výstupy, jako když jste radní pro tu danou oblast. Mm-hmm. To si myslím, že by neměla být problém tohle. A pokud tam říkáte, hele, a tady něco divného, jestli to nezdá, tak já bych ráda, že správně kontrola toho stojí subjekt. Tak to řeknete tajemníkovi, starostovi samozřejmě taky asi. Problém bude, když nemáte tu většinu v té radě, to už pak je o tom vyjednávání. Jako. A pokud ji máte, tak je to úplně v pohodě, to tam jako pustíte, to bude rychle. Já mám teda ještě k té veřejnosprávní kontrole, ani je dotaz, ale spíš si myslím, že jsem to zažil na úrovni ministerstva a vlastně i viděl na úrovni městských částí, že vlastně na tu veřejnosprávní kontrolu přijde vedoucí odboru kontroly. A má sebou externího auditora. No, on tak. Si tam může jako nanominovat odborníky zvenku, že jo? Může, říká se tomu ten, jestli to říká. No, je to možný podle zákona, on se může přizvat experta, dejme tomu, že takhle nazveme, dneska nevím, že se přizvat ten název, je to možný. Je to osoba, která je zapojená do toho kontrolního týmu, v tom protokole je napsaná jako osoba, která tam je zapojená, expert, dokonce ho někdy třeba i platí, což taky je možný. A úplně jako špatně bych to třeba a priori nemusel vidět, pokud ten člověk jako fakt je kompetentně a dělá nějakou specifickou oblast. Jo, třeba jsem viděl, že se přizvali soudního znalce třeba do nějakého týmu, právě byl to právě audit na ten fotbal, co tady byl probíral, že tam nějak jakoby manipulovali s těma penězma, tak tam byl přímo člověk, který tomu rozuměl a byl jakoby odborník expert v tom týmu. A byl to i soudní znalec, tím pádem tam zpráva měla větší váhu. A to jmenuje teda ten starosta nebo ten... Vedoucí té kontrolní skupiny si může přizvat toho odborníka. Jo, ale samozřejmě, když starosta mu nedá peníze, tak ho tam nemá, že jo. Takže to by nějaká symbioza samozřejmě. Jo. Tak jo, tak jestli nevadí, dáme chvilku pauzu. Jo. První blok máme za sebou, kolik dáme 10 minut? Dobře, tak jo, jdem dál. Tak jo, teďka teda krátce zkusím jenom, jak se audituje a pak se k tomu témata společně, co vás zajímá, musím se o tom povídat, takový to už to bude jako ta poslední část. Jak se audituje? On tady o tom radím budeš taky malinko nakousnul. V tom auditu, ono to je vždycky, když to bude dělat sami, tak je podstatný, jakoby si to pěkně rozmetlovat, ale nejdůležitější podle mého názoru je, než vím, co chci konkrétně fakt reálně v tom auditu zjistit, tak si na tu přípravu samotnou. Já to zhodím tak, že vlastně ten audit má dvě takové hlavní fáze. Jedeme do půlky. První fáze je příprava toho auditu samotného, a pak je výkon auditu. Příprava, výkon. Samo v reálu, pokud ten audit děláte poprvé sami, vlastníma silama, tak to funguje tak, že ta příprava není někde v půlce, ale v reálu ta příprava může trvat třeba 70% toho času samotného výkonu celého té zakázky auditní. Tak jenom na to chci jako upozornit, může to být obráceně, a to je v případě, pokud jenom to třeba dáte už po druhý, po třetí, už to znáte ten proces, který auditujete, už víte, jaký tam byly v minulosti problémy a tak, tak potom z toho může otežit, ta příprava bude už tam kratší, teď víte kam šáhnout a výkon pak bude trvat další dobu. Právě proč to říkám, ono tady padlo pak, kdyby se neměla externí firmy, cokoliv, tak ta příprava, myslím, většinou stejně, já si musím udělat sami, abyste věděli, zadávat něco obecně. Fakt je vyhazování peněz, protože potom jakoby široký zadání, strašně moc peněz vám načaržují potom ty firmy všechny a pak máte nevědět, co vám z toho vypadne jako na závěr. Takže ty fáze, které jsou, předběžné šetření. Jako zastupitel, jako radní, to budete mít relativně jednoduchý. Vy si napíšete tý svý podřízený organizace třeba, kterou máte v gesci, tý škole nebo někomu, a já chci veškeré dokumenty za poslední půl rok nebo za poslední rok nebo dva roky, které se nějaký oblasti týkají. Ty dokumenty si prostudujete a pak případně pojete a zeptáte se přímo toho odpovědního buď to ředitele nebo nějakého ekonomického šefa ekonomického odboru a on vám to vysvětlí. Jo. Je to triviální, ale to je ta vlastně příprava samotná a ty podklady, které jsou podstatné.
Ještě předtím, co může být, a co se právě v audit odlišuje od kontroly, je, že si uděláte vlastní analýzu rizik, což zní strašně komplikovaně, ale v reálu to tak nebývá. Vy víte, co je, jaký budou třeba největší rizika v oblasti, řeknu třeba majetku. Zase napadnou jako největší rizikové věci. Prodej. No. Investice. Takhle, když jsem mohl psát takový dobu, kdybych jako na to měl nějaký seznam, tak měl investice. Prodej pod cenou, no jasně, no, ale jako tak, tam jde spíš o to, prodej pod cenou, že tady těch věcí budete mít třeba 15, 20, které vás napadnou, jakoby ty rizikový, jo. A protože toho času nemáte tolik a kapacit, tak si vyberete ty nejrizikovější. Tak si jenom řeknete, jaký třeba v oblasti investice nebo prodeje jsou jakoby pravděpodobnost výskytu, se tomu říká, to je, jak často se ta věc může vyskytnout, výskyt, pravděpodobnost a dopad finanční většinou. A když si řeknete, jak často se může stát nějaký průvod v té investici, jednou za rok, dvakrát, 50krát, jo. Dělá se většinou tak, že máte na škálu 1 až 5, na grafu, tady nějaká pravděpodobnost výskytu, dopad, a třeba řeknete u těch investic jako, tak moc jich zase nemáte, investic do roka, třeba jich máte 10 jako velkých na velký radnici, třeba 5 na malý radnici. Takže ta pravděpodobnost nemusí být až tak veliká, když teda máme třeba 1 až 5 jako ve škole, aby to bylo jakoby jednička nejmíň, pětka nejmíň, aby to bylo pochopitelný. Tak to teda zkušíme i na vaše, a jo, pak jsou komplikovanější metody, ale takže třeba u té investice pravděpodobnost je to třeba ve dvojka, protože toho nemáte tolik, ale dopad může být finančně velikánský. Jo. No to je jednak, to dáte na ty hodnoty, ty částky. Takže vždycky dvojka, dopad třeba pětka. Velikánský riziko. Tak jste jenom ohodnotím jako nějak kvalifikovaně jednoduše, jaká je velká šance, že se to stane, ten problém, o kterém já přemýšlím, a jaký je finanční dopad na ten můj rozpočet. Tady pak je to nějak vidět s těma různýma hodnotama, které si dosadím, těch rizik třeba budu mít pět. A samozřejmě to nejvyšší riziko vždycky pak si vezmu jako první a to budu na to se koukat. Jo? Jenom jakoby, je to takové jednoduché cvičení, abyste se vzali prioritně ty nejdůležitější věci nejdřív. Tady máte furt mandát 4 roky, reálně 3,5 nebo 3, 3,5 z kampaní, tak jakoby času relativně bude na to nějaký čas, tak jde o to prioritizovat to, co udělám nejdřív a to, co udělám až potom, protože všechno najednou neudělám, to neuděláte nikdy. Druhý zdroj, jako jak se nějak rozstřídit, udělat si to analýzu rizik, jednoduchou. Tak opravdu jednoduše, 1 až 5, pravděpodobně, že se to stane, a 1 až 5, že to je v nějaký finanční dopad, v řádech miliard nebo milionů, to už je jedno, oboje může být veliký pro vás. Tak druhý je, že už tu kauzu znáte i z té kampaní, když to byl průšvih, tak se takhle nazvete rovnou, protože to je urgentní, je tam nějaký problém třeba, takže i to je jiný hledisko, jako do toho vašeho auditního procesu postavit. Takže pokud tohle si začátku uděláte, vím, že mám 15 procesů pod sebou a z toho, dejme tomu, že 5 je těch fakt významnějších z pohledu dopadu toho rizika, že se něco může stát, tak těch prvních 5 bych si vzal, to bych řešil primárně. Toto si udělám na začátku, pak si k ní vyžádám podklady. Jo? Už to je třeba i v případě investic, máte třeba 15 investic, tak si vyhodíte, která je ta rizikovější. Jo? Jenom investice mám v tom batchi, v tom svém procesu, tak mám 15 investic a ty nejvíc rizikový, ty největší většinou to budou, že jo? Protože ta se stane jednou za čas, ale pokud to je investice za 30 milionů korun a vím, že to bude špatně, jak z pohledu podvodu, tak z pohledu nějakého dopadu finančního, když to má na to dotace, která pak může přijít jako zpětní kontrola a sebrat mi ty peníze, tak se na to budu koukat jako první. Jo? Takže i tohle se to udělat normálně v těch samotných konkrétních stejných typech procesů. To si určitě udělejte, potom si vyžádáte ty podklady, když už je máte, třeba si pak popovídáte i s těma šéfama těch odborů gesčních, kteří to mají na starosti, nebo s těma šéfama těch podřízenek, a už máte informace, že už se vám z toho vyplyne, že já chci v tomhle dokumentu něco divného, vysvětli mi to, a on to nevysvětlí. Už je to úplně jasný, tak si dáte jako vykřičník, který tohle dávám bokem, na to se pak budu koukat samotným auditu, mám to hotový, a pak si dám konkrétní cíle té prověrky, a to je taky důležitý, tam už formuluju, co chci finálně jako zjistit. Takže vím, že mám investice na výstavbu a nevím, okruhu, nějaký silnice XY. Vím, že tam mám jakoby problém v tom, co jsem konkrétním případě mám, že byl netransparentní výběr toho dodavatele v té zakázce. Mám tam třeba jako offshoreovou firmu nebo něco takového, tak už si řeknu, tak já mě zajímá primárně, byl transparentní udělaný výběr podle zákona o veřejných zakázkách. Pokud to třeba bylo mimo režim zákona o zakázkách, nějaký podlimitní částka, třeba pod 2 miliony nebo pod 7 milionů, tak je tam nějaká jiná jakoby proces výběru toho dodavatele, je tam nebo není, a na to se budu primárně koukat. Pokud tady se něco dalšího nevadí, tak může to být samozřejmě víc, ale tady můj cíl, jako se si uvědomili, že zahledit se na čátku je fakt špatný. Jo, protože opravdu stačí přijít aspoň na jednu věc podstatnou a přijít na ní, než jako být 50 věcí, které pak rozdělám a nic mi z toho nevypadne. Jo. Tak to je taková ta úvaha toho procesu, který si děláte i sami. Díky vašim lidem třeba si to rozhodíte mezi sebe v rámci zastupitelů nebo radních, třeba máte nějaký kapacity nebo máte nějaký asistenty, kdo vám s tím pomůže.
opravdu tohle je důležitý a ten cíl si, to je vlastně otázka, na kterou si odpovědět tam položte vždycky. Vždycky si dejte, jakoby, jo. Co konkrétně chci odpovědět. Jo. Byl transparentní výběr dodavatele na tuto stu, jakoby, jako konkrétní stavební akci. Byl tam třeba dodavatel, který historicky funguje a je netransparentní. Tady padlo různě u cigára, že máte firmy, které tam fungují 100 let, nebo 27 let tam fungují, jsou úplně u všeho. Já si kabel v jednom malém městě, tam se jedna firma dělá všechno. A byl úplně stejný komentář, jako tady od vás padal, že oni jsou nejlepší, protože dělají všechno, no, tak to asi je divný, že? Tak probíhaly tam ty výběry, máte nějakou logiku nebo ne. A je to zacílení se, co vás konkrétně na tom problému zajímá, bez toho dál potom se zahltíte. To jsou ty cíle. Pak testování a vzorek, to je druhá věc. Když děláte nějakou věc, která fakt jakoby je jednoduchá, máte jednu zakázku, tak to je v pohodě, ale když máte procesy, které se hodně často opakují, třeba můžete mít podezření, že nějaká paní vyvádí peníze na účtárně, nějak účtuje nějaký fiktivní účet, někam to letí ty peníze někam jinam. Zařídí si efektivní účet, si ho zřídí v bance, pak ty peníze poplácí. A nebo třeba vás bude jenom zajímat, tak jestli tam jsou nějaký špatně účtovaný DPH, třeba taky jsme to dneska řešili, jo, že špatná sazba DPH účtovaná v nějaké oblasti a je tak blbě účtovaná, že já přicházím velký peníze. Takže v rámci toho roku třeba 5 milionů korun. Tak tam, pokud už budete mít takový proces, jako máte víc faktur, který ověřujete, tak si ten vzorek musíte vzít. Teďka budete mít systém účetním se vědět a víte, že tam je třeba 1000 faktur. Jako to je pekoto rád, že jo? To, jakoby, to byste asi nestíhali. Takovou to se takzvaně vzorkuje. A to děláte vždycky tak, že se náhodným výběrem, opravdu nedělá do toho nějaký systém, vyberete třeba 100 faktur z těch 1000. Jen to zúžíte. Když vyberete vždycky 100 a víc, to statisticky vychází, já to přednáším na vysoké škole, tak potom už tohle z toho pohledu máte jasný obrázek o celém systému. Když vezmete 100 faktur z 1000 nebo z milionu, to už úplně jedno, tak vám to řeknu o tom trendu, jak funguje ten samotný systém. A teďka z těch 100 faktur zjistíte teda, že to DPH bylo blbě, blbá sazba využitá, dejme tomu třeba v 15 fakturách. Tak už víte teda, že to je fakt problém, za prvý, že tam fakt nějaký únik máte vyčíslený. A když to uděláte takhle náhodně, že berete těch 100 faktur z 1000 nebo z milionu, fakt náhodně jedna, druhá, třetí, nebo v Excelu, tak jak se vám to dá, má funkci náhodného výběru, jo, taky to jde. Tak ho použijete, tak potom můžete říct, že systém se tváří tak, že 15% selhání systému tu chybu tady máte. A už pak v tom vašem výstupu závěrečným je, já tady mám systémovou chybu, nejenom, že jednou utekla peníze, faktura za 150 tisíc, jakoby s DPHčem, který byl zaúčtovaný, ale pokud je takhle často, tak mě selhal systém a to už pak řeším. Mě jakoby, i vás mělo primárně zajímat to systémové selhání. Ty kauzy jsou taky zajímavé, ale to většinou napravíme tak, že to, jakoby, tu kauzu řešíme. Je to velký oprus jakoby, to řešovat 2-3 roky zpátky a pak už jako jdeme dál. Jo. A právě to je, proč tady dneska i jsme, aby jsme na to koukali systémově, že pokud máme i zakázky, nejenom tu jednu špatně, ale mě by zajímalo výběrka, třeba mají výběrek za poslední třeba 5 let, mají jako 250 výběrek třeba od malých po velký. Opět, já se vyberu na mátku, třeba těch výběrek 20, když to bylo hodně 100, bylo hodně, tak než 20. A úplně stejně jdu a zjistím ten trend toho nastavení systému. Jo. Když u půlky těch výběrek bude špatně něco v té blbě výběrová komise, nemá nějaký transparentní zápisy třeba. Jo. Nebo tam budou blbý termíny, které oni nasazovali a má to nějaký dopady zákonný, když ty jsou tak podstatní pro vás, ale je to divný, že proč něco zředili o 5 dnů díl, třeba už se na to můžete koukat. Tak tyhle systémové výstupy jsou pro vás kvalifikovaně větší, lepší, než jenom ta jedna jediná kauza, kterou děláte. My jsme teda opoziční, ale možná, že to bude zajímat, co se teď ve vedení, jaký všechny materiály si můžu vyžádat zpátky do výběrových řízení? No tak jako radní, který má, jestli může cokoliv samozřejmě, jakoby, druhá věc je, že hodně věcí už máte v registru dneska, jako, tak já už tak jde. Já mluvím nad registr, prostě řekněme. Takhle co má smysl, jako, kam zpátky byste šla, jo? Já obecně bych šel tak 3 roky zpátky v té první fázi, kdyby se koukal. Kdyby to bylo strašně moc, tak ten minulý, kdybych se vzal první, jo, nebo ty objemy toho vzorku právě, to je to, co nám první jako nás limituje. Když už tam máte fakt jakoby velkou obec, která má fakt velký počty zakázek, mají třeba 300 ročně nebo 200 ročně od drobností po nějaké velké věci, tak se to dělá. Když to jako bude, jo, aby jsme jako se nezahltili tím, že jdeme úplně všechno kompletně. Já vím, že to archivujou jenom 10 let, čili musí mi dát kompletně všechny ty všechno, co mají k tomu. No, tak samozřejmě, no jasně, pokud tu kompetence jako radní máte, no, tak samozřejmě nemusí. Jo. No, ale jako opoziční. Pozor, když jsme v opozici, tak, jsme zastupitelé, tak jak můžeme ty informace získat co nejefektivněji, no, a co nejlepší? Opět máte politickou dohodu nebo podle 106, můžete 106, ale samozřejmě jako chtít jako všechny zakázky najednou. Jo. Fakt to bude hodně těžké, ty systémy přístupy rolovat přímo do toho, jakoby procesu opozičního zastupitele, nebo to peklo. A jde to v kontrolním, kdybychom měli předsedu kontrolního, jde to zpátky? Vy budete mít jednodušší to zrát tomu kontrolnímu odboru, aby to zkontroloval, ale zase nemáte jistotu, že ten šéf toho kontrolního odboru bude jakoby kompetentní a bude to chtít udělat. Jakoby, jo. To je, zase vy na rovinu vy nejste auditoři, vy jste jakoby politicky zvolený lidi, kteří vládnou tomu městu, a od toho ty kontrolní funkce tam máte.
Těžko vám v tomto chvíli poradit, protože 100% co jde. Nadlimitní zakázky by mělo být vyhlášené na internetu, by mělo být jako zveřejněné v rejstříku, ve věstníku, to se dá. Problém budou ty podlimitní nebo zakázky malého rozsahu vždycky. To víme všichni, teďka nad 50 000 jsem se smlouvu musel zveřejňovat, tak tam aspoň víte, jako, že ta smlouva vůbec existuje, takže co bude rizikovější, když budou mít takový to malý přikrádání, tak budou ty smlouvy pod 50, jo? Ty ani vlastně neuvidíte. To právě rozdělují. Takže to se dělá první, že bych si vyžádal já seznam. Jako první, co bych chtěl seznam, jakoby jenom já chci seznam všech zakázek malého rozsahu, rozsahu tolik a tolik, za poslední tři roky zpátky. První, kterou bych chtěl, a to by vám úplně dát, měli, nemají důvod vám to nedat. A to je po té neformální linii jakoby toho pozitivního zastupitele, který ty vazby tam má, že to dokážete, nebo podle 106. Pokud seznam už mám, ještě v tom seznamu bych to bych chtěl, v tom seznamu chtěl bych tam mít jakoby částku, předmět plnění dodavatele, aspoň no, něčeho. Už to mi nedali. Nedali vám to? Říkám, že mi to nedali takhle. No, neformálně určitě, já myslím, že budete 106, ale jako, myslím, že podle 106 vám nemají takový seznam důvod nedat. To jsou veřejné peníze, jakoby utracený z vašeho rozpočtu, tak to není důvod. Jo. Pokud ten seznam už máte, pak můžete si to zopakování udělat sama, že pak už budete chtít třeba jenom tyhle tři jsou divný, nebo zjistíte, že co pak teda, když ten seznam máte, tak je dobrý udělat, já se to předbíhám už tím tématem, ale to je jedno. Vysčítat si limity, si vysčítat. Zjistíte IČA, normálně dá se dokoupit to jedno IČO, otočit to, že máte 250 zakázek, tak zjistíte IČA, u každého IČA, aby vám padlo, kolik jakoby načerpalo 3 roky. Když přešli na limitní faktory nejenom podle zákona, ale i podle vnitřní směrnice, když si taky vyžádáte, určitě ty by měly být dostupný, taky určitě. Tak už víte, že máte limit pro zakázku napřímo 300 000 třeba, přesto bývá. A když tam za 3 roky pobral třeba, já nevím, 2,5 milionu, tak už to je divný. Tak už víme, že jsme třeba u služeb jako nad limitem zákonem, a kdyby to bylo třeba 1 500 000, tak už taky mám riziko nějaký, že jsme nad limitem jenom toho samotného úřadu. To je tam určitě to tendrování. A to bylo u těch menších subjektů, to bylo hodně častý, že oni tam to dávají takhle na ty objednávky, tam to jede a tím to dělají. Jo. Vlastně řeknu, my nemáme žádnou smlouvu, my jsme to dělali podle objednávek, ale jsme průběžně podle naší potřeby. No, to je jasný, klasika. Takže primárně... Mám právo se zeptat, na to asi jsem žila ta otázka, kdyby mám právo se zeptat, kdo se v ní přihlásil, ten seznam těch uchazečů. Jo, jste uchazeči, jakoby jo. No, ale já mít třeba jak vybojovat. No. To je většinou ve věstníku taky, to je většinou těch věcí. Ve věstníku to určitě bývá, ale nebývá to v těch zakázkách malého rozsahu. Tam jsme zase na tom, jako, tam to bude vždycky větší problém samozřejmě. Zase neznám důvod, proč by vám to neměli dát, ale můžu komunikovat tím, že tam je obchodní tajemství a tak dále, takže vám to můžu dát za červený, to se může stát. Jako, jo. Já bych to vyžádal, uvidíme, jak to dopadne, vždycky bych z toho nebál, protože pokud to je veřejná nabídka, proč by neměla podlíhat veřejnosti, ale nečekejte, že vám tam ty věci třeba všechny jako sdělej. Minimálně co by vám měli sdělit, to dodavatele jeho jméno, to plní, by, vlastně na druhou stranu to plní by mělo být definovaný většinou v té zadávací dokumentaci. Pokud je ale nějaký, že dávají analýzy, kondolýzy, jako takové ty blbosti, tak to vždycky bude peklo, jako by, jo. Tam s tím můžou nějakou formu operovat. Jo. Všechno ostatní je komplikovaný, tak když tak napište nám, nebo pořád, když tak nejkrát, když se s tím potřebovali pomoct, nebo něco, tak se na to může podívat separátně, případně i kluci třeba ze sněmovny, taky už to jako dělal Adam Zábranský, třeba nechcel ty katra, aby ho tady zaspamoval jako od vás, jo, ale tak určitě už dělal hodně 106, který jako by se mu podařilo dotáhnout až k soudu. Jo. Takže nějaký tady i pirátský know-how je, který se dá použít samozřejmě i ty žaloby případně, kdyby to nějak nefungovalo. Ale říkám, bez toho, abych vůbec věděl, vůbec dodával, se neposunul dál. Takže tohle bych takhle roloval, pak si vybíral ty vzorky, pak šel do větší detailu. Vlastně ten bych dělal tak, že bych ani nedělal krásně obrázek, ale vybral si ty, které jsou rizikový na to, abych se nějak podělal do větší detailu. Jo. To je ten hlavní přístup auditu oproti kontrole. Kontrola to dělá jinak, tam má všechno, ale po všem. A vybírá se namátkově, ale pak kontrola nemůže dělat ty závěry v systému, které nás primárně zajímají. Nás zajímá, jestli funguje systém zveřejných zakázek nebo je jako divný. To je to, co by mě zajímalo jako teďka v tuto chvíli do budoucna víc, abych měl tu zpětnou vazbu. To, že byla nějaká kauza, je to samozřejmě špatně, můžu to řešit zpátky, ale já chci, aby se to hlavně do budoucna už nestávalo. A to je ten auditní pohled, který to chci právě dávat. Jo. Aby jsme, nás zajímá se systém zakázek, systém investic, já nevím, systém přidělování bytů. Taky, nebo systém jako čehokoliv, co tady můžu jmenovat, je smysluplný, má nějakou logiku a je transparentní. To je to pro nás to podstatné. Já to fakt dneska si nepomůžu s těma dokumentami vyhnutat, ale logika takhle, já bych šel primárně od zhora. Seznám, tam si nějaký tři ukazatele, které mě fakt zajímají, pokud už je mám, už to z toho bude výhra, tak potom a chcete konkrétní celý spis tomu dostanu dalšímu. Takže to je to testování. A jsem zmínil to jako, že opravdu, když máte nějaký vzorek, který je rozumný, na stovku jste většinou pohodě, pak mi to řekl, to říct, systém nefunguje a já chci mít systém. A to je to, co byste měli chtít primárně, mimo kauze, když kradou jako by si nějak malou domů. To je samozřejmě problém, jako, když tam jsou nějaký vazby s firmy. Ale už to, že třeba jedna firma vám vypadne, že realizovala dodávky stavebních prací ze 70% za poslední tři roky. Zajímavá informace. To
systémově, buď to je fakt jediná na světě, nebo v tom daném území, anebo tam něco jakoby je divně. A pro vás to je krásný argument, jako zastupitel, já to moc nerozumím, jak se mohlo stát, že ze 70% to dává jedna firma, která jiná neexistuje na tom trhu. Jo, uděláte poptávku nějakou, jenom nevyžádanou, víte, že to tak není. A krásně pro tu argumentaci tu politickou vám to pak slouží jako kvalifikovaná informace. Není to jenom takový plásnutí do vody, že tohle to nebo tohle to. Ty čísla v té tabulce krásně pak někdo kdokoliv bude už jako rozporovat. Pro vás to je lepší jako výstup. To už se tady pak tady dostávám k těch extrapolací zjištění, že určitě, když máte ten vzorek nějaký vybraný takhle náhodně statisticky, tak ho můžete dát do toho systému, do toho obrázku systému ho posunout. Je to systémový selhání a mě jako radnímu vadí nebo zastupiteli. Systémový selhání, ta radnice nefunguje systémově. Což je důležitý, naopak je špatně, pokud byste dali jenom jednu zakázku z 250, řekli, že je blbě, a pak jste operovali třeba i v médiích, v novinách, tady nefunguje systém zakázek, protože jedna byla blbě. Jo. Tak byste se mohli utrhnout od studu, a o to ani nejde o tu studu, ale jako je to špatná interpretace toho samotného závěru. Proto se to vzorkování vlastně dělá. To je ten jediný hlavní důvod. Aby se ten systém mohli popsat tak, anebo tak. To je podstatné. No, jak jsou komunikací závěru, samozřejmě může být pravda, že pokud máte jednu zakázku z 300, a ta zakázka byla na 80% rozpočtu celého té obce na NERM, tak taky to je závěr, který pak můžete posunout dál samozřejmě. Jo. Nejde jenom o tu četnost, ale o ten objem toho finanční objem té transakce, kterou posuzujete. Oboje dvě se musí posuzovat. Máte 300 zakázek, ale tahle byla tak riziková, že ona vlastně by byla, kdybyste to vzali investiční akci, měli 15 a ta byla 80% alokace, tak ona byla takhle největší riziko a stejně, co se pokazí tady zkazený systém. Systém měl tak fungovat, aby to největší, ta je takhle nadprahová, jako by vychytal vždycky. Taky jsem to tady minule zmiňoval ještě k těm interpretacím závěrů. Pro veřejnou zprávu platí pravidlo, které mají standardy INTOSAIF, nejvyšší kontrolní úřady, 2% chybovost je přípustná. Strašně přísný, ale tak to zkrátka je. V veřejné zprávě u evropských dotací to posunuje mezi 2 a 5, jakože ještě v pořádku a na 5% už se selhal systém. Takže pokud máte 100 faktur a dvě budou ještě blbě a zbytek dobře, kvůli tomu DPHčku, tak se stala nějaká chyba. U systému by to nemělo být, jako když máte informační systém, tak by se to stávat nemělo, ale pokud paní teda opravdu má celou tabulku a už to je sama jakoby jednu fakturu po druhé a nemá to nějakou logiku, tak kdyby chyby se ještě tolerujou. Ale 3 chyby a víc už selhává systém a paní už to musí dělat malinko jinak do budoucna. Tak to je taky podstatný, ta chybost, abyste viděli, já tam napíšu 2% a to říkám vždycky. Systém je OK po 2% chybovosti. A je to vlastně práh přípustný pro co jakýkoliv netransparentní věc veřejné správě. Máte rozpočet 100 milionů, podle obecných pravidel, když 2 miliony se použijou nějak nesprávně, tím, jak je špatně nastavený systém, tak ad absurdum ten systém ještě funguje, jako jak by měl. Ale pokud jsou 3 miliony, tak už ten systém nefunguje, jak má. Je to nějaký pravidlo, který se přijmulo, pochybuju, že hodně na ty věci někdo bude chtít přísňovat, to si myslím, asi, že ne, ono je fakt hodně přísný. Jo. Ale je to použitelné pravidlo a tím taky můžete operovat, cokoliv vám pak z toho, ty vaší prověrky, kterou si uděláte, takhle vyřešíte, ale mě ten systém se nelíbí, protože ta chybovost je podle standardu mezinárodních úplně mimo, já chci, aby to fungovalo po ty 2%. A z toho aplikovat úplně na všechno. Na celý rozpočet, na konkrétní aktivitu, kterou máte radní pod sebou, nebo jako zastupitel vás to zajímá třeba, jo, oblast sportu třeba, máte rozpočet na sport třeba 5 milionů, takže jako opět tak se dá na celý ten sport, nebo na ty jednotlivý dílčí aktivity. Je to 2% péče na nějaký kusus auditorský oblasti? Tak, mají to definovaný ty standardy INTOSAI pro nejvyšší auditní instituce, jich to přímo je definovaný, takže to je definovaný standardem mezinárodním, který je přijatý Romskou deklarací všude. Takže takhle podle tohoto postupu NKU. Že NKU vlastně, když definuje selhání systému, tak vždycky ty 2% tam jako musí najít a víc. Jo. A jiný benchmark není v té veřejné správě, tak proč ho nepoužívat jakoby v tu chvíli, že jakoby jste teda v té fázi, že to kritizujete, je to komfortní, až to budete řídit, to je toho systému. Dostat to po ty 2% bude opravdu peklo, jakoby, tak s tím stavem, který tam budete mít, jakoby, který tam třeba historicky bude fungovat za 7 let. No a co nás zajímá nejvíc, jakoby, a to já taky chci dneska tady, a fakt jakoby, ten audit by neměl primárně sloužit jako pranýř někoho, ale primárně ten systém jako najít, co v něm je špatně a napravit. Jako to je ta hlavní myšlenka, co my chceme. Jo. Neděláme veřejně správní kontroly, který chodí a říkají ano nebo ne, špatně nebo blbě, pokud bude to s tím dál. Jako, jo. Tam ještě druhá, když už něco špatně, tak jak říct, proč to bylo špatně. To je taky důležité jako říct, jako, mě se to zdá jako hodně populisticky laciný, že to bylo špatně něco, ale hledat ty důvody. Objektivní důvody můžou být, ten úředník třeba opravdu rozhodnul, protože neměl nějaký zvrátí informace, bylo to špatně, bylo v nějaký tísnivý situaci, nebo třeba bylo to menší zlo v té dané chvíli. Jakoby, třeba se mohl rozhodovat mezi tím porušením zákona jedním a druhým, taky tak rozhodl. Takže vždycky je férový napsat, jakoby, i pokud už jako vím, že tam nějaká chyba byla, tak se snažit okomentovat ten důvod, proč ta chyba vznikla a analyzovat ji. Jak spolu toho systému do budoucna, myslím, už nestávalo, tak z toho důvodu ty osobní odpovědnosti. A když se ptám vás, jako, co si myslíte s tou osobní odpovědností, nějakou chybu takovou najdete, co s tím potom dál? Jak s tím budete nakládat? Budete mít zakázku za 20 milionů, bude špatně, dostane to firma, která tam kupuje 27 let, co s tím?
to pro vás bude ta největší výzva, jak to dost jakoby manažerské jako uchopit jako ten odpovědný radní nebo zastupitel, který to jako řeší jako z té role toho hlídače, toho hlídacího psa. A pak samozřejmě z té politické roviny, pak i z té mediální. Že? Jak to vlastně uchopím, abych jako s tímhle závěrem nějaký mohl pracovat tak, aby to mělo nějaký dopad. To může být sebevětší chybu, a ještě v šuplíku, tak je v šuplíku. Že? A ještě to chybu nebudu prezentovat, tak co, tak já přebírám odpovědnost. To taky vždycky uvědomit, jakoukoliv zprávu, jakou dostanete od kohokoliv, kterou se i objednáte, tak v ní ten závěr může být. A vy s tím závěrem jako máte povinnost, jako ten jakoby už úřední osoba, bohužel, jako, tak už to je, jste v tom veřejném právu pracovat. Jo. Často se stane, že si někdo zadá audit, má výstup a pak ho dá do šuplíku. Jo. Tak dokud tam ty 4 roky na té radnice budou mít ten prime, tak je v pohodě, ale pak jim může přijít potom, vlastně jako, že tady ten výstup byl a ty si s tím nic nedělal a jelo to dál, a ta ztráta šla na tebe. Tak si taky uvědomuji, že to vlastně ta odpovědnost potom do budoucna, pokud to zpětně nechám být, anebo si dál jako jde za mnou, taky ty musí si to uvědomit hodně. Já nechci s tím děsit, ale jako by takto skákat v té veřejné správě je, ty nároky na toho veřejní úřední osobu jsou jiný určitě než na normálně běžného občana. Jo. Pokud se tam pak je nějaká oznamovací povinnost, jo, vůči orgánu činným trestním řízení, pokud máte podezření na nějaký jakoby finanční ztráty, jo, že se někdo nechal jako řádný hospodář, jako, jako úřední osoba, tak ty všechny věci tam s tím souvisí, takže je potřeba tohle jako taky o tom přemýšlet, že já se do něčeho tady vpluju a jdu do toho natvrdil, taky pak může být závěr, že musel taky potom jak řešit ten závěr. Jaký jsou možný závěry? Tak personální odpovědnost toho člověka, který selhal, samozřejmě primárně, to první, tak toho člověka v té pořízence může to jako legitimní důvod odvolat samozřejmě, případně vymáhání hmotné odpovědnosti, taky na to se podívejte u vás, jak to je vůbec nastavený. Měly by být nějaký komise, který to jakoby nějakou formu řeší, jo, škodní komise. Jo. Moc jsem jich neviděl, že by v reálu fungovaly v tom úřadě. Když někdo už nějakou škodu způsobí, tak jestli vůbec někdo to z toho vymáhá. Máte nějakou komisi, já si vystatu té komise, kdo v té komisi sedí, co se schází, kolik toho řešila. Škodní komise. Škodní. Většinou teda funguje, třeba když někdo nabourá auto, tak to se většinou řeší. Jo. V tom případě to bývá, ale v případě miliardové zakázky, tak to už nebo milionový, 10 milionů, tam už to většinou nebývá. Jako. Jo. Maximálně myslím, že v zákonu úřednicích je jako paralelně vedle zákonníku práce, je 4,5 paty možný náhrady jako škody způsobený. Problém je u těch kauz, že tu škodu musíte prokázat samozřejmě. To je druhá věc, ale to už je práce té škodní komise, aby to řešila. Takže pokud jste prátky jako zastupitelé nebo radní, nemáte škodní komisi, anebo ji máte, která byla impotentní, podíval by se na to jenom. To už jsme úplně na konci toho celého procesu, ještě na něco přijdeme. Za jakou projektu třeba teďka vlastně ve fázi, kdy přicházíme na konci roku, projekty vykonávají, nějak se vyšle a dají, my přijdeme na nějakou pro nevěru nebo nějaké nadmyslí té zakázky. Je legitimní postup se sejít prostě s tím dodavatelem a požadovat třeba slevu a prostě narovnat ten stav do toho, že vlastně tak, takhle jako řádný hospodář určitě, na 100%. A druhou stranu pak máte ty zákony, limity zákona o veřejných zakázkách, abyste jakoby neporušili zákon o veřejných zakázkách, to je taky peklo. Jako jo. Takže pokud to je v režimu zákona o veřejných zakázkách, je to peklo, protože pokud změníte podmínky té samotné zadání, toho samotného, tak vám to potom zpětně, a když to bude nějaký evropský projekt vůbec, tak tam vám to potom můžou vyčítat, že vlastně se změnily ty základní parametry té samotné zakázky a té soutěže. Jako takže pak je větší zlo, pak budete vždycky bojovat jako s menším nebo větším zlem toho zastupitele nebo radního, který bude s tím, aby zachránil co nejsme ten rozpočet. Vy jste asi politicky obhájíte, že jo? Já jsem dostala slevu půlku, protože to bylo předražený. Na druhou stranu můžete dostat pokutu od OHOSu, která tak velký riziko není, jako, že bych nechci to zkazovat, ale tak to je pokuta, která bývá řádek 100 000 korun, jakoby zatím se větší pokutu neviděl. Na mý to bylo, myslím, 10 milion korun, na mý to tam jako kolik miliard, jako pevno to bylo to. Takže tam bych se tak, toho rizika tolik nebál, bál by se rizika pak těch evropských fondů, jak to je evropský projekt, dotační, nebo jakýkoliv dotační projekt, který vám někdo dal peníze zvenku na to, tak tam jdete do rizika pak ztráty celého toho projektu samotného. Porušení zákona o zakázkách většinou tam je nadlimitní zakázek až 100%, když to je nějaký podvodné jednání, když to je porušení zákona, tak 25% tam je pravidlo, že bývá, že vám seberou, když to je jako špatně ta zakázka udělaná. To bych si jenom vypočítal, že jestli mám riziko, že mi pak ministerstvo financí nebo Evropská komise nebo NKU sebere 25% z té zakázky, třeba 10 milionů, dál 5 milionů, mám se 2-3 miliony, tak bych se do toho šel. Ale toto už takový rozhodování ekonomický toho zastupitele, který bych já nechtěl řešit jako za vás, jako levou dížky. Ale v rámci té oznamovací povinnosti stejně si člověk pohybuje mezi tím, jak by to oznámit a když přijde 100%. Poškodit se nebo ne, přesně tak. Jo, to je velký riziko, to pak fakt je na nějakého právníka určitě, jako s tímto konzultovat, jaký míry jo nebo ne. Samozřejmě, zase pokud to není nějaký trestně právní, tak vás asi kvůli tomu nikdo nezabil, když jako byste ty peníze tomu úřadu nesebral, když jste jako je bránila. Jo. Viděl jsem nějaký absurdní rozsudky, že někoho odsoudili, že vlastně ochránil peníze a pak kvůli tomu odsoudili. Jako, jo. Tak já nevím, tady dnes jsme třeba open card, jo, třeba. Já nevím, třeba příklad. Jako, takže absurdní příklady máme, nakonec teda to měli jako jenom s podmínkou. Ale nechci to zlehčovat, zase jako nechci zlehčovat, ale tohle dilema k tomu se můžete právě dostat určitě. Jo.
Takže určitě jako právníka, aby mě primárně vypořádal ty právní bariéry zákonů, které tady jsou, které se potom bohužel vážou na řádního hospodáře, určitě na 100%, ale nejdřív by řešil dotaci. Vždycky, když tam dotace je, tak by se bál čehokoliv s tím moc hejbat. Zase, pokud už víte, že to stejně vám tu dotace seberou, že to je tak netransparentní soutěží, že někdo přijde, stejně vám to sebere, tak pak bych vyjednával ty ceny samozřejmě. Já třeba, když se tím zabývat nebudu, tak to asi nikdy třeba rozprávat nebudu. No dobře, ale pak to může jít na... tak jako určitě to je dilema toho zastupitele, chovat se jako řádný hospodář. No, jako. Určitě to největší dilema, který budete mít. Jako. Ale se můžeme pak debatovat case by case, samozřejmě nějak bez těmi, které pravidla nějaký nechtěl nastavovat. To bude fakt případ od případu určitě. Mohl bych ti dodat tím, aspoň zkušenost, že se vyplatí asi v takhle případě oslovit toho poskytovatele dotace. Protože tam platí, že většinou ty dotace jsou nedočerpávány v České republice, nejenom v České republice. Čili v jejich zájmu není načerpat ty dotace, v jejich zájmu je, aby to bylo hlavní. Čili asi bych v těch sporných případech moje doporučení začal za tím poskytovatelem, když by jenom trochu rozumnej a řekl si, jak tuhle situaci řešit, že to je, že tam je nějaká obava, jaký doporučují oni řešení, aby to bylo v souladu. Ale moje životní zkušenost, že vám jako žádný formální stanovisko nedej, pošlám vám kontrolu, pak vám to z něj seberou. Jako. Takže jakoby, jako, tak to většinou bývá, jako říkám jako v reálu, ty úředníci jsou alibisti, hodně často, když to většinou bývá staré, třeba je pro vás úplně nová, tak to určitě třeba i pro ně může být úplně nová. Jako. A nebo je to riziko, se to musel, že to rovnou ty peníze půjdou pryč. Fakt bych primárně, pokud na něco přijdu, fakt si to fakt hodně sanalizoval s právníkem, dopady na ty všechny možné předpisy, které tam máte v tu danou chvíli, a pak bych volil jakoby, to menší zlo, který jakoby, je ten řádný hospodář, co vás jako, mým bude stát. Jako. Říkám, měli jsme open card, někdo sedí, někdo má burninku, někdo ne. Že? Jak to dopadlo, že jo? Taky úplně sci-fi bizár, jakoby, neskutečný. Je teda pravda, že oni věděli a podle mě dopředu, že ten zákon porušil tím hlasováním. Jako. To je jiná situace. My jsme tady bohužel ve fázi ex post řešíme, jestli to už někdo zrealizoval špatně, vy to jenom zachraňujete. Ale aby se nerozhodoval v rozporu se zákonem, to byste neměli vždycky, jako. To je ten problém. Takže já nevím, u toho, tak, já nevím, jaký máte konkrétní příklad tohoto z toho nějakého projektu, ale dohadovat nižší cenu, vzal by si právníka na řízení zakázky, jestli to je legitimní nebo ne, případně bych to řešil nějakou jinou formu, ale se, když změníte plnění, tak už měníte původní parametry zakázky, to nejde. To nejde domluvit, že udělá dodá toho mín, to nejde. Zase, když to dodá mín, tak zachováte cenu, ale má jiný rozsah toho plnění. A když změníte cenu, tak se změnila parametry toho soutěžení samotného a taky to je úplně poprvé. Parametru, jestli to podlimitní, nadlimitní, rozhoduje inzerátová cena, jo? Jestli nevysoutěžená, nebo slepá. Ne, ale jakmile to změní, tu finální cenu změníte z nějakého důvodu, nahoru nebo dolů, tak už to je problém, kdyby to někdo jako řešit mohl. Jo, já třeba taky, ale třeba někdo jiný ne. To je to, že vám, já to se neřeknu dneska. Ty výroky jsou těch úřadů vždycky takový, že to přijde z nebe, něco přiletí a pak koukáte na to sami. Třeba nejde jako v soukromé sféře, že jako když teda se přijde na to, že ta cena je moc vysoká, hele, tak nám ještě v rámci té ceny, provedete to a to. Pro mě bylo třeba, já bych jako auditor pak vlastně jako, a proč vám teda dali tu cenu nižší, jakoby, to jen tak spazírovám na nižší cenu, než na to mají smlouvu, protože by to dělali, jo. To nějaký důvod musel vejít, jo. Tak buď sami, co jste v tom jako skrývali, byste něco napravili, jo, ale reálně, aby vám dali menší cenu za stejný plnění, je nesmysl, jo. No to byla ta základní zakázka, to probíhalo tím tendrem a tím pádem jako to dodali. A když mějí parametr dodávky, tak je to průšvih největší, nebo takhle, to už je reálný průšvih toho, že vám to seberou, a, nebo krátit jenom jakoby 25% a třeba i podílovi pak celou tu zakázku třeba tím. Jako. Dodal jsem něco jiného, tak co je jiný z té zakázky, tak vám rovnou nedáme, neplatíme. Je to dost jako fakt citlivý hodně a to je jako, který vám nezávidím jako zastupitelům, určitě mu radním, ale hodně obezřetně. Klidně nám zase napište, až to takhle přijde, nebo a hlavně právníka se k tomu berte vždycky. To bylo procesu auditu, vám to trochu srozumitelný, ta logika toho jakoby je nezahltit se, říct si ty jako ten rizikový proces, jak je, ale se nějak rozhoduje, tak máte nějakou logiku myšlení, hlavně definovat cíl toho, co chci ověřit vždycky, pak můžu někam ujet jinam. To se taky teda může stát, že máte nějaký vedlejší řízení, taky se to může stát samozřejmě, pak se to podívám v druhé fázi taky. A takhle je to i to samé s tím zadáváním těch zakázek, který pak budete jakoby s těma externíma, pokud byste někoho chtěli nejmenovat dělat, to vlastně radím tady říkal. Jo. Takže já myslím, že tu analýzu rizik byste se měli vyvat určitě dopředu sami. Jo. Ty podpory taky můžete prohlídnout jakoby, a se vyselektovat a něco zúžit. A potom tady byste už měli se být aspoň vědomí nebo případně se nechat poradit od někoho, co tady zadávat. Jako. Dál už to vlastně udělají oni za vás. Ale na druhou stranu, do jaký míry to můžete udělat sami, to je druhá věc. Ale ty forzně, ty fakt jsou něco úplně jiného. Tam jsou jiné postupy, které sami neuděláme. Tak jo. Vy jsou teda nějaká ta personální odpovědnost, případně na hrvě. Tak co bys to mohlo vypnout? Tak určitě. Medializace nějaká, tohle zveřejnění.
To máte tu politickou rovinu, pokud to opravdu bylo jako jasně politicky nějak podkreslený, tak to taky o tom uvažovat určitě, nebo vám to jako doporučovat, ale tady se bavíme o té politické rovině, tak určitě taky, jako, pokud to má smysl. A co taky míry, je teda pravda, že dneska lidi jsou z těch jako negativních věcí strašně spruzelí, jako, že už jako nikoho to dokát dneska nebaví poslouchat, že tady fot někdo krade. Takový trochu standard, jako to je jinde v Evropě, ale všechno chtějí ty pozitivní věci. Na druhou stranu, pokud to opravdu bylo jasné, že tam byla jedna firma navázaná na nějaký politika nebo něco, vy možná narazíte i na to v trestně právní rovinu potom. Potom bych to určitě jako řešil s tím mediálním odborem. Jo. Pokud se to trestní oznámení podává, hlavně to vysvětlit, proč, jako, a proč to děláte. Já tady mám zásadní podezření na možný spáchání trestního činu s finanční ztrátou tolik a tolik. Já jsem radní, já nejsem odpovědný organičním trestním řízení, tak já chci, aby ty média to řešil, aby to ta policie řešila. Už je vždycky dobrý u toho trestního oznámení dávat to dobře do těch médií, tak aby to bylo řízený ten výlet, protože když to pustíte bez těch médií sami připravených, tak potom jim to otočí nějak, co vás udělali úplně nějaký blázni, a jste udavači a cokoliv dalšího. Je to bohužel, jakoby, taky se na to se připravit, že i to je potřeba. No. Osobní odpovědnost, hmotná odpovědnost, jakoby, to je ta personální, hmotná odpovědnost a změna systému, jo. Pokud je špatně nastavený. To je zase tři věci plus to ostatní, pokud to musí být. Se smějete, už jste zažili, jo? Tak jo. Tak my jsme vytáhli nějaké oblasti do ty příručky. Můžeme tady podívat, které pro vás jsou zajímavé nebo ne, vyšlo postupně. A říkám, jako si řekneme, co vás třeba zaujalo, co ne, a může příště přidat nebo něco udělat nějaké separátní školení na to. Jo. Tak my se první vytáhli smlouvy, to asi budete mít všichni jakoby první, co asi nejjednodušší, byste asi měli udělat, smlouvy. Vy už nějakou dobu fungujete, máte nějaký registr smlouv, máte nebo nemáte? No, smlouvy, jestli internet nevidujeme, tak my jsme nechali vytáhnout všechny faktury od roku 2008. Je to obrácení, ještě okolí dál. A dávaj. A dávaj. Super. A dávaj. A dokonce teď to poprvé se stalo, že i sami mi zavolali a zveřejnili. Super. Nejvíc co ne. Takže kde už to máte zveřejňovaný, já to na těch financích udělal, nechápu, že by to Babiš podepsal, dneška to nechápu, ale udělal jsi to. Ano, jsou dvě věci. Smlouva je první krok, který je super, ale pak je i faktury, protože ono hodně věcí si jde mimo tu smlouvu. Jako. To znamená, že když máte smlouvy, seznam smlouv, tak nemusíte mít seznam plnění. Faktury, otázka, když vám to je, tak je to super, pak se teda v tom prohrabalo, to je peklo. Jo. Takže potom dá třeba faktury aspoň podle dodavatelů, aspoň tak. Jo. Nicméně, to dá se první, který byste měli udělat jako všichni z vás, myslím, pokud tam nastoupíte, pokud to je možný, jakýkoliv role fáze udělat. Minimálně tam uvidíte takové ty firmy, které vám jsou třeba podezřelí, které tam znáte. To máte z toho vlastního lokálního okolí, to znáte určitě. A pak tam budete říct, tak jsem říkal, ty limity hlavně. To by mě zajímalo primárně, jestli neprolomíme, jak se vysčítám. My jsme tady dali potom ještě nějaké oblasti, které jsou zajímavé, které by vás mohly, jakoby, takhle, jsou to možné, když to i přednáším, způsob vyvádění peněz korupční jakoby, z toho úřadu samotného. O těch způsobů je strašně moc, jako já v životě nikdo nepopíše, jo, ale určitě PR, marketingový, právní a služby a prodejnictví. Tak právní služby dneska soutěžit nemusíme, podle zákona má výjimku, to znamená, že právní kasy úřad může najmout napřímo. Pro mě otázka, já jsem zažil jednu radnici, s kterou se soudím, o peníze za audit, protože to bylo super. Tam neměli ani právníka na té radnici a najímali si právní služby od externí firmy. Takže nahrazovali běžnou agendu, dokonce i správným rozhodováním podklady dělala ta právní firma, já jsem si to ani správně není možný podle zákona. Je to třeba bylo zajímavé, že vlastně jeden právník dělal všechno, tam vlastně všechno vládla jedna a advokátní kancelář na tom městě. Jo, třeba taky zajímavý, ale může být různý. Magistrát to taky dělá. Všechno? To je ale moje právní odbor, mají, ne? To má jako. To má, ale stejně no. I vlastně budou advokáti a kteří peníze a se poprosit, nemáš nějaký vzor té žádosti, že si tady bylo všem prdle, ať se všichni budou skopírovat? Jo. Poslala bys to teda na mě, nebo jak to uděláme, jak to bude z těch dokumentů? Asi na mě. Tak jestli můžeme na Michala, pošli mu to a všichni to budete mít jako tady výstup z toho na sdílení, to můžete to použít, co by na to. Jo, ať to máme, ať to jsem chtěla, aby tady probíhalo to dneska. Takže to všechno se všechno čistou tam nechávat. Jo, prostě já jsem to potom už teda dávala přes čistou 106, jako, protože je jako zastupitelka, takže jo,
Taky bych doporučoval, nebo oni nemají důvod potom jakoby se z toho vylhává, protože se jakoby určitě. Vylhává a vykrucují a jako není moc možnost se, když potom člověk o tom napíše, tak se pořád, oni můžou jakoby na to odvolávat, že to dali jako zastupiteli. Jo, a tam můžou být informace, které jako úplně třeba některý nejsou jako... Takže žádat radši, aby to žádal nezastupitel. Je to, ono se dá v kombinaci 116 s tím, že jsi zastupitel. Jako, no, protože tam jako je kombinace obého, že jako primárně žádá tu 106, jestliže odepíšou, že chtějí peníze za to, tak žádá zastupitel a ono tím, že už to mají hotový pro zastupitele zdarma, tak znova požádám o na 106. Jo, to je nějaká věc. Jeden, tak my jsme na magistrátě aplikovali ještě jednu věc, a když člověk nechce, aby to bylo zveřejněné, tak jsme primárně slušně žádali 106. Aby jsme toho člověka zbytečně nenasírali. Až teprve, když nám nevyhověl a nechoval se korektně, anebo kdy byl zájem, aby to bylo veřejnosti k dispozici. Jo? Takže ta 106 nemusí být většinou na to. Není třeba prostě s námem na pomáhat, když ten člověk bude ochotný. A zjistí se, že na těch úřadech za lidí ochotných je. Na magistrátě opravdu polovinu, dvě třetiny věcí jsme dostali bez toho, že jsme museli chodit. A chodíte přes referenty nebo přes vedoucí odboru? Přes vedoucí odboru. Zapíšeme to ještě tak potom, to se zapíšeme na stůl. A co se zapíšeme? A tam na to budeme potom fotřinu, že máme jako nějaký zápis. No, takže doporučování nejdřív neformálně, jo? Když to nejde, tak potom 106. A opatřitě potom jako by zastupitel, když ty jako náklady stlačí dolů nebo ne, jo? Já tam mám nějakého zápisu, z toho taky z toho nějaký výstup máme, tam mají ostatní, tak dneska nebyli, a taky je to. Tohle je super, že tady máme debatu. No. Jo, takže úředník není nepřítel, že jo? Většina z těch lidí se chová solidně. Některý nechtějí práci navíc, ale většina jsou slušní, většinou to tak bývá. Tak jo, super, díky, nás dívíme, takže budete mít aspoň přidanou hodnotu, nějaký vzor, který si můžete použít, jakoby. Poradenství obecně, jakoby, tak tam radice mě si to může nechat, ale jakoby, já nevnímám negativně poradenství, jo, ale třeba já nechápu, jak to třeba probíhalo, já jsem dělal pro Adama Závranského, jsme dělali jako analýzu, to za pár korun, jo, ale když dělali transakci, vyměňovali akcie, Pražské služby a teplárenská. Jo. Jo, za pár korun fakt bylo 80 tisíc, jako skakal, udělali jsme jako analýzu, aby, a tak to chápu, že ten zastupitel nějaký poradenství potřebuje kompetentní, kvalitní, proč jo, a když tam byla nějaká analýza za půl milionu, tak už jsem ani koukal, co to znamená, protože to bude nějaký poradenství něčeho. Jako, kdyby pak už sami jste dostal, se tam taky uvidíte, co pro vás jako bude, do toho spadne do boka nebo ne. Ale většinou jakoby v tomhle se ty peníze dali skakal utopit. Když bude poradenství za, já nevím, za milion korun, tam bude stále nějaký blábol, taky hodně to často to bývá, tím se většinou pak dokrývají prachy bokem nějaký firmy, která třeba nějakou firmu něco potom dodala jinak nebo tak. Jo. Takže určitě. Marketing. Já nevím, jestli máte marketingové služby, tak bych se na to podíval. Jo. Za první, máte, jestli máte odbor komunikace a PR, na úřadě, jestli ho tam máte, tak už bych koukal, proč máme ještě nějaký další marketingové služby bokem. Pak tam byl druhý takový, co bývá zábavný, je to vždycky hrozně baví, takový ten, jak se tomu říká, monitor tisku třeba, jakoby, jo. To může stát od 50 tisíc taky do půl milionu, taky podívat se určitě na to, je to zábavný, jakoby, jo. Já nevím, co to vůbec potřebujete na tom úřadě, mi stačí, já se dám právě dnes CZ a tam vždycky hodím klíčový slovo, je to tam všechno, ale je to už na vašem zvážení, jestli to potřebujete nebo nepotřebujete. Jsme tady nástroj dost, můžete se jako takovýhle věci pak sdílet, třeba jet na nějakou skupinu, ale máme tady benchmarkovou cenu, takovou, je to OK nebo ne. Tak by to mohlo potom do budoucna nastavit pirátky a ty ceny se srovnávat, taky super potom, jako, jo. Já jsem webové stránky, tak pirátuje hodně ajťáků, že jo, tak asi víte, kolik stojí vytvořit webové stránky, od 5000 jakoby až třeba po nevím kolik. Taky to může být, jako, že vám nějaká firma spravuje webové stránky, tak by se jenom podíval, když mají paušální platbu měsíčně 20 000 korun, co tam za dva roky udělali poslední. Jo. Taky určitě jako zajímavý. Takže to je takový, jako, že takový jsou drobnosti, ale jako v konečné fázi to drobnosti nejsou. A tyhle se pak budou i potesky pěkně prodávat, jsem sem, jako, že tohle fakt šetříme jako na věci, které jsou nesmyslné. No. Když tam doplňuji, určitě na měsíce to platí, tak do toho prvního ochrany objektu a dalšího zelení. Už tak zapisovat, že my to dáme do zápisu, pak tu prezentaci upravíme na vám jako víc doplněnou, určitě. Ale určitě, tak tady jsou, kočka, no, tak už jsem vypnout, ne, ale tak tady víme, kdo seká trávu v Praze, ne? Ne, to je jedno. A to není neveřejný, ale jsou tady firmy, které fungují dlouhý leta, jsou osvědčení, že jo, jako, tak to bude všude samozřejmě. Sekají nejlíp, no. Ne, tam jsou problémy v tom, že, že mám paušály, že jo. Že mají paušály a třeba se seká, neseká, jako by, jo, tak dále. Ale i tyhle, možná dobrý nápad do budoucna nějaký projekt pirátský udělat nějaký benchmarkový ceny v nějakých oblastech, já nevím, no. Můžete to nějak domyslet třeba. Ale když jsme začali s problémem, co by na to? Hlavní problém je, že prostě to nikdy nikdo nekontroluje. Nikdy
zkontrolujete, jestli posekali. Ne, to není pravda. 5 hektarů nebo tak ne. To se dá právě. To je odbor životního prostředí a tam jsou referenti s tím, že oni by měli rozhodovat o tom, jestli se bude sekat, nebude sekat. Ale problém je potom s paušálem. Posekanou trávu. Jo? U nás prostě jako, nebo úklid, jo, úklid. Jasně, ale to může být zase navázaný na ten paušál, že oni mají zapovinnost paušálu dělat 5x seč, takže posečou 5x. Když to neroste. Přesně. Ale paušál máš stejně. Když to neroste. No, když je nás tolik, největší problém je podle mě v zálivce, protože jsou velké městské části, které mají 580 Kč za kubík a nedá se zkontrolovat množství. No, mě tady baví, jak mají takový ty tramvají pásy zelená tráva, to je teď neuslá, že jo, to bylo jsem tak udělal v létě a to teď neuslá, ale jako nesmysly samozřejmě. A to už pak jak je o tom selském rozumu, jako co má smysl, nebo to o té účelnosti. Jako, no, dobře, tak co tenhle projekt, my to zvážíme udělat projekt jakoby srovnávání nějakých cen v nějakých oblastech a potřeba, aby se pak se toho všichni teda zapojili, jako by, jo. Co mohli možná pak Michala udělat jako projekt pirátské. To je nejvíc, co můžeme dát, že jo, všichni jako navzájem. Super, jak se mi to líbí. Jo, dobrý. Tak to uděláme. No, pak to dáme na internet a budeme říkat, kde jsou drahé, kde ne, pak s tím můžete jako hrát všichni. Jako. A bude to trochu práce pro vás, jak to teda to dáte. My vytipujeme nějaký výdaje, nebo uděláme to ještě jinak. My uděláme tabulku, doplňte nás do ní, co u vás je zajímavého, nějaký ty data, třeba i s cenama, my jak předefinujeme, pak to dáme do kolečka, otočíme a doplníme se navzájem. Jo? Vidíme na tom benchmarku jednu poznámku, protože by bylo skvělý benchmarkovat i způsob oceňování. To je poměrně hodně složitá otázka. Když mám službu, kterou, že tedy si zeptání rády, bude vůbec snímat. Poroste práva, jo? Že vlastně jakým způsobem tyhle služby vůbec postává, aby to bylo efektivní, aby ho nenudil někoho sekat, když práva neroste, aby neplatil nikomu ohromný paušál, když není sníst. Pojďme postupně, ale super. Já myslím, že jsme, co by na to udělám, si třeba jednu zároveň si nějakou zkusku takhle společnou, já bych to takhle roloval, protože to bude nejvíc, co můžeme to slovo dát. Jak tohle řešit, protože vemte si, že tam budete mít spoustu smluv, které se vám nebudou zdát, ale vy nevíte, jak je. Prostě ten princip neznáme, není tady nikdo odborník nebo většina to nebude odborník na tyhle divné smlouvy. Ale já bych právě zase network udělal, že pak budeme mezi sebou se můžeme navzájem radit někomu nějaký fórum, protože jako je pravda, že to asi nemůžeme obecnit, jako to bylo specifický hodně, a jestli vědím k tomu, že bude cena za paušál sekání trávy většinou, já nevím kolik, jakoby na velikost města nějaký takovýhle, tak uvidíme, často nám něco vypadne, jakoby, jo. Ono i tím, jak ten benchmark začneme dělat, tak uvidíme tam ty deviace různě, to bylo si jinak definovaný, to bude taky zajímavé, jakoby, jo. My zjistíme, že jednu cenu nedáme na trávu sekání, zjistíme, že máte pak každý jiný způsob toho oceňování. Já jestli tady k tomuhle nebylo by špatně, jestli budeme mít takovou skupinku, tak do toho přizvat úředníky, protože my máme jako lídrině na jihu, která je úřednice zároveň na chorobě a nám se třeba občas nezdá, ale tahle ta smlouva se mi nezdá, jo, když si tyhle jako kontrolujeme tu chorobu a ona nám úplně naprosto přesně dokáže vysvětlit, proč to tak je. Protože má do toho hled z té druhé strany. Komu to nazývete, bude vaše věc. A jakože ne takhle, jakože oni prostě budou mít hled tady do toho právě do toho benchmarky, do toho, to vidět, proč se tak dělají smlouvy. Že nám si můžou vysvětlit, ale to jako není chyba, ono se to prostě dělá a je to naprosto. Ne, ale úplně se jako to předchozí slide, jo. Až tady něco přijdeme, bude to divný, pak se ale vysvětlíme, proč to tak je, určitě jako by, jo. To ten závěr najdeme, nebo ne, nebudeme říkat, že Praha má tady, já nevím, Praha kolik má skákat cenu zasekání trakou, jako nikdo jiný makovou, pak říkám, je to hajzl, jako to ne. To bych jako nechtěl, jakoby. Vědom k tomu, že to je divný, a pak budeme jako ten důvod, proč to je divný. To je to, pojistně, jak to děláme furt dokolačka, ten audit, jakoby. Chceme najít systém, dobro, samo to fungovalo, pokud máme nějakou zákonu, tak to používáme. Jenom všichni úředníci, kteří jakoby jsou v té práci každodenní a mají ten zdravý, jako třeba pirátský vlet, piranty mezi úředníky, tak to je pro nás hodně to otvírá oči. Jak říkal Ivan, jako u těch služeb, jako jestli padá sníh, nebo zrovna ten sníh, jo, jako nemůžu chtít, aby firmě byly zaparkované auta, které mají být na to hrabání sněhu a nemůžu za to nic neplatit. Jo, to není jenom, jako, že si vzpomenu, a teď to budeme dělat. Takže tam je potřeba jako to rozdělit na nějaký paušál za to, že jsou připravení a že dělají vlastní výkon. A to tam má potom super jakoby to porovnat si to, protože ten výkon jakoby jedno, jestli to je Ostrava, nebo jestli to je Praha, jo, nebo Praha 10. A zase tam může ukázat zase ty výkony, že některá městská část poptává celou městskou část, tam řeknu třeba Praha 10 poptává seč na celý Praze 10 a Praha 12 si to rozděluje na 9 malých míst, kde můžou fungovat menší firmy a nemají... Tam jsou pak ty rizika. Jeden velký kočka, anebo potom jako 15 malých firm, které mají do zakázky půjdu kočka, že? Jo. A to z toho vypadne. Super, takže se pro benchmarkovou tabulku ceny pojedeme nějakou formu.
Tak, ještě něco k tomu teda můžeme dát. Já ještě pak tady mám nájemní smlouvy určitě. Tak tady první, co týká, jak bude nějaký moje byt, určitě pojďte se, pokud máte nějaký bytový fond, pokud ho máte, tak nejjednodušší první věc, která se dá, zjistíte i ty nájemníky, pokud zjistíte ty jejich jména, pojďte se do katastru, jestli náhodou nemají nemovitosti. Jako, u těch menších měst to bude určitě jako klasika, tam jako se tam většinou, zažil se to už u tří měst, jako když tam byl šéf bytový služby, byl nějaký tam historický pán, který na nějaký osby, byty rozdával se kámošům nebo různě, za roky se měli nájemní sociálně v nějakém bydlení, zaronili do toho baráka kráva. Pak tam ještě pronajali někomu úplně třetímu. Jednoduchý test, který se dá udělat, třeba napadlo mě v tu chvíli taky smlouvy. Ty jsou hodně citlivý, ty asi nezřejmě, ty asi nebudeme moc benchmarkovat, nevím. Ale minimálně pro vás to bude zajímavé, jakoby to zase, jakoby pokud to máte někdo v gesci, nebo vás to někoho zajímá jakoby v té oblasti sociálních služeb a bydlení, tak to je krásný, jako jednoduchý test. Jakoby. A jakmile tam budete mít dva ze 100, který mají byt a zároveň dostávají pronájem, tak to systém nefunguje, to víme to. Jo. Vím, že to třeba úplně u každého fungovat nemusí, ale taky může, ale mě to překvapilo, funguje to tak dále, to bývá, jako ten problém v tom bývá, jo, historicky. Otázka si, jaký byty tady vůbec máte pro nájem. U nás třeba nájemní smlouvy na nebytový prostor, za karčku, tak to ještě víc, to ještě víc. Prostě. Jo. Mm-hmm. Vy moc si za karčku pro další krásný benchmark jakoby, obchodní prostoru jako v nějakém území, to se mi taky hrozně líbí. Super, no. Jakoby, jo. Tak, jenom těm nebytovým prostorám, tam hodně často bývá, že to třeba můžou být prostory, které nejsou hodné nebo nejsou na vhodné lokalitě a že třeba ten spodek, tam někdo vůbec je vytápit tu zbylou budovu, tak má docela jako nějaký činnost, je potřeba i na tady tohoto koukat třeba. Ne, individuálně jsme říkali, jo. Ale já tady nebudu sekat ta kameru, asi nebudu toho vypínat, jo, ale to nebudu říkat, ale vím tady o dvou velkých firmách, které dělají pro velký, říkají se jim Motři v České republice, a jako dělají pro ně to, jestli jakoby, tak ty jména by se vzali, by to říkal nahlad to do, ale mají tady pro nájmu restaurace, se Praha 5, nebo kolik, jakoby, za pár korun, jakoby, a generují tam velký velikánský obraty a zisky, jakoby, jo. Samozřejmě, u toho potom je potřeba zohlednit jako lokalitu, samozřejmě, vybavenost toho daného místa a potřebnost, jo. A na druhou stranu, pokud má někdo za korunu, tak bych se zajímal už jenom, proč to má za korunu. To samo o sobě už jako nějaký malinký obrat, co vlastně uděláme, že jo. Jo, je to smysl, máte to budova někde mimo, kterou on jakoby vůbec vytápí, stará se o něj by chátrala, ale jako je tam hodně rizik, jsem si v té oblasti. Jak bytový, tak nebytový prostory. Jo, já bych tu cenovou mapu, to nevím, jestli dokážeme nebo ne, ale já bych šel se postupně, uděláme se nějaký, vám tam z toho vypadnou tyhle ty věci, na 100% tam budíte nějaký opravdu historický vazby a pronájmy za korunu. Jako. A nejzajímavější, že ve stejné ulici budete mít dva prostory úplně srovnatelný, ne třeba velikosti, ale metráží, jako se kdyby menší, větší, a jenom byste podívali ty ceny takovýhle jinak. Tak už mi to zajímalo. Těmi osobami, že já vím, jako, když se najdu, komu patří nějaká nemovitost, ale vlastně nikdy jsem nehledala, jestli někdo vlastní nemovitosti. Normálně na listu vlastnictví. Takhle, když uvidíte, to je citlivý, to nemůžeme zveřejňovat, ale měl by se mít seznam těch lidí, kteří bydlí v těch nájemních bytech sociálních. Tam by bylo jméno, příjmení, rodný bydliště. Tyto se informace vám v katastru pak jako list lidí vlastnictví ukáže určitě. Jo. To je to možný je. Já, musím nabídnout ten test. Tak, měl by se mít dálkový přístup, normálně na úřadě by měl být. Tak, je placený teda, jo, ale to tam většinou bude. Jo, takže městská část má zdánlivý přístup a můžu si, ale je to placená služba. Protože jo. Na katastr, já jsem šel na katastr, tam jsem si vytáhnul, nebo jsem platíš to, jméno, platíš to. Číslo a z toho mi vypadne seznam nemovitosti. Jeho list vlastnictví, já se tam takže to existuje v elektronické podobě. Tak, pokud se zase opoziční nemáte to, tak bohužel tady bude otázka, jestli to nezainvestovat třeba 5000 korun, jakoby já nevím, kolik bytů tam bude, nebo i po nějakém echu, jakože fakt víte, že tam někdo takovej je. Jo. Ale jako na té radnici, kde ty přístupy máte, to je jednoduchý, tam by to vám to měli skákat přístupně, tam bylo by to proběhnout rychle. No ale já si tam říkám dobře v opozici, ale když budeme, když ta opozice má ten kontrolní výbor, tak se přesto k tomu taky nějak musí dostat, nebo má šanci. Ale fakt to bylo každýho, držím palce, pak se to podíváme společně, tam se dneme, ale bylo by to super, ale všude to fungovat nemusí. Tak. Pak jsem tady dal ještě smlouvy, jako specifický IT smlouvy, já už jsem to tady naznačil třeba jako ty Facebooky a různý webovky, jiné věci, ale pak máte každý určitý systém na každém městě a jako já nevím, to nebudu jmenovat, ne, jich jako pár tady typů, který dodávají všichni, pak bych se podíval, jaký tam mají paušály, pokud tam mají nebo nemají paušály, kolik stojí jeden úkol programování čehokoliv. To jsem si řekl, kdo zase ITáci, tak to bude to mít asi sami rychle, ale tam jak je to je takový, taková ta oblast, kde se hodně jako to mrchá volnosti úředníků, protože třeba to ani nerozumějí, ani nechtějí jako nějak se tomu šťovat, tam jako určitě bych se na to podíval. Jo. Jsou tady pár firm, já je nebudu jmenovat, ale možná pět firm, které fungují, zkrátka. Jo. Takže jakoby, tam se na to určitě koukněte, jakoby, jak to vypadá, když mají určitý systém, jestli vůbec teda má, jaký mají, co obsahuje a jaký stojí paušály a kolik stojí, je dílčí do toho změna úprava toho systému samotného. Jo. Abyste neplatili za pokud máte v paušálu napočítaný legislativní změny, pokud je tam máte, je to super, ale on tam přijde další věci a další věci. Takže určitě.
No a druhá věc, potom samozřejmě ten vendor lock, pokud nějaký máte, do jaký by se to potom dá taky uniknout. Jo. To v tu danou chvíli asi nevyřešíte, ale minimálně o tom vědět, že máte smlouvu, s kterým uniknout nemůžete. Jasně, ale je teda zajímalo s tím, když je tam teda ten vendor lock-in, co s tím vlastně můžeme jako dělat. Jo, protože... To je velký projekt? No jasně, jo. No. Úplný začátek vrknout se na iniciativu Otevřená místa, které vlastně združují obce, které dávají určitý příspěvek, kteří si potom dělají vlastně softwary, takže to neplatí každé město 5 milionů, ale prostě je to dohromady, vlastně to združení těch měst, je to otevřené a všichni si tam potom vydávají dále zprávy. Otevřená města, jo. Tak. Čiže Mariánky, myslím, že Ondra, přesně tak, Ondra Profant to řeší, jako zastřešuje to. To je jako první věc a potom druhá věc, pokud když už si vyhodnotíte, že si to máte moc zavřené a budete si chtít dělat, nebo byste chtěli nějaké dělat nové smlouvy, tak co je hodně důležité aktuálně, nevlastníte i ty data převážně. Ty data vlastní, i když jste je tam nacpali, jsou z toho města, má to ta firma, co právě ten vendor locking, tak když bude nová smlouva, tak na tady tohle to se zaměřit a případně otevřené softwary. To je taky docela dost. Ale ideálně ty otevřená města, pobavit se s nimi, oni si tyhle diplomatice podívají. No, to jsou ještě další ty smlouvy, ty smlouvám, ty dva, ty, že se dá bacha na ty granty. Trkni nohoc. Ne, jenom říkám, ať víš. Co? Takže to pokračuje, že tam těch rizikových oblastí dá. Jo. Jdeme si příročky, tam to máte samozřejmě víc jako dneska, ale už to se nestíhneme to kompletně všechno, stíhneme to stíhneme, co vás baví a zajímá. Já to nechci nějak brzy tu debatu, už nějaká je, tak to je nejvíc jako ta debatě, z toho jako najde. Jo. Je tam toho víc samozřejmě těch smluv, které máte v té příručce napsáno, co by vás mohlo zajímat, já probírám to tady jako to primární. Byla na tom odkazu, když to posílal u té pozvánky, byla, že jo? Přišla asi pětka v newsletteru a na té pozvánce na dnešek, jeden z těch odkazů tam je na... Ono to začíná jakoby důvodovou zprávou, proč ten projekt děláme, a do strany asi 3 nebo 4 je asi 4-strana příručka, jo? To jsou tady takový ty nejvyšší typy, kdyby cokoliv ti napište do mailu, já si můj mail máte, a to pak tady nechám, tak lidi napište a můžeme se pak povědět jako separátně potom. Ale je to tam jakoby, myslím, že tahle co takový je hodně zajímavý, jakoby, když jako člověk je novej v tom úplně, no. Tak já půjdu, nevadíš půjdu bez pauzy, já můžu jenom do dvou, jakoby tak dáme ještě to, jestli to nevadí, dáme to. Okay. Jo, tady jsou pak granty, sponzorský dary, tak to je taky oblast, pokud máte někdo, jakoby budete radním pro oblast, jakoby já nevím, kultury nebo čehokoliv a budete mít granty, tak to taky bude strašně zábavný. Tam mě hlavně zajímalo těch jakoby, věcí, jak probíhá ten výběr těch grantů, to znamená, jestli jsou hodnotící komise nebo nejsou, často třeba ani nejsou, a pokud jsou, tak jak reflektuje rozhodnutí rady, výstupy té hodnotící komise. To znamená, jestli se nestane, že máte hodnotící komisi, která rozhoduje, ale v 70% pak si radní to upravu sami podle sebe. Stát se může, my jsme tak vlastně jako pirátský zastupitelé nechtěli, že tady už nějaký hodnotící máme, aby se mohli dodržovat, a zpětně si něco vy můžete pochybu, že jako, vlastně tomu někdo dá. Jakoby, jo. Ale ono to je v gesi té rady, jak se rozhodne, chce samozřejmě, ale pokud takhle to probíhá, tak nějaká komise potom je úplně napětová, můžete ji zrušit, jo. Když to je vlastně komise jenom jako nějaká stafáž. Tak, veřejné zakázky, já nevím, dneska bychom možná mohli zkusit jít dál, protože to jako jsme tady nakousli, ale to je možná na celý den, to bych pak možná udělal jako separátní na to úplně nějakého pozval nějakého odborníka, který by nám to tady rozklíčoval ještě do očí literu, zase pro. Jo, protože to fakt jakoby, takhle od stolu neuděláme, co tady můžu zmínit, zakázky malý rozhovor, to se pěte jako první. Jo. Tam jakoby, ty pravidla moc upravený nejsou, pokud jsou upravený na úřadě, máte nějaké limity, nějaké schvalování, 1 nabídka, 3 nabídky, nějaký 5 nabídek třeba, tak to se dá jenom podkontrolovat, jestli to vůbec podbíhá nebo ne, pokud jste v radě. Pokud nejste, tak bych se vytáhnul jako zakázky, pokud zjistíte a chci, máte 5 nabídek u této zakázky nebo ne, protože je divná, že tak takhle dopadla. Jo. Co se týká pak těch nadlimitních, to už je opravdu formalizovaný, velká kontrola, to myslím, že i pro vás to bude náročné to kontrolovat, to už nějaký ten audit možná to dostane jako kontrolu, aby to udělala za vás. Jo. Tak, my jsme tady ještě zmínili věci, které se děláte všichni, které už nějak fungujete, ale do budoucna, komu se to podaří, taky tady už v Macíku jsme to zmiňovali, zveřejňování na internetu, pokud to bude možný, a to je jak vůbec těch smluv a faktur, to je první krok, ale třeba jednání z rady. Tak jsme tady se o tom bavili, že třeba někde to není normální, hodně často to asi není úplně normální, bojoval bych za to, aby se podklady na jednání rady dávaly na internet. Jako, jo. Já ani nechápu, proč tam nejsou, ale mně to furt jako nedochází, jako je to možný, to je, ale se, když jsem dělal teďka podklady do senátu, tak taky chápu, že problémy jsou všude. Taky tam to je. A máte někde jakoby teďka budete zahajovat jakoby takový ty projekty jako registry smluv, takový ty veřejný a tyhle ty věci? A už je, máte podporu k tomu, víte, jak máte tyhle ty věci, když tak to řešil taky Ondra Profant, ale teda nechci úplně zlikvidovat, ale jakoby... Třeba máme v Ostravě to, že jsme na magistrátu a potom v těch třech největších městských částech, ve dvou v koalici, v té třetí v opozici,
A právě v té třetí, kde jsme v opozici, tak tam to je takové, že prostě s pirátama nikdo nechtěl jít. A samozřejmě, protože tam ani nefungovaly takové věci, jako třeba stream, nebo záznam ze zastupitelstva, ať v těch ostatních to funguje, nemají tam prostě na podobě, třeba máme už teď rozklikávání až jakoby do detailů, do faktury, na tom jako to není. Takže i vlastně přes ten magistrát, aby se to nějak jako konsolidovalo jako společně. Aby se to konsolidovalo, aby to bylo všude stejné. A zatím se teda daří, jako oni jsou celkem, ač teda nás jako nechtějí do koalice na tom jihu, tak jsou celkem přístupní k tomu, že ty změny se pomalu dějou. Super. Tady jsme jenom pro, jako, to je, není to audit, jako byla to věc, která asi dělat všichni chceme a máme jako by, o to asi výzva. Jako by, a to, když se podaří, ty tři roky podaří, jo, tak to já se použijeme jako pumu, která už jako bude tíkat a už nikdo jen tak jako neodpálí. Jako. To jsem se chtěl zeptat, na mojího společtví teda taky on dá problém se žijí hodně. Jak se to jmenuje? Vizi... Ne, možná my stane vize... Monitor. No. Ty jsi nás úplně dostal všechny, CityVizor. Je možný, Ondra tě poradí, určitě tam se do toho nemůže připojit, normálně do toho systému jako vložit data, je to v gestě ministerstva financí, který to vytvořili kluci na financích, teď je open data, tam se normálně může připojit, jakoby nějaká podpora tam k tomu přímo je. Čím se nás bude tím líp, samozřejmě je to super. Já nevím, pro nás byla asi největší nezapomněl zařejmě jako asi účetnictví, ty faktury, pokud to není nastavený, tam se bojím těch takových těch problému s těma firmama, že určitě má to bude drahý a tak dále. Tak to byla asi taková největší výzva, toho se bojím, jako, že já tam mám to pobraně takhle formálně. My chceme dát faktury na internet, no tak dejte, ale to stát 2 miliony korun. Jako. Tak to s tím jakoby pak, proto to říkám, no, já to zažil. Já vím, ale... Pojď. Tam se dá obrátit. Nebrá. A řeknu 10 hodin, že na těch strávě 20 hodin, ale ne... No, zase, no, jako ona, jde o to smlouva, jak je napsaná ta smlouva právě, jako, no. to je ale jako, říkám, jako jenom na to upozorňuji, jakoby s tím se pracovat určitě dá, anebo jako nějak blbě jsou učitnictví s nima jakoby dílovat, že nemůžete to vypnout, že jo, to je jako největší, jakoby, pro mě jako největší riziko toho úřadu je to učitnictví zrovna, jako kdyby se vypnulo, no, danou chvíli. Tak, pak tady máme ještě jako jenom jakoby vůbec, já jsem to taky zažil, proto tady máme jakoby, vůbec nějaký investiční nákupy, obecně jako když to zobecňuju, tak samozřejmě máte typy, které se dělají normálně, projekty stavební, silnice, školy, zateplení, všechno možné, to je standardní, tam máte pod zakázkama, s výběrem dodavatelů, s dotacema, to je jako by to se fotočíme v kruhu. Pak jsou takový ale nějaký divný, takový bizáry, že se kupují nějaký úplně nesmysly občas, jako tak každý to může být, jako já na to upozorňuji, že to se může stát, jakože aby jsme zakoukali na ty silnice, dálnice, ale fakt nějaký bizáry se kupujou. Taky, já nevím, suchy za 1 bilion, jako by jo. Pak je těžký, u těch suchy třeba hrozně těžké potom diskutovat o té ceně. Ale jsou to bezáry strašný občas. Jako potřeby. No. Ne, říkám, tady se teď smějeme Havlova hlavička. Že jo, no. 800 páňo. Tak já to jenom zmíním, jakoby, že... Jsme měli stavu, ne? 500. Jsem to říkala. 850, no, tak... A ty za 2 mega, bronzová, socha, krásná. Jo, takže jako jestli to je jenom oblast, jak na jenom nezapomenu, protože tam ty příležitosti jako máte, ty bizáry jsou, ty jsou pak zajímavé mediálně samozřejmě potom, jako jo. Tam není potřeba ani jako nějak diskutovat s nima, že si jenom ukážete. Každý to vidíme, tak to zase připravám normálně, jako, ale to hotový, jo. Ale nevím, jestli takový co máte, ale v každém normálně se to je. Já jsem vždycky, když někam tak na to narazím, jako to mezi. To bylo v první fázi není, jako by, jo. Mediálně to je zajímavý, politicky pro vás, jako to. No, my tady pak máme jako nějaký, já nevím, to ještě dneska někde funguje, že to bylo, takový ty druhý, drahý blbosti, tak to, jestli to asi vyhrate, ale většinou takový ty dřívější generace politiku fungovaly, nastoupil do úřadu, nová kancelář se udělala, že byl krásný nábytek, se dal znovu, všechny takovýhle věci, tak asi to dělat nebude, to asi pochybuji, na to budete mít peníze, ale kdyby náhodou, tak jako, takový to zábavný může být. Já dneska jestli někdo koupil druhý drahý luxusní auto, já nevím, co to funguje nebo ne, už se to asi trochu boje, jo. Nicméně, proč tady říkám, měla by být třeba nějaká car policy by mohla být v tom úřadě, skaká nějaký dokument pro řízení, nebo nakládání s automobilama, tam minimálně s tím, kdo ty auta používá, už nejde o to, že má, no, máme tady jedno holiče, nebo to kadeřníka, co měl superba, že jo, který zde nájde z krajského úřadu, ale jako, jde o to, jakoby nejde už jenom o to, že se kupují drahý auto nebo nesmyslný, ale jako to používání samotný, a tohle jsou už marginály, kterým jako někoho kopnete do kotníku, jako jo. Na druhou stranu, pokud to bude, že šéf úřadu třeba dojíždí 150 km do úřadu autem, tak bych jako už na to koukal, ale měl to zdarma to používání, děje se to jako jo, nebo 100 km, tady v Praze určitě. Tady je to daleko ten rádius, já jezdím vlakem, ale ty lidi jezdí autem rádi. Jo, tak jenom ta CarPolis se spíš se jenom podíval, ne kvůli tomu, abych někoho tady kopal do kotníku, ale jestli to má jako logiku pro to užívání samotné, je to strašně rychlá zábavná věc pro vás. Jo. A uvidíte, že tam třeba nějaké logické věci nebudou. A zase je to potom mediálně blbý, když to neuděláte teďka a necháte to běžet dál a ani o tom nebudete vědět. To za dva roky někdo může vytáhnout takoby, a pak už to bude politicky za váma, jak jsme říkali se vším. Jo.
Takže on to preventivně ten si nesmysly drobnosti udělal stejně, jenom hlavně proto, aby jsme se ochránili, protože nechceme dělat ty špatné věci a pak po nějaký době to prostě povedeme po někom. Ty car policy, logicky to znamená jako kvalitě nákupu auta, aby tam nebylo nějaké předražení auta, je to zbytečný, proč to dělat zbytečně, aby vůbec to samotné užívání. Má vůbec mít někdo k užívání služebního auta jakoby mimo pracovní dobu? Je to logicky nebo není to na vás, to si zvažte sami, jo. Má to logiku nebo ne, pokud už ano, platí to 1% do daňového základu jakoby, a jakoby platí se to tomu úřadu a tak dále. A teda tady byl přísnej sám na sebe, jako jestli potřebuji to auto nebo nepotřebuji nějaký jo. Říkám, změnil to jenom proto, že pak to riziko se vám vrátí zpátky po dvoutech, jako když to nevyřešíte teďka. Tak, pak tady máme dotace. Už jsem napsal nic, no, to jsi říkal, že... No, to bychom taky možná nechali na sebo rád, já dotace auditoval dlouho, takže to tam jakoby můžem, ale to je... Asi bych taky nechal jako zakázky dotace a možná ty firmy podřízení, to jsou nás nějaký samostatný, jakoby fakt jsou pozat nějaký odborníky, jo. Dneska toho času není. Je to nedal, dobře, to nechal separátně. Bizáru strašně moc, já jsem toho auditoval strašně moc od toho severu západu, kde jsem 23 lidí do dneška, až po nějaké drobnosti, malinkatý, nesmyslný projekty. Já osobně u těch dotací vždycky vidím to, co pak už těžko má, a to je účelnost. Ty dotace, jestli má vůbec smysl. Jo. To znamená, že ona může být sebelý zúřadovaná dotace, papírově krásně sedí, všechno tam bylo splněné, a ta cena nebyla hodně předražená. Ale to je blbost, je celý to je blbost. Jako. Takže jako, pokud to takovýhle věc nějak řešit, tak jestli měl bez dotace smysl, to by mě jako politika zajímalo primárně nejvíc. To ostatně taky důležitý samozřejmě v druhé fázi, ale když to je odřejmě jako blbě, tak blbost, která je dobře vysoutěžená, je furt blbost. No, pak tady já dál koukám nějaký takový ty ještě benefity, tak já nevím, způsob odměňování asi budete asi, jako radní asi na to uvidíte, jaký mají způsob odměňování na městě. To je velice, jak jsme říkali, citlivá věc, jako šát na peníze lidí samozřejmě vždycky, ale pokud ten má logiku nějakou, tak by se na to podíval. U těch úředníků je velice těžké je motivovat jakoby nějak efektem, jo, to je velice těžký. Tohle je fakt jakoby hodně komplikovaná věc. Jako dá se to asi u paní, která někde na sociálce dělá nějaký správný rozhodnutí, udělá jich jako tolik a tolik, pak může to větší benefit, ale je to těžký. Je teda taky pravda, že já nevím, jak to je v tom území, ale někde ty platy nebyly úplně super na tom úřadě. Tady v Praze to tak určitě bude, si myslím, nevím. Takhle, já jsem neviděl ty platy, takže nevím, jako jo, ale na těch menších městech to může být jako by zase dobrý naopak, na těch hodně menších městech to může být dobrý, protože lidi tam ten úřad mít to místo. Ale samozřejmě tam je spíš o ty deviace, to znamená, pokud máte nějaký standardní režim odměňování, platový tabulkový třídy tady určitě jsou podle vyhlášky ministerstva. Je to je všechno v pohodě. Koukal se na ty bonusy, které jakoby se dávají, aby se to dorovnalo nějakou formulu, aby mi na to mělo logiku. Jo. Asi bych jim nechtěl brát peníze, ale říkal, ale OK, ať to má nějakou logiku, a to běží nějakým logickým postupem, a to by se případně podíval. No a pokud tam jsou nějaký mimořádný, teďka mě někdo říkal, byly poslední zastupitelstva, nebo to, jestli rady to schválili, poslední zastupitelstva, rady, tak tam se to, tam to jo, že jo. Tak to už si asi nic neuděláte, to je možná nějaké pro vás jenom zajímavé to vytáhnout, případně se pousmát, jako kdyby se někde chtěli v těch médiích. Dotaz? Chtěl jsem se zeptat, protože to jsme zase řešili v jiném kroužku, benefity pro úředníky, protože třeba na IT ty platy tabulkové jsou nízký. Takže se hledají zdroje, jak zvýšit platy a to v rámci třeba těch benefitů a těch bonusů, nadstandardních bonusů, to může být oprávněný. Jak na tohle to zase? Tak já mám teďka docela v hlavě ty tabulky pro státní správu, nevím, jestli to funguje stejně na těch úřadech, to teďka v hlavě úplně nevím, jestli je úplně analogie stejná, ale tady je možná nějaký mimořádný odborník v té dané oblasti, že má 100% příplatky, tak tam nějaká forma těch příplatků, že dodávat, jo. Tak já říkám, ty se zbyvou úplně stejný, že odborník může příplatek dostat, a pak se dávají nějaký bonusy, které jsou zasplněny zvlášť, co právě se zneužívá, zvlášť jakoby významných úkolů v té veřejné správě, což je otázka, co je, když to je standardní běžná činnost, tak to nebývá. Myslím, že i zákonníku práce byla možnost dávat jako bonus za dosahovat nějakých předem stanovených cílů. Jo. A myslím, že se to moc nepoužívá ani na úřadech. A ten jako, ta možnost tam je, on to je prostě úřadovat. Jako. Protože když takovýhle věc si udělat, tak musím ty cíle dopředu jako nastavit nějaký. Jo. Tak tohle určitě podle mě udělat jde. Teďka nevím přesně ten paragraf, který to je v zákoníku práce a je to tam. A tyhle typy bonusů podle mě byly ty nejlepší, které by mohly být. Jako by se dostal nějaký úkol nastavený dopředu, ale práce s tím fakt vypracovat hodně a to ty úředníci nebudou chtít dělat. Že to je, ten systém vymyslet je největší plus pro mě. A samozřejmě pak to vykazování je komplikované taky, samozřejmě. Takže já tady nechci dělat benchmarkovou tabulku platů na úřadech, to je nesmysl, samozřejmě ani to nejde dělat, jako, ale nicméně, pokud tam budete mít 5 lidí, kteří budou divní někde položení někde dole a budou mít velikánský bonusy, divný, a trendově byste se na to mohli podívat, v každém odboru uvidíte, jako jak v odboru o 5 až 10 lidech, udělat nějakou časovou řadu 3 roky zpátky a uvidíte, že 3 lidi berou furt hodně a 3 málo, tak by se zajímal proč. Jsou tak nekvalitní, jsou tak kvalitní. Jo, tak tohle v té platové oblasti, kdybych chtěl do toho všechno, tak do toho všechno, s tou cestou systémově přístup k tomu pojat se na ty lidi a
jako ty trendy. A třeba si to, že to je bratranec jakoby, nebo střednice, to může být jedna příčina, nebo se takhle interpersonálně rádi, ty lidi nějakou dobu fungují, s tím se moc neudělá. Co by měla být za stejnou práci, tedy mělo být tak, aby měli všichni dost, když to je možný, ale bohužel to dneska ty peníze na to nejsou. No. No, tak to podle mě tady je tak ten radní možná, který má na starosti ekonomiku, jako tak víc asi ne. Jako. Ne. Ale u nás, když se ty bod, ještě před volbama žádal o platy celého úřadu. Stalo nás, která si nás vzít, nebo kolik si za to řekli. Takže já se tím, jak se tím zeptám, jak to udělám. Jo, ale tam není možný se ptát, jako kolik bere pan Nová. Tabulkový místa, no, ale se to jde. No, místa by ti měli, podle mě, jakoby, jo? Že bys jako řekl, já chci tabulkový platy jakoby, úředníků, anonymizovaný, to by ti dát měli. Ale jakože to bylo ten a ten, to už jako bude komplikovaný, to bys vlastně ani mít asi možná ani neměl. No, jako, no, jako, no to to neexistuje, no. Jo. Záleží na praxi. Tak tohle je zveřejněný, Tibor to zveřejňoval na fóru. Tam to určitě je jasný. Takže to může ukázat nějaké věci, jo? No, tam je napsané i ty dotazy, tam nasdílel, myslím si, že všechno. No, on se ptá jako na odměnu, on se ptá nejenom na plát. Já bych se ptal jako po vždycky, já chci seznam teda úředníků anonymizovaný, chci jako jejich jako jenom složku, která jako je pevná a která je volitelná. Takhle bych se zeptal, jo? A tyhle tři informace mě vlastně zajímají, jakoby, jo? Úředník, nemyslím, že nějaký úrovně těch odborů, to nevím, jestli by to šlo, zase jak když to bude odbor, který má jednoho člověka, tak je to blbý a už to je osobní, jako tam to oni potom jako nějakou formu řešit. No, no tam, ale on se ptal jako právě, že chce vedoucí odboru, tam jsou, nejsou ani třeba jaký odbor to je. To ti dají odbor 1, odbor 2, 2, 3, to nebo normálně tam ti ty platy dají. Tak. A chtěl bych pevnou složku a tu volitelnou, tu pohyblivou. Stačí se pak jenom zeptat někde bokem. Tam to je nejvíc, tam to člověk nejvíc. Oni to vyblijou, protože oni se vždycky jako myslím, jako samozřejmě. Tohle se vždycky běhá potom úředně nejvíce, to je to špatně samozřejmě. Já bych trošel to formální, co s tou radši mám. Tak, jako kdyby tam mám ještě budu, no. To jsou informace vyžádání. Jo, tak máme tady posledních pár věcí, jestli to dneska nestíhneme všechno. Tak. Majetek. My jsme to tady už jako asi nakousli, majetek, já půjdu odspoda, jako bylo, tady jsme měli majetek, to znamená byty, které pronajímáme, nebo nějaký nebytový prostory, který máme, městský majetek. Pak bude majetek, jaký typy majetku ještě můžeme mít, jako jo, já přemýšlím. Tohle by asi pro nás bude nejvíc. Zastavené ještě. Tak, pozemky. Já teďka, my jsme tady ještě úplně vynechali územní plánování, protože to je fakt disciplína samostatná, to si myslím, že to není ono, to je o přemýšlení, jako, to už jako o té politice reálně. Jako, jo. Samozřejmě, tedy jako se změní územního plánu, pozemky se změní takovýhle na takovýhle a změní tu cenu samozřejmě. To, kdybyste chtěli, asi bych to také řešil, že to tady zmiňuju, jestli nějaký změny územního plánu proběhly v posledním roce, před těmi volbama, tak bych se na to jenom fakt asi podíval, aby pak jenom jste o tom věděli, jestli tam nějaká šmelina byla nebo ne. Protože to, ono už to většinou vybraný hodně, už to nic na toho tolik nemývají, ale kdyby náhodou, jo, tak jakoby, ještě bych se na to radši jenom podíval, ty poslední změny, které tam reálně byly, kde se teďka staví baráky, abych jenom věděl, jako komu to patřilo, tak abych jenom o tom nějakou formu věděl, případně to můžu použít i politicky rovně, kdyby náhodou. Jo. Takže já si myslím, že to je jako to není jenom Chrudim, to je jako právě celopražský téma, kdy když už nejsou jako pozemky, tak se vymyslí zase jiný jako druhý pozemek. No, to se dělá malinko jinak, kde se prodá pozemek, který nemá žádnou hodnotu potřeba pod kruhem. To tady asi dneska nevyřešíme, protože to je hodně specifických různých typů těch triků, taky můžeme to nějaké separátně nějaký třeba to, ale tam bych se to jenom fakt jako podíval, pokud nějaká změna byla, jak říkáš. Teďka se najednou začnou stavit baráky za Chrudimi, kousek náhodou, úplně to předtím byla jako louka, teďka to je stavební pozemek, jakoby náhodou byl zasítěvaný úplně a to. Tak jako jen tam, jak se to asi úplně podíval, jako aby jsme, jakoby pak, to se to pak časem přijde, jakoby, jo, to s tím tady. Jako. Tak to, jako to jsme dali bokem, jako je to samostatný a téma velikánský, ale už to není auditní, to je spíš jakoby přemýšlet o tom a asi vidět, co bude já. Tak, podřízenky. Tak teďka jenom se řekneme, jako, jak je kontrolovat, jak jsme si říkali, takže pokud jste radní, který má v gestii nějakou podřízenku, tak jsem si, že by neměl být problém se prosadit, abyste ji mohli kontrolovat. Buď to doklady vám potečou rovnou, což je nejefektivnější, to bych udělal rovnou první, pokud tak mám nějaké podezření. Jinak veřejnost správní kontroly, který úřad může dělat přes ten kontrolní výbor, přes starostu, vyžádat nějakou formou. Oni se dělají pravidelně každý rok stejně. Že to tak bývá, že každý rok na to oni přijdou a můžou to být jenom ty formalistické kontroly, má dát ti dál jenom účetnictví, podívá se na nějaký účetní doklady a kašle na to. A se opět vyšel podle rizik, to znamená, pokud máte jich 5, tak se vytáhnou ty největší objem peněz, největší, nebo spíš procesy, které jsou nestandardizované. Nevím, jako jaký můžou být triky ve školkách nebo ve školách, já tam bych si to, já nevím, jako nedokážu říct.
Vy máte jako obce, máte základní školy taky? Taky to tak je, že jo? Mateřský základní, že jo? Třetí pak už jsou to kraje a pak jsou státu, jsou vysoký, jasně. Je tam spíš budou nějaký asi dotační tituly, které by mohly být citlivý samozřejmě. A se viděl jsem typy radnice, že to dělali i přímo z radnice, dělali zakázky a dotace, plně, že pomáhali s tím. Nechápu, jak ředitel školy může dotace za pár milionů, to už je strašný pro ně. Jako bylo. Takže pokud tam jsou nějaké dotační věci u těch škol, tak by se spíš koukal na to, jestli nějaký průšvih v té dotace samotný. Aby to nezrujnovalo, protože ono to pak se pak spadne zpátky do vašeho rozpočtu, tak to bude. Jo. No a pak budou takový ty zábavnější podřízenky. No a teďka otázka, když to jako je podřízenka, tak tam jedině je takový ten stěžení, ten šéf. Vy ho se budete znát, jaký mi má vazby nebo ne, většinou tak bývá, že každý to zná jako z toho místa lokálního. Můj názor je, že pokud tam nedáte, neprosadíte někoho rozumného, tak to bude velice těžký s tím bojovat. Strašně těžký, jako bylo, skoro nereálný. Dá se nechat vyžádat u starosty speciálně teda externí audit, to jde, normálně. Kdyby vám jako dělali problém s toho, že veřejně správní kontrolu, nebo jakoby tam to jste viděli, že ta kontrolka je, nebo kontrola je špatný. Jo? Kdyby to stejně byla i kontrola byla na nic. I to se dá udělat. Tam bych teda pak doporučoval fakt mít tu analýzu rizik vlastní dopředu nějakou hotovou, když mám nějaké podezření rizika, fakt to tam nechat jenom za pár kol jako prověřit na místě. Jo? Otázka je, do jaký míry jakoby tohle z toho uchopit líp, když tam ten přístup nemáte, to fakt bude to hodně těžký, říkám na rovinu. To šesková informace ohledně nějakých konkrétních kauz a jít do toho dál. Bohužel tak to bohužel je, s tím se moc udělat nedá, bych řekl osobně. Většinou technicky nějaký služby to bude většinou jako největší výzva. Pokud máte dopravní podniky, tak to vůbec bude zábava. Asi tam jsou ty velký tendry, že jo, na ty trolejbusy, autobusy s dotací, tak to bude taky velký určitě. Spíš je to pro vás s politickým spektrem ohledně dozorčích rád, že jo. No, já teďka se bavím po podřízenkách, tam jako většinou nejsou, jakoby, ale pak pojďme na akciovky, to bude ještě větší zábava, to bude ještě horší. Tak, dopravní podnik, tak tam většinou či rada pro vás že jo. Určitě. Jo, říkám, tam jsou dvě fáze, pokud to je přímo podřízenka, pak to může být akciovka, tam je to ještě horší, jakoby, jo. Tam jako v tom jako to je ještě větší peklo, protože tam jako ještě pak je hra jakoby v těch orgánů mezi svým. Já se bavím o těch podřízenkách, které ještě můžou být podřízenky, které máte nějaký sportoviště, já nevím, jak to máte u vás, jako kolik toho máte, tam jsou rizika hlavně spojené v těch sportovištích s takovou tou spíš, aby fakt se to opravovalo průběžně, protože hodně často jsem dělal případy, že 20 let zpátky se něco postavilo, vůbec se neinvestovalo, teďka tam nastoupíte a zjistíte, že je potřeba investovat strašný miliony korun, budete jakoby tam, kde jste. Ale nicméně. Ještě je problém s tím, že udržoval stát, teďka v 2017 to vlastně předalo do správy těch spolků a vlastně ty měst. A teďka vlastně tam se neinvestovalo dlouhodobě, takže to třeba někde jsou i prej památkový budovy, takže... A to je pak vaše riziko rozpočtový, dobře, příští roku to bude vaše rozpočtový riziko velikánský. Teďka vlastně už tím rozpočtovým asi nic neuděláte, tak s tím příštím, jako jo. To jenom říkám, to je to riziko třeba jako u těch sportovních aktivit různě, tak tam riziko v tom náročnosti na rozpočet. A druhá, co jsem hodně často viděl, a to je takový to, že oni vy je platíte na provoz a oni pak to pronajímají za pár korun jakoby dál jakoby někomu třetímu nebo veřejnosti. Tak tam jakoby případně tam by mě zajímalo teda jejich nájemní vztahy ven. Jo. A to se dá relativně zhrát i přes tu kontrolu nebo to vyžádat jakoby nějakou firmu přes tu 606. To znamená, že víte, kolik mají příspěvek na provoz daný rok, třeba 2 miliony, já nevím, třeba nějaký stadion, pak jaký teda máte nájemní smlouvy, kolik jste vyinkasovali vy. Taky to často bývá, je to pak to nebo nějakému kamarádovi, nějakého politika nebo třetí osobě, nevíme jaký, nedefinovaný, a ta vlastně má za podfinancovaný jakoby peníze vlastně provozuje něco, který pak posouvá ještě dál. Tak to je jakoby hodně, tam bych se koukal na ty věci, co mě napadá z těch primárních, které většinou bývají standardizovaný všude. My máme ještě to Centrum sociální ošetřovatelské pomoci, jako příspěvku, které jako máte zkušenost. Tak nějaký stacionář, nebo co to je? Ne, my mají široký spektrum služeb od pobytové, které vaří do zvláží obědy, ale je tam, co jsem slyšel, jako, že mají vlastně jako zpětelstvo rozpočet, ale pak to si s tím během roku dělá. No, to je ono, to mluvím, nic. No, papá vám udělej. Tak tam je důležitý ten ředitel, jako ten je nejdůležitější, to je král všeho. A je takhle, pokud to je přímo podřízenka vás, vám je zřizovaná, tak tam máte právo na to veřejnou správní kontrolu udělat. Ale pokud byste ji prosadili i jakou formou v té jako radě přes toho starostu, tak je potřeba jim to nadefinovat, co chcete. Jo. A když máte podezření, že tam teda něco je špatného, já nevím, jestli nějaký no, podezření má. Že, ani ty společenské akce, jako tak smlouva a plnění v těch akcích, tak si jdeme vytáhnout, to máme vyžádat je normálně. A klidně i podle 106, jako by jo, chci smlouva a plnění. Ale jak říkám, bude to fakt těžší, jak to je, a to je vlastně možná i proto celkově, když se bavíme o tom řízení města, co pouštíte o úroveň níž, tak máte, pokud nejste starosta a nemáte většinu v té radě, tak jako se zbavujete strašně velký jakoby, šance jakoby něco řídit taková kontrola. Když bych byl jako věřční radní, tak jako v podstatě napřímo bych mohl, ne? Jasně, na kobereček, ředitele, šoupa, jdem. To je super, jako, to je nejlepší. Jo. No,
Mělo by to tak fungovat, jako doufám aspoň, jo. Tak určitě si dá do ty gesta vaší rodiny se tam jako napsat, že řídíte, samozřejmě vy řídíte, budete asi řídit teda, asi vy asi budete řídit, předpokládám. No pak to, tak to jste král úplně, nebo to jsi král, to je v pohodě. No tak teda jako druhá věc je, pokud on bude bojovat, že jo. To jo, že jo, je povolený odejec na to. A tak je pak otázka, do jaký míry máš pravomoc ho odvolat ty, nebo musí to dělat starosta, jako. No, tak. Tak tam je potřeba jako najít nějaký ty problémy, jako když tam nějaký trafak jsou, jako. A když je zveřejnili na justici za loňský rok ty dokumenty, to prošlo zákon, že to je důvod pro odvolání. Tam toho je spoustu, myslím, že to je většina organizací městských, že na tohle moc nedbají, nebo zapojení. A to pro tebe je dobrý, protože pokud je to máš gesci, tak to můžeš po nich vyžadovat, že jo. Jasně, to je ten krásný, to se dá krásně použít, jako vyporušujete zákon, napravte chybu do týdne, a pokud ne, tak se by mohl dvou úroveň dál, jako jo. Pak by dal zápisu na radě, tak jsem dal úkol, nesplnil ho, porušuje zákon už jako druhý rok, jako já navrhuji odvolání, jako. No, za rok 17, tam furt není. No. A on to rychle udělal, když mu teďka to nařídíš, jak se vybá, to on to udělal rychle, teďka určitě. Jako, no. Jako fakt, asi bych se vytáhl nějaký konkrétní věci, asi systémově zase, jakoby, jo. Pokud tam máš akce na takový nějaký charakter, který jsou nějaký nesmysl, nebo já nevím. Jo, ano. Tak by se je vytáhl kompletně, vytáhl to nějaký 3-4 a říkám, ale to je nějaký divný, jdem do celého systému. Tak to bude dobrý, že se tak zmapovat a udělat takový systém, tak za první, proč to vůbec děláte? Jako potřebuje to město jako veřejnou službu? Jako aktivizační služby mi řekne nějaký, že jo, výlet párníky na Vltavě, že jo, s mořskýma panem, ale prostě už je to fakt, jo, hezký hodky, no, ale jako dát za to, já nevím, 150 tisíc za výlet párníky, jsou v České, nevím, si chce, no. Jako, těch je víc podobných, menší. No jasně, jasně. To už to politické rozhodování, co je nebo není smysl úplně veřejný statek a služba, no, to je otázka tohle. To jsem si obhájil jako politicky to dostal, že to je nesmysl, to mi jde vysvětlit, no, ale to se asi vysvětlit dá, jsem si tam jako, že to je nesmysl úplně jako. No, jasně. Děkuju. Není záč, jako já to už budu hodně o tom světem, protože na to času týká. Tak, teď jdeme teda na ty dozorčí orgány, tak největší peklo podle mého názoru pro vás. No, proč? Za prvý, otázka, do jaký míry vůbec tím dozorčím orgánem budete, jaký máte dozorčí orgán vůbec oprávnění, to je podstatný, jako jo. Už ono člověk se může dostat do dozorčí rady a pak zjistí, jako, že to je peklo, že vlastně tam s tím se nic neudělá dvakrát a jako ještě přibírá odpovědnost, to je peklo, jako jo. Já nevím, máte teda asi nějaké akcevky, asi budete mít všichni, předpokládám asi nějaký. Já bych to rozdělil, kde máte majoritu, to je jako město, což je určitě hodně lepší, tak tam jakoby, má smysl jakoby, nějaký míry větší jakoby, nějak fungovat. Máte nějaký, kde máte minoritu, nějaký příklady, jako, víte z hlavy? Dvě třetiny, no tak to je peklo. Otázka, proč to vůbec máte, jako já nevím, jako to je šílený. Tak to vlastně jenom koukáte, co se tam jako děje, máte informace, to je celý, no. Tak v tomhle typu organizace, jako by, co se dá fakt v té rozhodčitě vytahovat informace, což máte jedinou šanci, nějakou formou tahat, to rozhodování stejně vlastně přihlasuju, předpokládám, že to vlastně to jako v nějaký shodě moc nebude probíhat. A oni vám dodávají, jako pak to dostala firma, jako by městu? No, to zajišťuje veškerý. A musí zajišťovat? To je otázka, že jo? Takhle, s tím se pak dá jako pracovat, že? No, takže nicméně to je pak jako ta jediná výhoda potom takovýhleho nějakého formátu, že se pak dá zvážit, jako jestli to má vůbec smysl nebo nemá, jako s tím spolupracovat, jako jo. To je jediný, co kdy asi oni budou chtít komunikovat. Pokud jste v radě, máte to na starosti odpady, tak je to docela dobrý, pokud ne, tak je to peklo potom samozřejmě, no. A kolik máte lidí v té dozorčí radě? 3. A z kolika? Z 10, ne? Jo, takže to asi znáte asi všichni, v tomhle případě co jediné tak jako na ně samozřejmě, tak můžou udělat výběrko, že jo. Vlastně to in-house nemůže fungovat jako zadávání příjmy, pokud to mají podíl jako soukromá firma, takže to je otázka, do jaké míry se něco tendrovat, se musí tendrovat, že jo. Takže otázka, jaký mají smlouvy, už se podívat první, že by do té měsíčky šel, to já se na smlouvu s městem, jakou mají vůbec nastavenou, a na to, jako, to by mě zajímalo, do jaké míry to je výhodný nebo není samozřejmě. Jo. A pak třetí, jste rozdělení zisku, pokud ta firma má nějaký profit, do jaké míry ten profit, tak je profit nebo není. Já nevím, jestli to nějaký, který vůbec generuje nebo ne, to uvidíte sami. Jo, pokud to je firma, která negeneruje profit, tak jako by otázka, proč bych měl mít soukromou firmu nějaký de facto veřejný firmě, jako, to je divný. Jo. Tak, nicméně i v takovéhle firmě může fungovat interní audit. Nemusí samozřejmě, protože je korporátní, tak to se dít nemusí. Kdyby tam náhodou fungoval, tak se na dozorčí radu můžete poslat a vygrilovat a můžete mu dát nějaký zrání. To určitě může probíhat. Jo. Takže i pokud by se vám třeba zdálo, že má smysl tam zřídit, tak ho tam může nechat řídit normálně. To se dá udělat. Co se týká těch firm, kde budete mít majoritu, tak tam to bude krásně prosadit, že můžete dokonce prosadit podle mého názoru, aby strpili audit z úrovně té radnice. To by taky šlo podle mého názoru na nějaké veřejnoprávní smlouvy nějaký nebo nějaký typu smluv,
které je neupravený, že byste řekli, my chceme, aby tam každá proběhla kontrola, když ta akce, v kterou my řídíme majoritně, aby to probíhalo. Můžou dělat tlaky, pokud tam bude minoritní akcionář, to tlaky. Pokud to je 100% vlastně, tak je to úplně v pohodě, aby to mělo jít, jako, jít narušen. Nicméně i tak to bude zase peklo, protože potřebujete mít ty kvalitní auditory na tom úřadě. Jo? Takže ono to je furt jako dokud se točí, do jaké míry máte lidi, kteří na tom úřadě jsou schopní, můžou tam být a jakoby, bylo by to super, a do jaké míry jako budou otevření tomu novému vedení. To je jako, peklo, furt se točíme v kruhu. No. Takže nicméně jako člen dozorčí rady, co můžete? Jste někdo v dozorčí radě? Už fungujete? Co všechno děláte? Schvalují výroční zprávu. Kde se nějaký dozorčí radě, jenom za dětě roku, jste tam už někdo nebo nejste? No a jo, no, jasně. Takže určitě jakoby dozorčí má definované věci v zákoně o korporacích, takže pokud by vás tam někdo nominoval, tak se na ně určitě podívejte. Zákon o korporacích, kde přímo jsou definovány pravomoci, povinnosti, odpovědnosti člena dozorčí rady. Ten člen dozorčí rady je důležitý, on tam dělá na vlastní jméno, na vlastní odpovědnost, nikdo mu nesmí přikazovat jakýkoliv úkony, takže jakoby to je takový trošku, jak to říct, jakoby, jako radní nemůžete, když tam budete mít jako radní, tam řeknete, já tam dám do té dozorčí rady někoho, já tam nominuju, pak ho nemůžete přímo úkolovat, to byste porušovali zákon. Jo, to nejde takhle. Takže tam je z vlastní odpovědnosti, on má pouze kontrolovat fungování té firmy. A co je podstatný, pokud jste teda radní, nebo jste, máte tu moc a sílu, tak úkol váš politický, pokud jste majoritním vlastníkem, nebo je 100%, to je jedno, tak na valné hromadě tam jako chodit a tam prosazovat ty strategické zájmy a rozhodnutí té firmy. Takže tato role, pokud v té dozorčí nejste a nebo máte tam, tam máte, tak jakoby politická rovina je přes tu valnou hromadu, to si pamatovat. Nikdy nikoho neúkolovat ani po telefonu nebo cokoliv, to je pak už třeba i na trestně právní rovně by to mohlo být. A třeba jenom, že to nevíte, jako, tak to zkrátka je. Takže pokud máte pod vaším vlivem majoritním nějakou jakoukoliv firmu, super, a fakt valnou hromadu dělat třeba každý 14 dnů, bych ji dělal, kdybych chtěl. Jako, jo? Na to máte právo normálně tam přijít normálně, cokoliv tam jako chtít ty informace od toho, od těch orgánů, tam je můžete grilovat, ale tam. A být jako ten zástupce na té valní hromadě. Je, tam je to v pohodě, u té minoritní to je horší, protože to valnou hromadu svolá většinou ten akcionář. Když jste kvalifikovaný, tak on ji svolá. Jakoby, jo. Teďka jste možná koukali čas, teďka svolává mimořádnou valnou hromadu na základě podnětu pana Šelbra, ale program tam nezařadil nějaký, který chtěl. Takže jakoby, už to je peklo, ten minoritní, taky se dá pak vyvolat nějakým velkým problémům, případně nějakou řešit, ale je to strašně moc úsilí a ty výstupy podle mě budou strašně malý. Jo. Tak je to peklo. Takže spíš bych se zamyslel, proč vůbec mám podíl v nějaké firmě, minoritní město. Někdo to logiku má, nikdy nemá. Třeba jsou nějaký, třeba vaky většinou bývají, že jste třeba 3, 4, 5 měst dohromady má vak jako nějaký, který funguje na tom území. Jako jo. Tak tam to je logický, že jste minoritní a tam se asi dohromady, protože máte smysl, aby to fungovalo. Otázka, do jaký mít tam můžou být od cizího města, mít tam své kamarády, taky se může jít. Jako to, jo. Že tam asi dejme tomu oka, je to ty politický schodí a tam bych jako tlačil na to, jak se propojit na ty valní hromadě fungovat. Jakákoliv jiná firma, kde máte méně než 51%, nechápu, že to tak existuje, říkám na rovinu v tom městě. To je asi nějaká historická věc, otázka, co s tím do budoucna dělat dávno. Tak, pracovat s tím, jak jsme tady dělali tu analýzu na tu směnu akcí, tady to bylo, že ten opt-out z toho ven jako byl tak drahý, že myslím, že to taky nebylo moc výhodný. Ale nicméně, skákat tohle z toho fungování za první, proč to vůbec je, abych to řešil v radě, co s tím budeme dělat do budoucna. A pokud máme firmu, kde máme menší podíl a dělá nám dodávky služeb, tak bych tam těžce mohl lobovat, aby to bylo lepší a lepší samozřejmě. Takže vy máte tu výhodu tohle z toho. A cokoliv jiného nechápu, že to máte, abych to osobně zbavoval, protože si myslím, že pokud to neslouží pro veřejný statek a službu, tak ten proč by mělo město podnikat. Jako jeho cílem je pouze v oblastech, které jsou regulované, pro něj výhodný, má se mít akciovku třeba dopravní podnik, už to akciovka, tak to je logický, když tam nikdo na tom území nepůsobí a je to jako logický moc není. Takže ještě jednou, určitě dozorčí orgány projednávají výroční zprávy a výkazy, to tady padlo, to je správně. Jenomže otázka, dokážete vy jakoby radní vyčistit výkazu něco zajímavého? Já jsem auditor 18 let to dělal, že bych byl nějaký lumen, že bych jako dostal jenom třetí závěrku a z toho byl úplně hotový, všechno viděl a tak ne moc. Jako. Takže to se sice projednává, ale bez jakékoliv konekty, to je těžký. Projednáváte výroční zprávy, kde jako vám manažer shrne, jak to probíhalo všechno. Samozřejmě jsou nějaký i třeba schvalovací postupy nad Prahový, že ta dozorčí rada může nějaký orgán má delegovaný valnou hromadou, že transakce na nějakou hodnotu schvaluje. Takže tam pak se stáváte tím jako i vlastně rozhodující osobou. My se to nikdy měli, já jsem to zažil, jako to peklo. Vždycky se pozastavit, odložit, jako nerozhodovat pod tlakem, když to tak bývá, vám řeknou řádný hospodář, vy jako dozorčí rady musíte rozhodnout, když to neuděláte, přijde o miliardy, nebo o miliony, to je jedno. Tak víte co, tak mějte do druhého dne, mějte podklad tady ekonomickou analýzu, číselnou, takovou jim redaktujte, si cokoliv vymyslete, něco detailního, oni to nedají, tím pádem se to odsune. Tady jako se nic neuspěchá a to vaše rozhodnutí kvalifikované je fakt jako je podstatný a vy za ně odpovídáte
nějakou formou vlastně vlastním majetkem, tak je to citlivý. No a k té kontrole samotné, jako člen dozorčí rady máte právo vyžadovat informace, ale taky to byla debata veliká v jedné té nemenované společnosti, o které tady nechci mluvit nahlas, ale všichni znáte, budete v ní elektriku asi. A tam jakoby třeba už jenom to, že se to chtěl kontrolovat, tak to právo máte v té dozorčí radě kontrolovat, je to jako jde to. Ale vám to jako ta celá rada musí schválit, ty dozorčí. Jako je to, není to jako individuální akt, že bych chtěl teďka všechno chci. Jo. Když vám to všechno neschválí, tak to ani dělat nemůžete. Ale se to všechno neděje. Takže pokud byste byl v té dozorčí radě, tak máte právo vyžadovat informace veškeré, pokud vám to dozorčí rada schválí celkově, pak potom referovat na té dozorčí radě, potom referovat o tom. Takže to by mělo jít. Ale je to hodně náročné to kompetence vaše a čas hlavně. Jo. Takže jako zase kam na rovinu, pokud budete radní a budete si radit nějakých dozorčích orgánů, tak by to zvažovalo, jaký míry na to budete mít čas a náladu. A byste to dělali jako opravdu časově, byste to stíhali, aby to bylo jakoby kvalifikovaná práce, aby to nebylo jako jenom něco navíc, protože hodně politiků tradičních v minulé době to mělo jako placenou funkci další k tomu, jakoby příspěch, jakoby nějaký bonus další. Jako. Potom máte tam někoho, kdo mu fakt rozumí a nějakou formu pak prostě hromadu řídit. Takže tam kontrolovat můžete to formou, že veškeré dokumenty můžete chtít, ale musíte je prostudovat, pak ten závěr to sami udělat. Kam mě se stalo, že jsem musela třeba dokládat dokumenty v albánštině nebo tak jakoby, jo, nepřeložení a tak dále. Takže jako pak jenom i to se zvážit. Ta dozorčí rada může vám jakoby nějakou formou i dát peníze třeba, když jste člen té dozorčí rady nějaké kvalifikované posuzování, ale musíte schválit zase celá. Taky se nemusí stát. Takže jakmile tam máte, říkám, organizaci, kde máte minoritu, vůbec řešit, jestli má smysl takovou organizaci mít, jako politicky první, jo, jestli ji potřebujeme nebo ne. Může to být třeba, že někde jsou nějaký různý teplovody nebo něco takového teplárny, třeba něco takového, tam to třeba někdo vyvedl v minulosti, pak se na něj závislí. Jako, tak tam to smysl má jenom tam v tom jako fungovat a být. Ale zase na druhou stranu šťourat můžete, ale bude to fakt komplikovaný, náročný na čas, jako stát se může. Druhá věc je, že vy pak jako ten člen dozorčí rady máte nějaký závěr, super závěr, jako pak pecka. A pak se hlasuje o tom, co se s tím udělá, nebo jestli to je pravda nebo ne. Že? A když to většinou nemáte, tak se to může stát, řeknete, to je špatně, já se tohle, tak budem hlasovat, je to správně nebo špatně, je to správně, všichni zvednou ruku, ty ostatní a jste stejně tam, kde jste. Jako. Yes. Ale pak má smysl jako debatovat o fungování té společnosti jako celku a řešit to. Mm-hmm. Máte mlčenlivost, takže o tom veřejně se mluvit nemůžete. Takže to je další věc, jako, že politicky jakoby, opravdu tohle není žádný, co by vám něčem mohlo pomoct. Ani by nemělo samozřejmě. A jestli fakt jestli něco takový máte, ujděte si inventuru těch jakoby, akciovek, které máte ty podíly majetkový a řešte jakoby systémově dlouhodobě. To je jako z toho utíc, jako z toho minoritního podílu je těžký, trvá to dlouhý, to je velký projekt na dlouhou dobu a může to být i politicky nepříjemný pak jako obhajovat veřejnosti. To je jakákoliv privatizace v úvozovkách něčeho se zbavovat, je vždycky pak politicky někdo může použít vůči vám. Jako. Nebo nebo to skoupit. No, a to taky může být docela nepříjemný, že jako, protože vám to zrovna nikdo nedá většinou. Jako, když tam je ta trubka, ta teplárna z nějaký to. Takže to je ten dozorčí orgán a tam jako to je fakt specifický postup, to ani, ale takhle, postupovat můžete úplně stejně, jak jsme říkali. Když už tam teda jste, máte tam milion věcí, které jsou tak opět. Analýza rizik těch procesů, které tam jsou, ty dokumenty si vyžádat v klidu, i pohovor podle mě můžete chtít udělat své firmě, ale jako nebo z toho hotový můžete chtít udělat, nějaký závěr, dát to na tu dozorčí radu, tam to projednat s nima a pak se bude hlasovat a uvidíte. K tomu se asi bohužel víc nedá, než takhle to řídit, bohužel to jinak asi nefunguje, ale kam, jestli někdo má akce kulturu na vlastní 100%, já tomu nerozumím v dnešní době jako v tom městu. Náklady věc, co může být v minulosti. Tak. Teďka tady vyklidím možná se tak jako mluvit, já jdu chvilku, máme tady nějaký data, které nějaký data dolovat, a možná jaký budete vidět, nebo jestli to bude nějak společně, chce, že to je jedno. Jo. No to jsme se jenom snažil vlastně nějakým způsobem ve chvíli, kdy vy nebudete jako radní, budete tam jako zastupit, to jsou nějaké alternativní zdroje prostě těch informací, asi většinu z nich znáte, ale já jsem to dal tak nějak dohromady, abyste jako viděli, odkud všude se tady čerpat informace, jo, ono to potom bude pokračovat na další stránce, jo. Ještě podívám se tam v té první věci. No mohl bych to otvírat, pokud máte zájem, ale vlastně veřejný zakázek Zindex, to asi všichni znáte, Zindex je taková zajímavá aplikace, jak se podívat na hospodaření nebo respektive veřejné zakázky. Takhle, vlastník asi znáte veřejný zakázek, čo bych že asi znáte vlastník veřejný zakázek, znáte, půjdeme dál, nebudeme tady udělat, co už znáte. Zindex, viděli jste od Jirky Skuhrovce jako jeho aplikaci Zindex, znáte? Jo, tak. Jo, proklikáte si, má to docela pěkně sortovaný, má to docela pěkně jako strukturovaný, tam se jako, jako ty systémový výstupy z toho děláte, to je docela dobrý. Údobní deska úhledu, jasně, tak jsou to zprávy z vykonaných interních auditů, veřejné správní kontroly, to všechno byste tu měli mít přístup. Jo, tady možná můžu pomoct, jak jedna z věcí, to je dobrý.
JusticeCZ, dneska už je požadavek podle zákona o zakázkách, zákona, který se týká dotací rozpočtových pravidel, mít rozkrývaný koneční vlastníky poskytovatelů teda dodávek a služeb a příjemců dotací. Já nevím, jestli už někdo zase na úřadě fungujete, měla být už nějaká aplikace funkční, ale není, registr konečných vlastníků, která by měla být úředníkům přístupná veřejně, jenom úředníkům, ne veřejně. Do budoucna to vypadá, že do důvodu bude i ta databáze veřejná. Kdo bude žádat o dotaci nebo o zakázku, musí se rozkryt do konečního vlastníka. Jo, to je taky možná přednáška na dlouhý hodiny, já se taky tím docela zabývám, jestli jsme dělali hodně už na to analýz. Když to zjednoduším, když tam máte vlastníka, který se nedoskryl, tak by tu dotaci dostat neměl a zakázku měl by být vyloučený. Cože? Je to i v požadavcích, zapsaný skutečným. Tak, ale otázka, jaký by tam jako radní uvidíte, když to, nebo zastupitel opoziční, tak asi neuvidíte. Nicméně, jestli by něco mělo být. Obecně, když to je akciovka, která jako na Kypru, tak jako asi by to dostat neměla. Mm-hmm. Tak jako tam nevím, jak to dokážou. Pokud dostane nějakou dotaci firma, která je z Kypru a dostane to a mě řeknou, že dostane vlastníka, tak by to strašně zajímalo, to by to hrozně vidět. Jako. Takže jenom jako na to se jako připravit do budoucna, když budete v té radě a mít to jako by, tak se na to jenom podívat, aby to fakt fungovalo. Minimálně u těch dotací pak může být s tím zpětně problém. A já to zmínil proto, že nevěřím tomu, že to někdo skrývá skutečně v tom rejstříku dneska, já tomu nevěřím. Co mám informace od těch úředníků z ministerstva, co mají na starosti maximálně do té první úrovně a ono opravdu vlastníka z Kypru nedoskryjete, pokud nemáte tu reálnou akci a ona mi nedá do ruky, jako tomu nejde věřit. A pokud to ještě listinná akcie, to může být z hodiny na hodinu odměněný. Jo. To je možná téma, který bude ještě i pro nás prošli na delší dobu. Na druhou stranu, pokud máte dotaci nebo zakázku a máte firmu, která v Justici.cz je z Kypru, tak už to bych takové radní hnedka řešil a viděl o tom, jak řešil to. Minimálně v té vaší gesci. Tak já to jenom upozorňujeme, že to se jednou dohledat na tým, co se dá. Kypr, já nevím, co tam může být, Panenské ostrovy, Belgie, Holandsko, Lucembursko a tak dále, tak to jako většinou jako dohledat většinou nejde zkrátka. Jsou teda firmy, které dneška ještě mají listinné akcie na majitele, když jako už to nově možný, ten instrument není použil, to možný není, ale jsou firmy, které to mají pořád, nezměnili to, oni pouze potom nemají možnost přístupu na valnou hromadu a čerpání potom dividendy, ale furt ještě takové firmy ještě můžou existovat. Tak jenom opět, kdyby náhle v listíku byla firma, která má listinné akcie na jméno, tak vůbec jako hnedka konec top a jako na to myslet. A to myslím ani nejde, že oni už nemůžou jako vstupovat do veřejných zakázek, myslím, že firmy No, já říkám, pár, kdyby taková firma, jo, ale tam na tom hodně stoupila, jako to, že nikdo tak udělal, jako, tak je otázka, proč se to stalo vůbec, jako, jo, neměla by určitě, no. Tak, registr smluv a hlídač státu, to asi znáte, hlídač státu asi Michal Blahu asi taky znáte, ne, tam to má docela pěkně podchycený. My tady ještě máme aplikaci dotační parazit, kterou děláme my. To tam budou dál. Jo, jo. Mm-hmm. To je taková dotace, která tahá data o příjemcích dotací. Já nevím, my teďka jsme malinko, jak byly ty volby, jsme na to neměli čas, teďka na rovinu. Teďka budeme jako zpátky konsolidovat, to já ještě ani neví, tomu dneska říkám, má za úkol skvělý to udělat, ale máme tam nějaký pár velkých holdingů zkonsolidovaných, že budíte jako nějaký velký firmy, jako nevím, Křetínský a Babiš a tak, jako takto. Ale jinak tam jsou příjemci, že tam kliknete podle příjemci, tam můžete najít někoho, kdo vlastně už byl dotace i jinde, tak je pro vás možná zajímavá informace, že vidíte jako ten příjemce, kde všude zaháčkovaný, jaký dotace bere. Jsou tam dotace, které jsou od státu, teďka tam nově teda je i magistrát velký, to je Ondra Profant, tam pomohl zrovna se dám magistrátu, ten tam už je taky. Máme tam i zemědělské dotace, ale ne všechny úplně. To je tam jakoby další zdroj informací, jenom třeba vidíte, hele, dotační chce dotaci a kliknete, vidíte i čeho, aha, on je ale fakt dobrý, on bude úplně všude. Jako. Je to nějaká informace, jenom boční, jako funguje, tak něčemu může být docela dobrá. A jinak naše databáze taháme z několika jiných zdrojů, protože je to šíleně, k tomu je Maglajs, z Cedru, já nevím, z čeho ještě dalšího. To na nějakém jednom místě. Jinak s Michalem Blahou spolupracujeme, chceme to ještě víc integrovat, takže do budoucna to i při ten hlídač státu to bude na jednom nějak propojit, všechno na jednom propojit, že na tom spolupracujeme dál. No a teďka ještě k těm dalším zdrojům. Už tady víc nemáme, ještě vás něco napadá, jako kdyby se tahli, já teďka sám, to bylo nějaký brainstorm, co nás napadlo v té první rovině. Já myslím, že to podstatně stejně na tom úřadě by mělo být v konečné fázi přes 106. Jako. Na druhou stranu, jakoby, bude územní plán se měnit jako, nebo nějaká firma tam, jako, tak tam si třeba hodně podělal tým sice, jako, co kdo za tím stojí, tak to je třeba zajímavé jako vidět. Jako, tak podle jste jako, typy postupu to fajn jako, vidět jako, a používat to je určitě, jako, si myslím. Jo. V tom případě vám asi registr konečných vlastníků asi nedovolí použít, jako, a na druhou stranu bude tam Kypr, tak už se budete vidět, jako, že tam to jde, je to divný. No. Není špatný si dát nějaký koleční smlouvy, já jsem všem možná pozdě, že nebudete obchodovat s firmama, které jsou nemají nejasnýho vlastníka, jakýkoliv úrovni, protože tím s tím zákonem pokrývá zakázky, dotace a nepokrývá to ostatní. Jo, zase jsme piráti, my jsme to z toho mohli jako vyklírovat, takže třeba pro ty jiné typy obchodů, které jsou nájemní smlouvy, co mě napadá, a ty územní plánění věci, tak jakoby je to fajn jakoby rovno taky stopnout, aby to bylo pak pro vás jako jednodušší pak používat nějakou formu. A tady pak jenom k struktuře té příručky.
My jsme... Je pak tady konkrétní příklady? Jsou dotací. A já jsem tady jenom vytáhnul, nebo já to vytáhnul, jako by pak u té každé oblasti, já jsem tam napsal nějakých pár příkladů těch konkrétních cílů, jak je definovat, jako si, jo. Abyste jenom věděli, jak to v reálu vypadá. My jsme jenom tady říkali, nějak si něco nadefinujeme, ale tak se to může konkrétní cíl, jestli stojí co dostačená pravidla pro poskytování dotací z rozpočtu města, jsem už dneska povídaný. Fakt to tak bývá, že ty pravidla nemusí být jasný pro ty granty, které má to město nějak nastavený, protože jaká grantová komise, ale nemá žádný pravidla. Tak fakt jsem to v reálu viděl. Já nevím, jak to máte u vás nastavený. Máte nějakou grantovou komisi, třeba vy už tam fungujete, máte jako, má nějaký statut, jako má nějaký pravidla, jasně, jak to dělají, budují a tak dále. Jo, všude to normální není. Zkrátka fakt jakoby nefunguje to všude stoprocentně, tak jenom ty pravidla vidíte, chtít jakoby už to samou sobě test, který si jednoduše uděláte, je hotový hned u těch dotací. Tak jenom v těch příležitě, tak máte ty oblasti každý pár jakoby bodů, který mě napadly, který by tam mohly být, který by vás tam něco mohli navíc, jako kdybyste sami nevěděli, tak se na to můžete podívat a víte, jako jak k tomu přistoupit. Jo. A říkám, uděláme nějaký dvě nebo tři ještě meetingy, uděláme k tím věcem, který se vytáhneme a tam půjdeme společně, dvě hodinky tomu dáme minimálně, nějaký odborníka jsem ještě vytáhnu, který nám to ještě rozklíčoval líp. A já teda začínám být už docela vyčerpaný, máte nějaký dotazy, který můžeme povědět, jako co vás zajímá úplně bokem? No, taky jste hotový, ona byla pouze, nebyla, že? Je to hodně. Je, no. A tak doufám, že aspoň se vám to přineslo. Mě by hrozně zajímalo, když se tak týma práci pustíme, jakým způsobem nějak jako se to nechat odměnit, když to člověk dělá z neuvolněné pozice? Jo, no, tak to je výzva. Ale já jsem říkal, proto tady dneska jsme, že bychom zkusili, jakoby, jak jsem nabízel. Vytáhneme nějaký dvě, tři témata, uděláme se tady společně. Vlastně to budete mít hotový tady z místa, co vám můžu dát já, že nemusíte platit reálně nikoho, jenom to dostáváte váš čas tady. Jo. A druhá věc je samozřejmě potom, jako, když budete někoho zvenku koho platit, takové, tak nějakou standardní rytu za hodinu, kterou normálně člověk má, kterou se opracuje, mě nic jiného nenapadá normálně. Můžete použít dohodáře, pokud jste radní, tak je to relativně asi jednodušší. Tam bych to asi takovou formou dělal, aby to nebyly nějaké částky, které budou drahé. A nějaká hodina vás zbyt, to je otázka, jak se to čeká oceníte. No. Dneska 150 Kč na hodinu, jako už nějakých kolik, když člověk má nějakou, bude to těžký. No ale jako, co k tomu říct, jako, jo, asi všichni budete dělat vlastníma silama nějaký studenty, bych zapojil, určitě třeba to bylo super. Jasně, ale těma vlastníma silama, když jako já to budu dělat z pozice neuvolněného člověka, tak takhle jsem to myslela. Jo, takhle. Jako v rámci té struktury toho úřadu prostě jako by se nechat odměnit takovouhle činnost. Jakože. Jako navíc ještě, ty máš přesně, platinou, mimo komisi, máš, mimo výbor. Jako já pocit, že neuvolněný radní má 2000 Kč. No, jak to je super, ne? To je skvělý, že to je jako... To je pak koruna na hodinu, ne? No a ten úplně nejvyšší limit, který se jde v Jablonci říct, je 8,5, tak to třeba nějak změníme, jo? Prostě to nějak zase, který teďka je, a my to změníme za 8,5. Za 8,5 tisíce měsíčně neudělám tohle penzum práce. Tak vlastně jak na to jít? Ty jo, já tady jsem dneska zdarma tady úplně, ale jako, jakože jako, jo, já to beru pro bono, jo, tak jako, samozřejmě, když jste uvolněný, máte jakoby, asi jiné možnosti a to. Já říkám, tak si dejte hodinovou hodinu, kterou se vy sami ohodnocujete, jakože to je vaše práce a ty hodiny se mají vykažte jako férově, tak abych to dělal férově. A to jakoby dá se zaměstnat na úřadě? To já bych toho prostě nedělal, jak to bylo, nebo jak to je na magistrátu, ne, jak to bylo. Jasně. Já jsem se toho vzdál, protože mám nějaký svoje ještě příběhy, Facebooku a podobně, tak by bylo, ale kluci to běžně používali, čili ta možnost legislativně existuje, jo, vykazovat hodiny, které člověk vlastně dělá v rámci práce pro městskou část nebo magistrát. V rámci zastupitelstva, jako zastupitel, když budu... No, ale musí to mít výkaz. Ale existuje nějaký limit. Ten limit je daný ve směrnici odměňování, který si schvalujete většinou na první zasedání zastupitelstva. To je různý vlastně i na vědečním listu jsme se zaškrtávali, zda chceme vlastně refundovat mzdu. Tam to funguje dokonce i tak, že zaměstnavatel mě uvolní na práci zastupitele a následně vystaví fakturu potom městu a město ji proplácí vlastně tomu zaměstnavatele. Takhle to funguje teda v práci, je to tady nějakou směrnicí, v zákoně to nemá oporu, ale může se to upravit na vnitřním předpisem toho zastupitelstva. Je to u státní správy, já třeba jsem tady dělala na státním, takže ta refundace té státní správy je taky daná. Pro OSVČ se tam třeba nastavilo, my máme nastavený limit 250 Kč. No, jo. Tady to se když to bude jako velký bytý babu, taky bude, je to hrozně, ona tady je veřejná funkce, jakoby, a chápu, že jako má svoji práci, já to chápu, no, ale... Je tam ještě nějaká limitace, myslím, dokonce i na rok nebo dokonce.
Je, no, na rok, no. Měsíční rok. To fakt asi na to nevyděláte. No, no. Ale my vám budeme pomáhat, co to poříkám, o toho tady jsme, jakoby, a když se vám to tak sakladicky potkáme za nějakou dobu a budeme se koordinovat, jakoby tím to zjednoduším, co půjde, jakoby, ale... No, my budeme rozkoukaný, já jsem ještě neměla ani ustavující zástupku, takže já se tím zaměřil. No, ono pak tam půl roku dál nás padne cihla na hlavu a budete spíš jako si myslit. No právě, takhle